Byla sranda, že... No, to je jedno. Ale jenom jedna jediná věc. Buď jsem to přeslech, anebo mi na samotný závěrečných scénách strašně moc chybělo... Nehrálo to tam, ne? Hele, no, já už jsem v tu chvíli, když jsem to dohrával, měl myšlenky trošku někde jinde, viď? V průběhu hraní jsem si říkal, že jsem to říkal určitě i nahlas, že by měl být a mohl by být a bylo by to dobrý, takže na konci už jsem měl myšlenky tak jinde, že mě to překvapilo, to ano, mile mě to překvapilo. Ale pak říkám, sakra, ale kde hudba? Tak promrhaný potenciál, prostě s Vaderem vždycky přijde tahle hudba. Jako jo, jakmile začneš slyšet ten dechací přístroj, tak super, ale prostě říkám, ta hudba, proč? Jaký tam můžeš nedat? Ale jako, aspoň že tak, no. Aspoň že tak, byla to taková malá útěcha. Dej hele pak vědět, jestli Survivor bude stejný jako jednička, co se týče hraní a tak dále. Protože pokud jo, tak... Nebo jak se to jmenuje? Já budu občas odbíhat ke sporáku, no ne moc krát, jednou, dvakrát odběhnu. A mezi tím tady teda začneme hrát. Takže... Slyším psa? Jasný. Díky. Ale to já už jsem říkal včera, že vrahem je zahradník, takže mám náskok. Dobrá tedy. Takže my jsme včera začali. Ukradli nám noviny. Pokusili se nás otrávit. Nebo nepokusili. My jsme vyšetřovali tohohle blbouna. Nakonec se ukázalo, že se nás nepokusil otrávit, že jenom upaluje tamhle za květinářkou. Vzpomenem si. Jo. Noviny zničil knihkupec Barnes. Protože je zamilovaný do paní Flemingové. No. Jo, protože my jsme tam u těch novin našli osten z nějakého kaktusu jedovatýho. Ale nakonec jsme zjistili, že ten kaktus jí tam dal nějak on, protože se jí dvoří a je jinak úplně blbej. Takhle se to prostě tenkrát asi dělalo. Počkáš, až ona odejde od stánku a pak jí tam anonymně dáš kaktus jedovatý. Dobře. A teď jsem zapomněl kam jdu, protože tohle byl včera fakt jako úplný úvod. Teď nemám žádný otázky. Tak pojďte, milý Watsone. Jdem pryč. Well, that was an utter waste of time. Přesně. An assassination did seem rather unlikely. There was supposed to be another burglary. I was certain of it. Something you wish to say, Doctor? Takže jediný, co víme, že knihovník se nás pokusit zabít nepokusil. Asi. I see things that are not there. Yes. It is London. There will always be burglaries. Doesn't have to mean anything. So it seems. Forgive me. Without something to occupy my mind, I turn into an entirely different animal. Which brings us back to my news from earlier. I think I have a case for you. Případ. Máme případ. Truly? Indeed. Though perhaps not as thrilling as your stories from Cordona. A patient of mine, Captain Stenwick, told me that his servant... Zmizel sluha. I said I knew just the man to help. What do you say? Oh, Watson. Yes, I know it's not the most tantalizing mystery, nor the story to launch my writing career. But... It's brilliant. Let's go. Oh, good. Well, his house is nearby. Come. No, nechceš jít první? Já nevím, kde je dům pana Stevika, nebo jak se jmenuje. Dům.
Pana Stevika, Barnesovo knihkupectví, Baker Street, Stenwick. OK. Tak jo, tak za ním, hurá. Not much further now. Je to tudy, milý vocne? Vyšetřujeme zmizení milého vocna. Jak jako jestli takhle zmizel ten sluha, tak jsem v hajzlu. Is this lousy attitude of yours because of my altercation with Inspector Lockhart? Did he put you up to this? Sir, the inspector has nothing to do with it. I'm telling you the same thing I tell anyone seeking a missing person. Good day, gentlemen. Forgive the intrusion. Captain Stenwick, this is my colleague Sherlock Holmes, the consulting detective I told you about. At last, a professional. This useless officer refuses to do anything about Kimmy here, my missing servant. What was your name again? I shall be certain to inform your superiors. Sergeant Vypadá jak Wolverine. It's my superiors who made this decision, sir. Why has the police department decided not to help? We investigate murders, thefts, fraud, arson, real crimes. A servant walking away from his master. is not to dává justified. smysl, co? That said, if we find Kimahia breaking the law, we'll be sure to notify Captain Stenwick. Have there been other disappearances lately? Of course, here and there. But when life is tough and opportunity comes knocking, you can't blame those who answer. Now, I must be off. Best of luck in your search. You heard that, didn't you? The way that man spoke to me. Co vy, jak I se shall máte? need your written testimony, then we can lodge a complaint. Captain, perhaps Mr. Holmes' time is better spent learning about your servant, so that he may begin his investigation. Ah, yes. Quite right. Fire away. When did you last see your servant? Kimmy here normally brings me the morning papers, but Zase ty yesterday I noviny. had to get them myself. He must have escaped the night before yesterday. Tell me about Kimahia. He's foreign, a Maori, all the way from New Zealand. Maor. Biggest man you've ever seen, and as strong as two. Dark hair and fearsome tattoos. He doesn't speak a whit of English, never bothered to learn. But I made do with pointing. I invested a lot of money in him, so he must be found. May I see your servant's bedroom? His shack is in the garden. You can't miss it. Did you search the room? Of Chatrč na course, zahradě. but only to check he wasn't lying dead inside. Everything seemed normal at a glance. Proč by od vás chtěl utéct? Už od vás někdy utekl? Is there... Co tam dělá ten Watson vzadu za karaoke? I should think not. He had all he could have wanted. Gainful employment, new clothes, and all the cabbage he could eat. Party hard? Did Kimahia make off with anything of value? Heavens, no. I would have mentioned it to Sergeant Ruffles. Still, he must have fled with some money on his person. No, no. I kept his wages in my safe. For security. I take Tak it to má this is být. the first time Kimahia has vanished? Undoubtedly. The man seemed terrified of the city. I think it was all the noise. He never left this estate. Should he cause any damage, I will bear the responsibility, for it was I who rescued him from savagery and brought him here to England in the first place. All right, Captain. I think I have enough to get started. We shall first take a look around the mansion. Go ahead. I'll be here, mentally drafting my complaint. Vocne? Já se jdu podívat na vodu, asi jistě již vaří. Hned jsem tu.
Tak, kolik máme hodin, takže to vypadá, abych tak jednu lehoulince po jedný si vzpomněl. Tak co, neřídíme si budíka, nebo budeme věřit, že si vzpomeneme? Aha. Tak, milí vocné. Hurák, chatrči, kde bejval ten Maur? Říkal, že to nemůžeme minout, ale už jdu špatně. Já jsem nikdy žádný Sherlocky Holmesa pořádně nehrál. Jednou, ale nedohrál jsem ho. Někde bych si klidně dal sérii Sherlocků od snů. Jsem včera právě tak dlouho přemýšlel, co bych si zahrál. Až jsem se nakonec rozhodl k tomuhle. Protože to vypadalo, že by to mohlo být jako pěkně příběhový, s dobrou atmosférou a tak. I když musím říct, že aspoň včera ta první rekonstrukce toho nebyla až tak náročná, těžká, zajímavá. Čau Zdendo! No, tady je narvám dneska, vítejte. Provádím migraci disků na nový počítač, bohužel to dělá hrozný bordel ve hrách, ajajaj. Jak se vede, guys. Tak, co tady? Tady budeme hledat stopy. Takže hledáme, až to zažlutí. Žvíkací tabák. Zbytky žvíkacího tabáku. Byla odemknuta, bla bla bla, dobře, tak to mi nic neříká. Tohle je stopa, kterou nemůžu nějak namatat, tady. Šlépy, velikost cirka 46 s ošoupanou podrážkou. Bez pochyby dělnická obuv. To je 100%, to koukneš a vidíš, ha? Dělník. Tady šel. Nemůžu? Nemůžu jinam. Dělnický štěstí černou barvu má. Nemůžu najít třetí stopu. A shoe print, roughly size 11, with a worn out sole. These are a workman's boots. Mech. Teda jako? Nevím. Neblokoval mě tady třeba ten Watson, nebo tak něco? Jako úplně to nevypadá. Nedaří se mi najít třetí stopu. Ukazuje mi to, že to po mně chce 3. A já vůbec jako nemůžu se nikam jinam hnat. Zajímavý, jakože. Ani otočit se pořádně nemůžu. Ale nevím, jestli je to schválně, nebo jestli je nějaká chybka. No pojďte, Watsone. Je možný, že až později třeba? Jako fakt nevidím, no. 2 ze 3, anebo třeba, ale tyjo, to je divný, no, to je divný. Nevím. Zajímavý.
Jdem do té chatrčeraše. Soustředění si povšimneš i těch nejmenších detailů. Jakmile se na obrazovce objeví zvlněný zelený kruh, stiskni Q a následně předmět podrobně prozkoumej. Nezapomeň, že některé stopy jsou viditelné pouze, pokud máš na obrazovce připnutý patřičný důkaz. Takže my si musíme, aha, OK, takže my si případně musíme důkaz. OK, to je to kvéčko. Otisk kolene. Někdo se tady ukrýval? A soudě podle množství tabáku hodně dlouho. Máš-li k dispozici dostatek stop, může Sherlock provést rekonstrukci událostí. Nejdříve stisknutím Q aktivuj mód soustředění. V herním světě se objeví zářivé body, které představují dílčí události. Interakcí s těmito body zrekonstruuj scénu. OK. Uhnivocné. Shit. Takže. Ukrývá se tady Maur. Ale já nemám... Já mám podle mě jenom jednu, ne? Jakože já budu potřebovat zrekonstruovat, až jich budu mít víc, bych řekl. Že jo? Aspoň to tak vypadá. Nebo se tím myslí... Ne, to asi... No, uvidíme, zatím půjdeme dál. Pojďte, milý Watson. Zvuky holka nemám přidat? Klíč bude zahnutý doprava. Neobvyklá klíčová dírka. Tak, jsme tady u Maura doma. Co to tady je? Žere zrní? Nebo to je jeho záchod? Dík. Někdo do něj zabořil obličej. Myslíte, že schválně? Nebo někdo násilně? Já bych si typl, že prostě Maur přišel a začal žrát zrní ksichtem. A zase nemám. Zase nemám stopu. Ale jako fakt chill, hele, nikam nechvátáme, hezky si s tím můžeme pohrát. Neproudí žádný vzduch. Okay. Co je to? To bude nějaká jeho nosní flet na Nguru. Oblečení z pytloviny. Jo, ten vypadal, že ho drží hodně zkrátka toho Maura. Tak, co pak to tady máme? Cár jutové čeho, co? These were sturdy boxes. It would have required a serious blow to break them. Tak to jsme asi zjistili druhou věc. Že se tady došlo k rvačce, to vypadá, hele. Aspoň teda mým profesionálním očkem to tak vypadá. Co nevidím, je druhý důkaz zde. Vidíte někdo? Pozor, pozor. Co to je, šroubová? Dalekohled námořní, ovšem. Někdo nám ukradl Maura?
Tak. Co myslíte, půjde teď rekonstrukce? Hele, už máme... Teď bychom to asi nějak seřadili. Hele, souběžné stopy kola. Could have left these tracks. They seem fresh. Uvidíme, co se nám podaří. Takže tady se schovává Maur. Asi. A shoe print, roughly size 11, with a worn-out sole. These are a workman's boots. OK, Maur dostává do držky, rvačku jsme tušili. Ne, že bych to úplně zatím chápal. Heavy chemical odor. Lend me your nose, Doctor. Doktor? Ah, I'll never forget that smell after my time in Afghanistan. Opioids? It's an opioid, Mr. Holmes, a narcotic. Mutton chops. The remains of a meal. The ashes are long since cold. Popel už vychladl? Co o tom soudíme? Já si možná musím připnout něco, jak jsme se o tom bavili. Mě to tamhle nahoře nějak svítí. Kam se poděl Kimia? Připnout důkaz. Kam se poděl Kimia? Ty vole. Musíme tomu přijít na klub pořádně, tomu ovládání. Takže... šaty z pytloviny, zbytky tabáku. Ježiši Kriste. Já bych si dal. Nevím. Tak teď nevím, jestli mám připnuto nebo nemám kam jdete voc, ne? Podle mě to nahoře chce po mně ten připínáček tam, abych si připnul. Jo, počkej, důkaz. Já jsem tady dal připnout něco jiného, totiž já jsem tady dal odepnout. Wait. Jak mám kurva vědět, jaký mám připnout? Kolejové stopy na zahradě. Kimiova chatrč, to bych zkusil připnout. Zkusme. Co je rozvinout? Jak to můžu rozvinout tam? Kimia bydlí v chatrči, především v předsíně chatrče se válí několik rozbitých beden a cár pytloviny. V ohništi leží ohořelá kulička. Jedná se o narkotika a na pytli se zrním je znatelný otisk lidského obličeje. No, rvačka no. Ale co s tím dál? Vocné do prdele. Takže teď co? Děláme rekonstrukci tohodle? Já tomu zatím příliš nerozumím, musím si hlídat za pár minut ty těstoviny. Stenwick makes his servant live in a tool shed. You think you know someone. Ale vocne kurva, začínáš mě srát. To je jedna.
druhá. No air coming through it. Zajímavý. Tak víc možností, no. Můžu mít taky třeba připnutý špatný důkaz. Zkusíme se podívat znova na tu zahradu. Na zahradě jsou ty kolejové stopy. Do you think Kimmy here had an accomplice in his escape? Nebo teď volím pořadí? Stejně podle toho, co tam svítí nahoře, mi ještě pár chybí, ne? Ten Watson mě asi bude brzo srát. Ach jo. Ne, fakt. Se nedá hrát jednou normální hra. Kde prostě v roce 2023 už ty postavičky nedělají takovýhle... Můžu mu dát příkaz prostě stůj, Watsone. Vypadni, Watsone. Asi jo, no, asi jo. Clothes made of Hessian. Is Stenwick really so miserly? Dobře, takže takhle. Tady vidíme stopy kola. Takže půjdeme sem, protože to jsou stopy nejspíš od tohohle. Takže tady bych hledal. A ještě chviličku a jdu na chvilku pro ty těstoviny, hned to budu zpátky. A taky tohle bych chtěl víc prozkoumat. Klíč bude zahnutý doprava. Hele, sekerka. Můžeme si udělat polívku. Baraba.
Tak, já jsem tady s jídlem. Vážně, hele, dneska je to extra chill stream, jo. Jsem úplně mrtvej, takže nečekejte žádný rychlý progres, spěch, jenom chill. Takže, kdyby někdo měl něco, můžeme si povídat. Teď u toho budu pomalu zobat. To u vás nového a tak. Budeme teda hledat stopy. Neschovával jsem třeba klíč nebo tak něco? No air coming through it. Okno. Is this a tanifa, a Maori water spirit, or something else? Morský duch vody, Watson ví všechno teda. Either way, it's giving me Sherlock. chills. Bůh vody. Pomáhá nám to nějak? Snad, že Maoři si cení vodu. A hele. Šátek. The rag reeks of smoke. Someone plugged the chimney. Někdo ucpal kouřovod. A teď to začíná být zajímavý. To bych taky přidal. Nevím, jestli bych to neměl mít třeba teď připnutý s tím kouřovodem. Tady přesně nevím ještě, jak to funguje, no. Jdeme se podívat na ty kolejové stopy. Asi. Aha. Plesnivá, rozpadá se, dlouho nepoužívaná. Dobře. U zdi stojí stará kára, kterou ale už léta nikdo nepoužívá, OK. Tak jak? To mi nepřijde, že jsem teda zjistil tak důležitou věc, ale dobře, ne? Ale v podstatě už jsem jí asi... Hele. Hromádka polen. Někdo je upustil?
taky souběžné stopy. Someone moved a cart to this spot and then took it elsewhere. Can't see it anywhere in the garden. Koleje se nacházejí poblíž chatrče. Pod příspěškem stávala kára. OK, takže máme jakoby čtvrtý. A teď bychom mohli připnout tenhle a začít pátrat po tom zámku a klíči. Asi. Vidím to na ten klíč, že musíme vyřešit, no. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. Hele. Jsme si tolik nepomohli teď, co? This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. This disappearance is intriguing, though. I cannot make head nor tail of it. No.
Jako na připnutí tady teď nic nemám. Kam se poděl Kimia? Jak důkazů tady je? Teď bych asi nemusel mít nic připnutýho, to by tam snad svítilo. Jako ten klíč jsem objevil, ale nic extra jsem s ním neudělal. Si myslím, já nevím. Nebo spíš místo po klíči, protože tady byl asi jiný klíč, já nevím, tohle. This disappearance is intriguing, no? I cannot make head not tail of it. This disappearance is intriguing. Nevím, jestli třeba ještě nedávám fakt to pořadí, ale... Ne, asi ne. Zatím teda aspoň. This disappearance is intriguing, no? I cannot make head nor tail of it. Tady máme kola. Já nevím, jako jestli třeba tady nemusím mít připojený nějaký důkaz, ale když tam nesvítilo nic, tak se skoro myslím jako, že ne, no. Jo, řešil jsem tady naposledy ten klíč. This lock is quite unusual. It appears that the key... Možná jestli nemám si odpovědět na nějakou otázku už teď v paměťovém paláci. Ale já jako nevím popravdě. Jestli tohle znamená, že mám dát 2 modrý a 1 tu. Kolejové stopy třeba. Šlépěje. Katrč. Katrč. Šaty. No, nevím, no. Se mi nezdá. Jako, podíváme se ještě, ale našel jsem. Stopy. Ty jako nevím, no. Možná jestli mi ještě nechybí něco, ale... Zámek. Co ten zámek?
Tam je napsáno pomoc, ale... Otázky se objevují v paměťovém paláci, moment. Aby se příběh posunul do další kapitoly, je potřeba odpovědět na všechny otázky. Pokud v paměťovém paláci nemá otázka, nebo pokud máš k dispozici dostatek důkazů k zodpovězení, budeš na to upozorněn touto ikonkou. Teď nevím, jestli tam ta ikonka je nebo ne, to by nám teda pomohlo. Asi ne, si myslím. To spíš si myslím, že nemáme dost. Zkouším otevřít vyšetřovat, jasně. Je-li důkaz doplněn u to... OK, tak to už jsme měli, to jsme teda vyřešili. A aktivovat moc soustředění. Po zaměření bodu zájmu chvíli vyčkej, než si Sherlock povšimne důležitých maličkostí nebo než vydedukuje. You should be bent to the right. Pokud je důkaz označen touto ikonkou, znamená to, že si o něm lze s někým promluvit. No možná, že jsem zbytečně... Možná bych měl jenom prostě jít a promluvit si znova s tím týpkem. Co? Jste Viku? Aha, předložit důkazy, no já jich moc nemám teda, ale dobrá. The door to your garden has an interesting lock. Yes, I have uncommon locks on every door of my mansion. It makes them harder to pick. Kimmy here and I both had a set of keys. I'll need to borrow them. No, you'll need to do what I tell you to do. Examine the garden. Hajzl. Where on earth are you going with this? I thought you were meant to be intelligent. I thought you were meant to be intelligent. I thought you were meant to be intelligent. Is this spyglass familiar? I don't recognize it. Could it be Kimahir's, perhaps? I doubt it. I never saw him with it, nor could I suggest how he might have come by it.
I came across a pile of Hessian clothes in the shack. Are they Kimahir's? Yes. I had to give him something to clothe himself. He seemed unfazed by his bare skin, but I found it distracting. Do you happen to know Kimahir's shoe size? I wouldn't have the foggiest, but I'm sure it was enormous. Not that it matters. He spent his life barefoot. Despite my best efforts, he simply did not take to shoes. Chodil bos, to znamená, tam ta stopa by neměla být jeho, protože říkal, že to je nějaká obyčejná dělnická obuv. Has Kimahir ever indulged in tobacco? No, the man doesn't even drink. Are you certain? I found chewing tobacco in the garden. I controlled Kimahir's expenses since he struggled with the currency. I would have known if he used tobacco. Dobře, máme aktualizovaný důkazy. Co s nima teď uděláme? Takže ten klíč se tady vysel, něco nového? Co tam máme dál? Jsme našli dalekohled, ale už nevím, kde byl. Tak, co teď? Ne, že by mi to zas až... Hele. Nám se aktualizovaly ty... Teď už můžeme dělat rekonstrukci, to vypadá. No. Pěkný model té postavy, no. Tak prostě někdo tady s Kimijou vytíral podlahu, dobře. Počkej, já teď nevím, jestli je to myšleno tak, jak... Jestli já to sestavuju, nebo... Nechápu. Jo, počkej.
Tady to veze... WTF? Já to nechápu. Jo, tady veze týpek, jo, už chápu ten model, že to je neznámá postava, no. Mohlo by to vypadat asi trochu líp, ale dobrá. Tady veze týpka. Tady veze týpek. Jo. Ale to spíš bylo tak. Že veze týpka. Tady bychom, řekněme, mohli. Jo, takže Kimia se tady modlil u popela. Přišel cápek. Vytáhnul ho. A ještě předtím se tam ten cápek schová. No jo, ale v tom případě tenhle ten odemykal. Pokud Kimiu odváží, tak odemykal tenhle ten a ne Kimia, že jo. To znamená, že tohle taky není Kimia, ale ten útočník. Ano. Který tady žvejkal tabák. Čekal na Kimiu. Pak běžel sem. Když Kimia byl tady, tak ho vytáhnul ven. Tady ho takhle táhnul. Naložil ho, odemknul a jel. Tak schválně, let's go. Shit! Tady byl ještě jednou teda. Tohle je první. Možná tohle je špatně. Jasně, tady je ten dalekohled. Týpek si žvejká a čumí. Teď. Zase nic. Týpek si žvejká a čumí. OK. Tohle by mohlo být. Ne, počkej, v tom případě to nedává smysl, že jo, protože... Pozor! Dobrý nápad. Počkej, ale to nechápu. Protože tohle by v tom případě mělo být dřív než tamto, ne? Týpek ucpává kouřovat, alright. V tom případě, ano. Ne, takhle to nevidím. Jasně. Týpek ucpává kouřovat. Vocne, vypadni, nebo to odinstaluju. Načež ho omámil a může ho táhnout ven. A je to hotový. Nazdar. Hurá! Surveilling from afar, the intruder waited for a window of opportunity. When Kimmy here went to sleep, the man crept up to the shack and slipped narcotics down the chimney pipe, then blocked it with a cloth. Kimmy here inhaled the sedative and fell into a deep sleep. The intruder tried to move him, but the man was heavier than expected. The intruder fell on the sack and dropped his spyglass. In order to transport the servant, he had to use the cart. The final challenge was opening the garden door. Luckily for our intruder, Kimmy here had the key in his shack. Remarkable. It makes total sense.
Jdeme mu říct, že si musí koupit novýho sluhu. You'd best have found something by now, gentlemen. S prázdnou ne. I found the residue of narcotics in Kimahir's brazier. There are several explanations, perhaps your servant's recreational interest, or an attempt at poisoning. Cut to the chase, Mr. Holmes. I fear that someone may have spied upon Kimahir, likely the owner of the spyglass I found earlier. It appears they were watching for some time, as there was an impressive amount of chewing tobacco on the ground. And your point? You said that you checked the shack earlier. Did you notice the cart tracks near it? Now, one ought to expect a servant to make regular use of such a thing. Indeed, I would have overlooked the detail were it not for the cart's absence. If, as you say, Kimahir never leaves your estate, then where did it go? I expect answers from you, Mr. Holmes, Sidak. not questions. I won't keep you in suspense any longer, Captain. Kimahir was abducted by the owner of the spyglass. When your servant fell asleep, he slipped a narcotic into Kimahir's brazier to make him sleep even more soundly. In order to carry a man as large as Kimahir, the intruder stole the cart and rolled him right out of your garden. Now, hold on. All this simply to tell me what I already know. Why haven't you found him yet? I only arrived a moment ago. It is, frankly, incredible that I have already deduced so much. Every second you dawdle here, waiting for me to stroke your ego, is another second Jako má wasted. pravdu. I'm not interested in the how, the why, or the who. I am only interested in recovering my investment. Spare me the claptrap, boy, and go and fetch my servant. Truly, there is no better evidence of a man's nature than the way he treats those who help him. And you, sir, are a brute. The cruelty of your ignorance about the Maori people, your selfish attitude to a man's kidnapping. The point is, Captain, we're telling you this for a reason. The intruder fled through the garden door, and we need a key to follow his trail. Well, then you should have led with that. Here you go. I hope you'll return soon with good news. And in the meantime, please teach your companion the art of brevity. Dej mu jednu. Why are you still here? Super kolo. Tak, milí vocne. Which way? Máme tady něco na připnutí? Máme tohle. Ah, there we go. There we go. Tak tady asi není moc možností, kudy by jel, tak poběžíme, co? A pozor, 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 pozor. No je to ono, ne, ale... Tady nevím, jestli jsem někde třeba něco jako myslel, abych tu hru nerozbil. Jo, moment. On tam sice byly stopy, ale naše stopa končí tady. Ale no tak. Sturdy rope, professionally tied in a Portuguese bowline. This knot is often used by sailors to create a bosun's chair. Wheels picked up grass along the way. Kimahir's cart, I gather.
A strange substance. I have my suspicions based on the color and consistency, but would you care to hazard a guess, Doctor? Co pak to tu máme? Roy Salisbury? That be the name of our man. Well, it's odorless, but from the way it absorbs water, I'd say saltpeter. Then we're in agreement. Well done. Co je ledek? Poblíž se povalovala peněženka. No super, ale co s tou peněženkou? Stojí na ní Roy Salisbury Londýn. Dusičnan draselný, aha. OK. Jo, a my si teď můžeme začít možná odpovídat na otázky. Jaký důležitý poznatek lze zjistit o únosci? Dračí smyčka, podle mě, to by mohlo naznačovat nějakého námořníka nebo tak něco. Je. Chápu. To je od tebe hezké. Mech. Jednu jsem trefil, dračí smyčku. Zajímavý, no. Jako poznat jako o únosci. Já bych tam dal prostě jenom ty stopy, že jo? OK, už mám 2. Ten tabák? Ne, ale ten už jsem dával. Chybí mi něco. To už mám. Dalekohled, že špatně vidí? Jo, takhle, že je námořník. No teď jo. Námořník. Tak hurá do přístavu, milý Vocne. Teď nevím jestli. Jo, asi jo. Kam se poděl Kimia? Jel bych na vštívenku, že? A tak, teď už nevím. Chybí 1. Stopy vedou do přístavu, teda je to genius. Nedávno ledek explodoval. Hurá, musíme chytit drožku a hurá na něj.
The Strand proved not so useless after all. The saltpeter accident. Doctor, do you recall? The Port of London, of course. The footwear, the spyglass. Indeed. We shall Hele, need to to je take a štěstí. cab there. Zrovna je tady. Chystáš se definitivně opustit tuto lokaci? Aha. Moment. Jako ono asi jo, ale... Že jo? Jakože úplně to jo. Let's just go. Stenwick wanted Máme tady něco neuzavřenýho, jako nevypadá to, ale... Vždycky se něco May I najde. ask you something? Sorry, sir, I can't help you. Zavřeno, co? Could you help me? It's a shame I can't answer your question. Kulový, kulová, kulové. Zajímavé. May I ask for your assistance? Excuse me, what? I'm not sure I know. Jako já nevím, kam jinam bych šel, no, jako co bych tady dělal. Z mýho hlediska je všechno uzavřeno a jak sám řekl, musíme si pospíšit, takže jo, let's go. Where to go? The Port of London, please. I will show you where to start. Mr. Holmes, what a compelling mystery we have stumbled upon. Perhaps I have the premise of my next novel. One kidnapping does not a story make. Stop! A black cat crossed before us. It's a bad omen. Did not take you for the superstitious Zrovna jsem chtěl říct to samý, že jsem Such to things nevěděl o are mere něm. fantasies, tricks of a feeble mind. One imagines a physician would keep a surer footing in reality. Perhaps, before the war, my time abroad was difficult. Once, I came across an Afghan, bleeding, who I could not save. He pressed a Chtělo by to, rosary into my tohle hand. jako je fajn, ale A gift, he nějakou said. novou pořádnou hru, jako fakt jako, která by mě chytla. Dr. Watson? Buď akční, nebo Yes, prostě well, I shan't něco, get into crafting, survival, cokoliv, Sometime jako later, něco, I ale found pořádnýho, myself no. lost in the desert. To špatný s tím. Dehydration set in, and things grew ever more dire. The man's words came to me. I said a prayer and placed the rosary on a rock. A gift. Mám obavu, že se nechystá nic nového víc, co? Yes. Aspoň co by mě osobně kojilo To whom I'm koutky. grateful. Without their diligence, you would not be standing here and I Žádnej nový Elden Ring. I'm sure you have another explanation prepared, Mr. Holmes, but I think I shall cling to the occasional superstition all the same. To each his own, Dr. Watson. So long as it does not interfere with my methods, do it. We must press on, cat or no cat. The question remains, why abduct Kimmer here? Tak, Watson tam měl emocionální průjem. Sherlock se může vyptávat na důkazy osob ve svém okolí, cool. Popis únosce. To je pravda, navštívenka je asi lepší nápad na připnutí. Hej ty! Opilče? Are you able to help me? I think I can help you. Muž tohoto jména se údajně často vyskytuje poblíž loděnice. Skvělý. Poblíž loděnice, hip hip hurá. Do you know anything about this? It's a shame I can't answer your question.
Momentík. Co vy? Žádná hra vás nenapadá? Něco zajímavého nebo tak? No to nemusí být jako nový, ale... Pro mě nový, no, ale... Ono to bude zlý. Reálně přemýšlím, že bych si pořídil nějakou jako fakt crafting, no. Sons of the Forest. Nebo že bych se vrátil k craftu, který jsem kdysi hrál. Každopádně teď hledám pana Soulsbyho. Nazdar kočko, tak jak to jde? How you doing? Greetings, miss. I'm hoping you can help us. We shall soon see. Jo, to je hnusná. No, co se dá dělat? Hledáme jistého muže. Half my customers, then. Your description hardly narrows things down. Jmenuje se Soulsby. Soulsby. Roy Soulsby? I know the name, but he's not one of my regulars. My guess is that he works somewhere around here. Myť si jdem, babo. Bledý obličej, má popraskané rty, potvrdit, OK. Kozy, jo? Aha. Skvrny od zvratku? Důsledek ranních nevolností? Kámo, ten jí to přečte, že je těhotná. Břicho, mírně zvětšené. Co ještě tam máš, babo? Co pak? Kalhoty, poněkud těsné. Tak když je břicho zvětšené, kalhoty bývají těsné. Netuší, že je těhotná, tady těhotenství. A jak mám kurva vědět, co z toho je pravda? Jak to mám prostě vydedukovat? Krčmářka prochází ranou fází těhotenství. Jako podle čeho mám vydedukovat, jestli to ví nebo neví, teď já nemám tušení. Prostě WTF? Čekáte dítě. Miss, what if I told you that you are in the family way? No, really? Oh, thank you, sir. How would I, a simple woman, have ever known without your help? Fuck debil. Doctor. In a manner of speaking. He's not. He merely has the ego of one. I apologize, miss. Mr. Holmes is fond of his observations, but I am the doctor here, not him. Do you need any help? I'm fine, thank you. I would rather not discuss my condition, nor let word of it spread. Někomu to řeknem. I heard tell of a recent explosion. Ah, yes. Something exploded in a ship's cargo hold. Caused a terrible blaze. The sky was red with smoke till morning. Where precisely did it occur? The ship sank near the third pier, next to the dockyard. Jako ten raft byla docela prdel na tu nejtěžší obtížnost, ale pak to začalo být už trochu moc klišé, že člověk nedělá prakticky nic jiného, než pěstoval, no. Plakát. Pomozte, ztratil se Girveš. Týden nezvěstný. Kámo, seru na Girveše. Mám svých starostí s Royem Soulsbym. Hej, cápku, vydrž. Could you help me? Sorry, sir. Can't help you. Excuse me, just one question. It is a shame I can't answer your question. A dost.
Poblíž loděnice. Kde poblíž loděnice? Cápku, zpívej. It appears that the saltpeter explosion rattled the locals. Can't blame them for staying at home. Can you satisfy my curiosity? Sorry, sir, I can't help you. Doufám, že ten Watson umí dobře prát, protože celkem se toho borci nebojí. Tak jak? Is this familiar to you? I can't tell you because I don't know. Can I ask you a question? No, sir, I've never heard of it. To jakoby neměl být žádný takovýhle malý chcíplej rybář, že jo? To nedává úplně jako smysl. A mohl by ho znát. Hej, koukal někdo teď na monitor? Nebyla tady teď loď s rybářem? Jako bez legrace. Aha. Jsem tam reálně viděl molo s rybářem. Pak jsem se otočil a bylo molo bez rybáře. Can I ask you a question? I think I can help you. Pojdej! Šel zkontrolovat vrak lodi, která kotvila u třetího mola. A včera explodovala. Třetí molo kde? Vrak lodi. Ty vole, kde to je? Kde je sakra třetí? Výborný. Molo číslo 3 tady. A kde jsem já? Počkej. Oh, nice. Aha. U třetího mola, no skvělý. Nejsiš ty Salisbury? Pardon me, sir. I am looking for Roy. Not again. Yes, I'm Roy, but I can't help you find your uncle or whoever you've lost. Now, what makes you think I would inquire about missing people? You are the fourth person to ask this week. Just because I work at the port doesn't mean I keep track of everyone who comes here. You say we are not the first to ask you about a disappearance. Do you recall anything about those who came inquiring? I only remember the foreign woman. I didn't catch her name, but those are her posters hanging up everywhere. She has badgered me twice now, but I still don't know nothing. And this woman can be found? No clue. She was talking gibberish. May I ask what you're doing here? This is where the ship sank the other day. I'm trying to work out how we'll remove it. Now, where was I? Tak si ho nejdřív sjedem. Bořinka. Má střední postavu. To tak trochu neodpovídá našemu pachateli zatím. Taky to tak nevypadá, ani on tak nevypadá, že? Skvrny od razítka. Celní. Z ryzího zlata nové. Ochablé svalstvo, žádný silák. No konec konců my víme, že Kimia byl silák. Tenhle nemusí být, když ho omámil.
kapse má zasunuté luxusní hodinky. Korumpovaný úředník nebo prax prostý zloděj? A co já vím? Co já vím, prostě. Tohle se mi nelíbí, jako dělat si závěry absolutně bez možnosti dedukce. Jo, předložit důkazy, takže... Have you seen this before? My card? Where did you dig that up? At a crime scene near Baker Street involving a young servant's Jo. kidnapping, I might add. No jakože... No. Jakože... Someone used it without my consent. S vodítkama, s indiciema, ale jenom tak si prostě vycucat z prstu, že je těhotná a... Jestli to ví, nebo to neví, jak já to mám jako poznat, nebo... Jo, víš co, jakože... OK, tak u té těhotný to bylo jedno, Sherlock Holmes si prostě řekne, že ona to neví, protože prostě je debil. A ona mu to pak vmete do ksichtu, ale... Prostě jak se mám rozhodnout, jestli je skorumpovaný úředník nebo zloděj, prostě co já vím. OK, tak dejme tomu, že to asi není u důležitých věcí, ale... No počkej, cápku. Co mi nelíbí. Of the cursed mermaid. The thought of walking in this fog. A co mám dělat teď? Holmes k odpovědi nedospěje redukcí, on už odpověď prostě zná, důvod si už vymyslí. No jasně, ale on třeba jako nezná, nebo jako že neví. Tak, ale tak, on taky asi Sherlock není neomylný, že jo? Má možná brilantní redukci, ale... Jo, jak říkáš, no. Prostě si to vymyslí. Jo, tak asi to nebude v důležitých věcech, že bych... Že co, konec konců. Je mi uprdele, jestli je skorumpovaný úředník nebo prax prostý zloděj. Teda, je to genius. Je to genius. Potvrzeno. Soudě podle nápisu Moskva na lodi připlula od někud z východu. Já se klaním před jeho velikostí. Nicméně nevím, kam mám jít teď, ale... To je Watson. Teď vypadá jak Harry Potter. Když vypadá jako, že jde hrát tenis v 80. letech. V chudinské čtvrti. Červené sukno, OK. Jdeme hledat do chudinské čtvrti dřevěné sukno. Co já vím zase, kde je chudinská čtvrť. V jedné knize byla jedna Sherlockova dedukce. Ten muž je doktor. Proč? Protože nosí velký klobouk. Help me, please. As much as I'd like to help you, I know nothing about this. Teda jako na to, jak velký byl podezřelej ten týpek. A dobrý, no, tak našli jsme tam jenom na všívenku, ale stejně. Ale jinak to působí fajn ta hra zatím.
It's a large harbor. If our kidnapper is hiding here, finding him won't be easy. Help me, please. I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Are you able to help me? Sorry, sir. I can't help you. Tak. Snad už taky bude víc času na hraní, tyjo. Tenhle ten týden byl zase šílený v práci. Tak doufám, že už se to brzo uklidní a ten příští víkend. Hej, a víte co? Jestli říkám správně, tak následující 2 víkendy budou trošičku delší a budou svátečky. Excuse me, just one question. Sorry, sir. I can't help you. Dokonce jsem ten příští týden tam chtěl spojit nějaký volno, protože mám koncert té Avril Lavigne, ale vzhledem k tomu, jak to teď v práci mám, tak si radši zatím nebudu nic plánovat. Já jsem se vrátil, omylem. Do you know anything about this? No, sorry. I know nothing. I know nothing. Skladiště, tak to jsem asi v hajzlu, co? Is this familiar to you? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Jako v takovémhle případě už mi začíná chybět minimapa. Is this familiar to you? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Taky jsem mimochodem viděl Obi-Wana Kenobiho. Do you know anything about this? Sorry, sir. I can't help you. Když už není síla na hry, tak aspoň občas na něco kouknout. Ale ve StarCraftu jsem hitnul Diamonda. Že by to něco extra znamenalo. Pak jsem začal dělat píčoviny. Tím Kenobim? Nebo tím StarCraftem? Is this familiar to you? Sorry, sir. I can't help you. Help me, please. No já jsem to nechtěl hned z první hejtit. Obzvlášť když vím, že máš tyhle věci rád, samozřejmě, určitě ne všechny. Už jenom kvůli té tematice prostě toto, že jo. Ale musím říct, že jsem byl zklamaný trošku, no. A možná, že i víc. Tobě se to líbilo jak? Jo, OK. Tak. Já neviděl všechny věci Star Warsový, ale musím říct, že tohle mi taky přišlo dost slabý a dost, no. Jako ze začátku to začalo celkem zajímavě, dejme tomu. Pak nějaký takový celkem běžný věci mě tam začaly srát, jakože prostě úplně jako to nedávalo smysl. A poslední 2 díly já jsem to sotva dokoukal, jako to bylo zlý, ty věci, jak tam potom rozjeli Vaderovský věci a tak, já nevím, no. Vůbec mi to nesedlo, jako. A vlastně ani ta jedna no vůbec mi to vlastně nesedlo celý. Mrzelo mě to, viděl jsem tam promarněný potenciál docela. Samozřejmě. Asi nejsem cílovka, nevím, ale...
3 věci, a to je Evan McGregor, jasně, Hayden Christensen a Vivian Lyra. Blair. A ten závěrečný fight Obi-Wan Vader. Jako co se týče fightu jako takovýho, dejme tomu, ale rozuzlení se mi nelíbilo. Veď, neskutečně promarněný. Jako, já jsem občas u toho chytal doslova už jako záchvaty smíchu, jo. Nejlepší bylo, když Vader na tom staveništi tam někde překvapil prostě Obi-Wana. A Obi-Wan prostě takovýma úplně pomalejma krůčkama zaběhnul za takovou malou hromádku s pískem, nebo co to bylo. A najednou Vader nikde prostě, najednou nikde. Říkám, ty vole, tak tomu Vaderovi bych i já utek koukám. A Vader, a najednou je tam prostě. Tam ty scény na tom staveništi byly takový divný. A on si prostě jenom tak popoběhnul, jenom takový 2-3 krůčky, tada, a jsem fuč. Kteří z toho byli hodně zklamaní, no to věřím. Úplně, jako ta honička, to bylo prostě až komický mi přišlo. Neříkám fight, ale ta honička, než na ten fight došlo. To bylo to první střetnutí nějak. Obi-Wan skoro ve stealthu, ty vole, a najednou ho ztratí prostě, no. No. Ovšem, to je pořád nic v porovnání s tím, když Obi-Wan honí pro změnu 10letou holku. Nebo když tlupa nájemných zabijáků honí 10letou holku. Nebo když doslova kdokoliv honí 10letou holku. Vyloženě já bych dohnal 10letou holku. A ona tam, no. Tak, teď jsem se trošku zakecal. Pojďme do toho. OK, připnutý to mám asi správně. Takže potřebujeme... Vrátíme se asi na molo? Nevím, nebo jsem. To bylo hodně strašný, že jo? Jako to jsem nejdřív prostě jako fakt čuměl. Ten... Na jednu ruku jí tam měl, že by se prostě natáhl by ruku a měl by jí. A oni tam honí ještě 5 minut. No. Jsem se trošku rozčílil. Předložit důkazy. Have you been drinking? Have you been drinking? Never heard of it. Never heard of it. What do you know about this poster? A foreign woman asked to put it up. She's plastered them all over the pool. No, takže tak, no. None. It was hard to understand what she was saying. Už se ani nepamatuju, jak to dopadlo s tou ségrou. Mám takový dojem, že každá ségra vždycky nakonec vyměkne, to už mě taky začíná srát. Bydlí v přístavní chudinské čtvrti před vchodem do jejího... No, ale to mi nepomáhá. Protože ten Grand Inquisitor a Fifth Brother, tak ti jsou fakt k smíchu proti tomu, jak byli spodobnění dříve. Hej, počkej, co byl ten jeden čínský, jak vypadal jak Raiden, bůh hromu a blesku. No a jak se nechali vodní zabít, to bylo taky 7. a 9. nevyměkli, než zemřeli. Jo, to je pravda, no, jenom ty to jenom nestihli. Ani nevím teďko 7, jestli jsme, protože vím, že 7. nebo 9, spíš 9 jsme zabíjeli ve hře, že jo, ale... No to nemělo chybu, no. 7 je v seriálu, jo, ok. A 9 jsme zabili ve hře, myslím. Is this familiar to you? Sorry, sir, I can't help you. May I Sukno, ask červené you- sukno. Jak to, že ne? Help me, please. I'm sorry, but I don't know anything. 7 je v seriálu. Ok, Can I to... ask you a question? It's a shame I can't answer your question. Chudinská čtvrť, here we go, finally. Tak, hledáme červené sukno vyvěšené. Tamhle?
Má být svítící. No ne, jako... Hello, lad. Is this where I may find Dea? You read the poster? Bylo to fakt slabý, no. Yes? You know where my brother Girves is? Sadly, no. Well, not yet. I want to speak to Dea. Is she around? Amma, my mother. She got sick after the fire. Big red smoke. She couldn't breathe, so I took her to the doctor. Now I am in charge. Where did you last see Girves? He worked at a, warehouse. This man, Roy Solby, gave him the job. He paid him a necklace. Jako, co se týče rozuzlení střetnutí Vadera s Obi-Wanem, jako já nevím, no. Jakože Obi-Wan doslova dvakrát řekne, udělám, co musím, a doslova dvakrát ho nechá žít. Poprvé, OK, podcenil to. Mistakes were made. Ale teď? Bych řekl, že to možná mohlo skončit tak, že to podcenil pro změnu Vadera, nechal ho tam zasypanýho a odešel, i když teda taky, no. No, nevím, no, prostě, no. Do you still have the necklace that Soulsby gave to Girves? To je jedno, prostě se to nepovedlo, no. Near the, shrine. I tried to sell it to buy, medicine, but no one wanted to buy. How would you describe this Soulsby? He was big and strong. He had a Velký, silný a ošklivé oko? To nezní jako Soulsby, kterýho známe my, že? Hele, tady se někdo vydává za Soulsbyho. Proto používal jeho navštívenku asi. Takže my hledali špatného Soulsbyho. Nebo aby to bylo o nějakých věcech, co dělal na Tatooinu v utajení. No jasně, no. No, víš jak. Jako, já chápu, že lidi chtějí vidět tyhle ty hlavní největší postavy a tak dále, ale prostě, jak říkáš, aspoň mohli tomu dát trošku nějakou... Co tu máš? This cheap pendant looks like silver, but it's only made of tin. No surprise the boy couldn't sell it. I miss Girves. Do you think he's okay? Výpověď nepálského chlapce. Na oltáři v domě přívěšek, který dostal. To nevím, jestli jako mi... Teď nevím úplně, kam mě to vede. Maybe she wouldn't be sick. Má smysl prověřovat Soulsbyho? Měl jste někdo někdy masový koláč? What are you gawping at?
doesn't ring a bell. What are you on about? What are you on about? What are you on about? I have been told that you hired Dea's son, Girves, right before he vanished. His brother also said you had a metal eye. What do you make of this? Tell that him to stop making things up. To je jiný Soulsby, toto Sherlockovi kurva ještě nedošlo? To už my víme. Nebo aspoň si to myslím. Podle mě se někdo vydává za Soulsbyho. Někdo velký, silný a s jedním okem. Jenomže co teď? Nemůžeme... Kdo unesl Kimiu? Popis únosce. Podle mě nemám dost indicí. Ale trefil jsem 2. To je blbost. Hustý. Stejně nemám 4. Tady mi bude chybět. Kam teď ale? Matka Dea skončila v místní nemocnici. A kde? Dá se tady někde najít nemocnice? Jako VTF nemocnice tady. Já jsem zase tady. Neřekneš mi, kde je nemocnice? Have you ever heard of a man with a metallic eye? I've seen him even. Dirty Summers. Špinavý Summers? A nasty lout with a silver ball in place of a missing. No videa. Kde? Shudder to ask, but where does one find a Dirty Summers? He likely signed on with a ship. I am not one to spy on others, let alone him. I see. My advice, keep away from him. Já se nebojím. Tadyhle doktor Watson je známý rváč. Takže jdeme znova prohledávat lodě. Is this familiar to you? It's a shame I can't answer your question. Přemýšlím o tom raftu reálně, ale vím, že mě tenkrát přestal bavit. Doufám, že jsem nepřišel o progres, neměl jsem tam něco jiného připíchlýho náhodou. Ne, dobrý. Ale... stejně by mě to nemuselo takhle. Wait. Únoscem je špinavý Summers. A Roy Soulsby by mohl být jeho komplicem. Přesně. Abych na něj ještě jednou udeřil. Přesně. Mr. Soulsby, you know more than you're letting on. What makes you say that?
man named Dirty Summers was involved in some recent kidnappings across London. He used your name as a cover for his deeds. What? Really? That doesn't mean I'm involved, though. Boulder Dash. Sorry, you lost me there. Zapírá. Mr. Soulsby. What? And how do I fit? Sorry. Mr. Soul. And how do... Mr. Soul. And how do... Mr. And how... Mr. Sakra. And how... Mr. And how... Mr. And... Mr. Uniká mi něco? And how... Mr. And... Mr. A man named Dirty Tohle už Summers jsem was dával, involved ne? in some recent kidnappings across London. He used your name as a cover for his deeds. What? Really? That doesn't mean I'm involved, though. Aha. Takže my máme tamhle nahoře potvrzený jeden, to vypadá. Your calling card was found at the crime scene. That's enough to make you a suspect. Možná musím dát 3 v řadě. You cannot be serious. It's true. Nice. And that's before mentioning your gold watch. It's brand new and awfully expensive for a customs officer. Máme ho. Clearly you have found yourself another source of income. I'm sure Scotland Yard will be delighted to investigate further. All right, stop. Look, it's not as it seems. I did not partake in the kidnappings. I'm all ears, Mr. Soulsby. Yes, I know Summers. He paid me to turn a blind eye to his business in the warehouse area. Just that, on my word. You did not tell me which warehouse he used? I do not recall, but I used red paint to mark unsupervised warehouses. Ought to be one of them. What else can you say of Summers? He's a regular at the Cursed Mermaid. Goes there with his crew almost every evening. What for? I don't know. I assumed just for a drink. Říkal, že má to skladiště cinklý červenou barvou. Tohle vypadá po... Ano. No tak. To je? Moc neotevřete. If we stay out much longer, I'm going to need some supper. Do you feel like a meat pie? Tohle nechápu.
Do you know anything about this? Sorry, sir, I can't help you. Is this familiar to you? Sorry, sir, I can't help you. Teď teda nevím. Jo, pozor. Tady je taky červená. May I ask for your assistance? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Help me, please. No, sir. I never heard of it. Excuse me, just one question. Sorry, sir, I can't help you. Help me, please. No, sir, I've never heard of it. Ale vysvětlete mi to, proč byste tam nedali tu závěrečnou muziku Darth Vaderovskou, proč? Prostě proč? Kolikrát na to čekáš, prostě jenom na to? Do you know anything about this? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. To jako někdo zapomněl prostě, ne? Hej šéfe, máme tu hru skoro hotovou. Jo, tak super. Jaký požadavky, no, dejte tam Vadera. O, vydáno. Can you satisfy my curiosity? Sorry, sir, I can't help you. WTF? Si někde něco dělám špatně, co se po mně chce? May I ask for your assistance? It's a shame I can't answer your question. Třeba ho najdu teď v hospodě, no, nevím. Can you satisfy my curiosity? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Není tu Summers. Why do I have the feeling that you know more about Dirty Summers than you're letting on? I have nothing more to add, sir. A výpověď, výpověď. I failed to follow. Why do I failed to follow. Výpověď Roye Soulsbyho nefunguje, jo. Třeba je otcem. To je zvláštní. Že bych ten důkaz neměl?
Why do... Enough. I have hard evidence that Summers was involved in recent kidnappings across London. I'm not surprised. So what? Tak, čím jí dáme teď? A customs officer, Roy Soulsby, testified that Summers was a regular here. You must know something about his business. All I know is his drinks order. Ještě jedno teda. Hard to make heads or tails. Are you finished? A teď musím znova, jo? Takže nejdřív ze všeho jsem dal co? Že kdo je únosce. Pak výpověď Soulsbyho, to je jasný. A teď? Kurva. Co jsem dával, kruci? Pytle. Tady ani nemám podle mě ty vole dost dost důkazů. If the lives of the missing do not concern you, then I would urge you to think about your unborn child. Tak takhle on to zahraje, jakože by měl slyšet své nenarozené dítě, Ježíši Kriste. Many people are missing, and the main suspect based himself in your establishment. One word to Scotland Yard and your life takes a turn for the worse. Now, spare yourself the trouble and tell me all you know. Okay. Summers hired my private room. I think he used it to recruit people, but I haven't seen him in a few days. He paid me cash, so I paid him no attention. Nor did I touch anything inside. Here's the key, go and do what you will. Just leave me out of it. OK, máme klíč od salonku. The hairs on the back of my neck stood up. Jen počkejte, já ho najdu. Strong man needed for moving. Crates in warehouse area. OK. Čerstvé škrábance, hluboké. Nevím, jestli bych řekl, že jsou to symboly. Tohle vypadá jak trochu jak taury. 5 shillings. That won't go far. Oscar Summers.
Co teď? Rekonstrukce nebo tady není moc co rekonstruovat, ne? Nábor dělníků. Že by Kimiu ukradli jako aby makal? Nice. Somersovo skladiště zvenčí označeno červenou barvou. Let's go. Kde je Kimia? Uhnivocné. A je. A je. No, počkej. Jo, takhle. OK. Takže levá o jednu vejš a prostřední o dvě vejš. Říkám správně. To je dobrý. Aspoň teda jednou. Měl bych si připnout, zdá se. Really, Holmes, this ought to be beneath you. As my brother would say, it is for the greater good. This crank saw some use. Co na vás, jak působí tato hra? Dej, vemte si někdo to moderování těch hry na speedrunku. Zdendo! Well oiled and well maintained. Fit for a crank. Okay. It's stuck. No one's used it in a very long time. Tak bych si vzal tu kliku, ne? Ne? OK, tak ne. Layers of rust will prevent any movement. Zajímavé. Něco tu teď svítilo žlutě, ale ty hitboxy trošku zlobějí, si myslím.
No prosím. Teď to tu bylo a už to tu není. To je zlé, tohle je chyba. Jo, WTF? Tak tohle je co jako... WTF? There are a couple of marks on this end. Ještě jedna podobná píčovina, jo. The scratches are fresh, left by something metallic. I can't do it with my bare hands. It's stuck. No one's used it in a very long time. The layers of If we rust stay will out much prevent any longer, I'm going to movement. need some supper. Koukám, že Watson má hodně hlášek. Jednu. A hidden passage, just as I expected. Wait here, Watson, and keep an eye on the doors. I'll scout the premises. Will do. Be careful down there. Jdu sám, jo, jsem teda hrdina. Základní chyba, rozdělit se. Tak, teď se za mnou zaklapnou dveře. A se svou genialitou tady asi moc nepochodím. Co je? Čemu? OK, tohle bylo nečekané. Haló? Co je? Moment. Co je to do piči? Já mám nějaký halušky. Mě tam nějak něčím otrávili asi. Nevím, to je divný. Skvělý. This cannot have been under the port of London all along. Is it an illusion? The only way forward is the abyss. Jedinou cestou vpřed je bezedná propast. A já to nemůžu uložit. Udělal jsem, co po mně chtěli. Cesta vpřed, bezedná propast. OK. It is icy cold and pulsating. Tak předpokládám, že jediná cesta zpět je taky bezedná propast. Tohle
Tohle je trochu divný, ale OK. Trpělivost, trpělivost, trpělivost! Now I am somewhere else. How? It's harder to breathe here. Kámo. Pičo! Is that? Proč? It's like it stares right through me. Tak je to jasný. Holmes se definitivně zbláznil. Ale když ho hraje Henry Cavill, tak to je jiná. Já vím, no, propast je jediná cesta vpřed, no, ale už mě to... OK, tak tady to takhle není. Ty pičo. No co no? Tak to je fakt hnusný. Co to je? Kámo, nějaký Davy Jones? Nebo Cthulhu tady mám, ty vole. Co mám dělat? Aha. Ne. What the fuck? Já fakt nevím. Hustý. To je čurák. Musím couvat? Lol. My head is already spinning. When will this end? There are 2 recesses.
Ajaj. Velikost 43. Se mi nezdá. On my head. What just happened? Sakra. Aha. It's rather frustrating. Okay. The stench. A strange stone. It almost feels alive. Jisk byl ještě tady, že? One down, one to go. Sakra, to je zase ta samá. To je dobře. Skoro vypadalo, že jsem musel jít pomalu. Oh, that is truly revolting. Frozen. Okay. Lol.
Lol. Já si zajdu za chvilku pro nějaký zákusek. Did I get out? Aj. To asi nebude Kimia. John? Nemluvíš česky? What is it, Holmes? A já hraju za vocna. Tak samozřejmě jdeme pomoct. Protože nejspíš Holmesovi tady někde jeblo. Holmes se bohužel zbláznil. A má dost. Holmes, are you all right? Genialita si vybírá svou daň. Watson, I'm fine. Thank you for asking. Fine? By Jove, you should have heard the way you called out my name. It was just a game of shadows. Něco dobrýho si dám dneska. I'm glad. Ho zbudilo až šídlo. Tady pařím takovouhle pěknou atmosféru a chat chrápe. Tak. Co se tady děje, sakra? Zlomené nechty, hruch, bláto. Ty hitboxy na tomhle jsou ale strašný. His abdomen is severely bloated. Nafouklé břicho. Vpich odjehly. Cyanosis of the lips, marks on the neck. Namodralé rty. Uškrcení. Tak jo no, tak tady máme na oltáři týpka, co byl zjevně uškrcený. Ale nedává mi to tu nějak smysl. Co to je? Co to je za znaky, sakra? Dostává se nám do toho nějaké tajemno. Namalovaná krví. Nějaký rituální obětiny. Agentura Northwood, detektivní práce všeho druhu. Tak tohle je rozhodně obřadní dýka nějaká. Old bloodstains. OK. Začíná to vypadat, že se dostáváme na kloup možná větší záhadě, než jsme vůbec tušili. An American passport. Amos Colby. Barva vlasů ryšavá. Halo? Máte taky někdo barvu vlasů ryšavou? S trochou fantazie to připomíná morského tvora, nejspíš chobotnici, hej, oni nám sem začnou plést k Cthulhu. Okay, ještě mi chybí jedna stopička. I've never seen a pattern like this before. It seems made for simple experiments.
I wager they could not afford a better set. This box contained a narcotic substance, much like the one in Kimihira's brazier. Okay. Okay. Black Edelweiss Institute, established 17 something. Mohl by se nacházet ve skleničce splach. Tak co teď? Co je zač onen muž na oltáři? Tak. Co víme? Pěkný kulový, podle mě. Neznámý? Pas a účetní doklad. Dvě správně, aspoň tak. Amos Colby z detektivní kanceláře. Byl na stopě únoscům, kteří ho odhalili, lapili a zavraždili. OK. A kam byli všichni unesení odvezeni? To nevím, no. Ale vypadá to, že chybí víc lidí. Přemýšlím. Co teď? Nevím, jestli mám teď dost důkazů, abych pokračoval, nebo... To by tady svítilo, nebo nesvítilo? No, jakož podle mě tady jsem zkusil všechno dokonce snad i. Jako pro jistotu, abych věděl, že jsem se nezaseknul, ale podle mě nemám dost důkazů. Já. Podle mě tady teď nemůžu nic dělat. Možná snad rekonstrukci, OK. To by asi šlo, no. Jenže co dál, že? What on earth? Looks like the scribbling of madmen.
Dejme tomu. Aha, pozor, jde to dolů. Jde to dolů. Ajajaj, ajajaj. Hovna. Ti jsou voškliví. To jsou vývojáři, nebo? To Zendo, co si dáme dobrého? Veď. Si za chvilku taky pro něco odskočím jenom do lednice. Aj, to mě mrzí. No, co jsem tady zjistil? Nic moc zatím teda. Pěkná bída. I hope we are close to finding our answers. This place is unsettling. Ty vole. Ty svátky, no. Já už se těším, až bude 1. května nějaký volno. Tenhle víkend to volno, to je jenom takový fakt jako, aby člověk... To je fakt, ty vole. Nějaký náboženský fanatici tady budou kretenský. A je. Holmesovi začíná hrabat. A máme to daný. Finglui, Maglanafa, Cthulhu, Rilia, Waganagal, Fatagan. What on earth? How is that possible? A teda kromě těchto dvou blbostí jsem nenašel žádnou další. Potent. This sensor has more narcotic residues. Jestli to volno budeš mít, teda pokud nepojedete, tak jo, no. Nebo třeba v omezeném provozu. Potent. This sensor has more narcotic residues. Miserable food, mass-produced. Miserable food, mass-produced. Tohle je nepříjemné. Zase zaseknost.
Nemůžu ani uložit? Uložit. Ale nemůžu najít jako nic dalšího, abych tu rekonstrukci uzavřel třeba, jo. Nevím, jestli můžu třeba odsaď pryč. Holmes, are you sure you've left no stone unturned? Nemůžu, ale aspoň, že mě to nabádá k tomu, abych hledal, že jsem tu ještě něco nenašel. Jako to bude super, no. Já právě jsem si chtěl vzít na konci příštího týdne volno nějaký, ale uvidíme v práci, jestli to půjde, protože teď se to úplně nehodí, abych si bral volno, ale jedu ve středu na koncert Avril Lavigne, tak by se mi to taky hodilo. Aspoň jeden den třeba, nebo tak. To by zase bylo dobrý, ve středu to zapíchnout a jít až v úterý. Ježiši Kriste. No tak takový volno jsem neměl snad rok. Ne, to kecám, ale půl roku, no od Vánoc, no od konce roku. Takže to není zase tak dlouho. Moc ne? Vy jste na výši? I told you that black cat was a bad omen. We shouldn't be here. Hele, zkusím, ale tam je teď taková krize, že já si v tuhle chvíli fakt jako nemůžu úplně dovolit. Teď máme fakt jako těžký. Když se to zlepší, tak zkusím a vezmu. Když se to nezlepší, tak mám obavu, že na koncert budu muset jít autem, z koncertu autem a ve čtvrtek ráno do práce. Uvidíme. Bude záležet na následujících dnech, no. Tak když se na něco posvítím. Teda, to je zvláštní. Budu si i potřebovat něco vybrat, veď? Konec konců mám tam přes času teď 3 prdele, že si to volno můžu vzít jenom z náhradních hodin, nemusím si ani plejtvat dovču, ještě minimálně nějakou dobu, ty vole, já mám snad na týden volna náhradního. A small bloodstain, but not serious. Not serious? Tyhle hitboxy mě serou. Tohle je zatím špatný. The strength it would take to carry this crate, let alone break it.
deep scratches left in a frenzy. Bych řekl, že někoho jasně. Přesně, souhlas. Ne, počkej. Tím to otvírá. A myslím, že ho tam spíš zavírá. Nevím. Každopádně to je pořád jenom 3. z 5, to je hodně špatná bilance. Potent. This sensor has more narcotic residues. Miserable food, mass-produced. Potent. This sensor has more narcotic residues. Co? Nad kým? Hele, červená značka. Someone used mud to draw a cross in a rectangle. Why? These clothes were crudely cut off someone. An American, judging by the style. Lol, co ten... Tak to jo. Fine rope work, cut by a finer blade. Okay. Tak ho šli obětovat, OK. A ještě mi chybí teda jedna. Ale tady je to fakt ty vole těžký, tyjo, to musíš prostě prohledat každou pitomou stěnu, já nevím, tyjo, no. Potent. This sensor has more narcotic residues. Víš, co se mi líbí za kurz? 4,65, první zápas, Lotyšsko neprohra s Kanadou. To máš jedno. Přípravě, víš co, oni Lotyši taky mývají jako hráče z různých evropských lig a tak, jako teď se hrajou playoff ještě všechno, takže ani u Lotyšska ten přípravný tým neodpovídá tomu, co pak nastoupí na mistrovství. Pak jsou schopní porazit kohokoliv. A hlavně Kanada, že jo, tam nejde ani tak o Lotyše, který jako jsou pravidelně dobrý. A Kanada, která přijede a první zápasy má v píči. Pak si vzpomene, jak se hraje hokej a vyhraje titul. These clothes are missing buttons. They were forcefully removed. Okay, chybí knoflíky. Dumpra, a staple of lecture men's attire in Nepal. Gathered from dozens of people at the very least. Tak. Takže ten se mi líbí.
Tak, takže jak? Tohle je první. Jak to bylo? Uškrcení? Spíš uškrcení asi. Pak, tohle je 2. Tohle je 4 dokonce. Tohle je 2. Týpek tady kreslí muž, žena. To nevím jako co s tímhle. Jaká je druhá možnost? Jo, jakože tu je sám. Nevím, no, to bych tam dal třeba tohle spíš zatím. Tak. A ta 4. Tohle je blbě. Tady dáme buď tohle. Ne. To se mi nezdá. Tak tohle bych nechal. Kde je chyba? Já říkal, že Češi vyhrají oba přípravně, ale že to bude 1-1. Nice. Ale nevím, no. Těžko to tady z toho vydedukovat docela, si myslím. Jako 1 je celkem jasná. Jako 2, jak to mám vědět, sakra? Tohle mi nedává úplně smysl. Máme to. People were brought to this place. Their abductors stripped off their clothes and discarded them in a pile. The
prisoners were kept in a soporific trance by the use of narcotics. A few tried to resist, but alas, in vain. After a few days, everyone was stuffed in a crate and sent elsewhere. Only one captive was left behind. Dám pár He minut was pauzu. strangled to death on this altar. Jo, to jo. What the hell is happening, Holmes? Calm yourself. Akorát to začíná být nějaký tajemný z takového toho logického. Tak nám začíná buď hrabat, anebo se tady dějou vážně nějaké Cthulhu věci. What is it? Oh my God. Určitě to má logické vysvětlení. Please tell me we found all we needed to, Holmes. I think we found a bit more than that. Yet we have no clue as to where those people have been taken. And that's where you're wrong, Watson. We have more than enough. I just need to connect the dots. How about you pack your suitcase in the meantime, my dear fellow? Just in case. Tak hned jsem tady. Tak to, co dál? Kdeže jsme skončili? Kde hledat teď, jakoby? Jo, to jsou ty symboly vlastně. Aha, tak ne? Aha. On si z toho odvodil Švýcarsko, tak to je fakt genius.
What? Dr. Watson, how does a trip to Switzerland sound to you? It sounds unexpected. What makes you think we should head there? It's all about the box with narcotics and Mr. Colby's clue, the cross bylo inside the jasné. rectangle. Put two and two together, add a dash of research, and what do you get? The Black Edelweiss Institute in Interlaken, Switzerland. If we hurry, we can still catch tonight's train. OK. Ale kdo nám proplatí cesták? As grateful as I have been for your company, Dr. Watson, I'm afraid you shall have to investigate Edelweiss alone. Hello? Mr. Holmes, I fear you overestimate my abilities. Nonsense. You are a military man, a Jakože bastion of British courage. I'm no such ten týpek, co hledá toho Doctor, I otroka, avoided most combat, save for one dreadful day. nám tohle všechno My trip zaplatí? was ambushed in a village with innocents caught in the crossfire. Too many to help. The man with the rosary. He was one of them? A translator, yes. We were trapped. 6 soldiers and myself. I thought it was the end. But Lieutenant Paget refused to go quietly. The men prepared for a final stand. I rose to follow, but Paget shook his head. He told me to run. That I had other men to save. They charged, and I fled through the rear. So you see, Mr. Holmes, I am a coward. The logic seems inescapable. Yes. You, a surgeon by trade, would have been perfectly useless in that conflict. What? No. And how many men have you helped since? Ailments eased, troubles tended? No more than a handful. Truth be told, I have become somewhat of a recluse. How many people could you help with 30 years ahead of you? Dozens? Hundreds? Paget was correct. You can cease your self-recrimination. Holmes, I don't know what to say. I would start with, I am Dr. John Watson, may I look around? Super. Co teď mám vyšetřovat v tom vlaku asi? Jo, dobrý. The Edelweiss staff will doubtless be eager to show off their facilities to a fellow physician. I have already taken the liberty of sending a letter on your behalf to request a visit. And what of you? I shall be pursuing other avenues. Should you see anything troublesome or improper, simply notify the local authorities. Otherwise, try a little analysis yourself. You know my methods. Apply them. Kapitola 3. V horách šílenství. Sanatorium. Dva důkazy byly aktualizovány. Hele, hezká recepční. Let's go. Já jsem Watson. A jak to jde? Oh. Salutations, madam. Miss I'm Click. Dr. John Watson. I was wondering if you've got word of my visit. Yeah, Dr. Watson. Would it be to see Professor Gygax? At their earliest convenience, yes. I shall try not to take up too much of their valuable time.
Wait here, bitte. Mr. and Mrs. Bronson, your girl has made remarkable progress. See? Take a look for yourself. My apologies for keeping you waiting, Dr. Watson. Surely you understand how medical work can make one lose track of time. Do not be sorry, Professor. I too know the importance of closely attending to patients. The work hardly stops here, yet the satisfaction of perfecting the mind compels us to persevere. I take it you welcome many a soul into your establishment? Admissions, yes. Visitors, though? I am curious as to what brought you to the Schwarzes Edelweiss. Word of mouth. An article I read back in London spoke highly of your institution. But rather than taking its word for it, I thought I would see things for myself. My asylum's reputation precedes it, then. Everyone, your attention, please. Guten Day. Yes, hi. Hello. The name's Amos Colby, Northwood Detective Agency, Boston. What the fuck? I got questions that need answers. Who's in charge here? What seems to be the matter, Dr. Watson? You can tell me. By Jove, it cannot be him. Right. Yes. I was surprised because that man is a celebrity. Yes, that's it. Very famous, Mr. Colby. I couldn't believe my eyes. No. In my line of work, it can't wait. The longer it takes If me you to wish get to the recuperate, truth, the Dr. more Watson, Ay, you ay, might ay, find yourself ay, with the ay. guest room. But I have so much more to discuss. Nurse, if you'd be so kind as to escort Dr. Watson to the guest room. Jako nic moc podle mě pokos. From Northwood Agency? How unexpected. I am Professor Gygax. I would be happy to answer your questions in the examination room. Look, Professor, unless you got any clues as to the whereabouts of... There is no need to be alarmed. No one gets neglected in my care. Now, let's not resort to brute force. Do not worry, Herr Colby. My methods are rather more delicate. To byl hodně dobrý plán, no. Search him thoroughly. Then take him to the holding chamber. I need to decide precisely what to do with our guest. Tak jsme v prdeli. Jako, fakt nevím, co tohle bylo za plán. Ale začínám si myslet, že hrajeme za úplnýho mementála. The unmistakable scent of alcoholism. Did you walk through their doors as I did, or did they collect you off the streets? Jedna, dva, čtyři. O. -1 +2 +1 +1 -1. Zkusíme. Nice. Hlavně, že mi nechali šperháček. Jsou hodný. Taky debilové. A truncheon, not the typical tool for a nurse.
To je pravda. Blok A. Vyšetřovna. Jo, podobný prostředí bývá pro touhle tématiku výborný. This sedative worked faster than I expected. Perhaps I ought to train myself. Build up a tolerance. I'd rather not sit in this chair ever again. To se uvidí. Darn. No way I can get past him without being noticed. Locked. I suppose the reception will be guarded anyway. Podobné fotky jako v tom sklepě, ale ne stejný. Final product, ready to cure madness, or to push one deeper into its grasp. Any chemist would envy the quality of this equipment. No ty hitboxy, to je fakt něco. Raw materials used to formulate medicine. With this equipment, they can create any type of medication. Very sturdy. I might borrow it. Takže ho ber. What was that? Is someone there? I'm sure I heard something. Who's there? Show yourself. Sej mi ho. Hey, what are you doing? Aha, to asi bylo špatně. Jo, takhle, ok, chápu. You there! I command you to free me at once. I'm not sure that's a great idea at the moment. How dare you deny me? I must have my revenge against the lickspittles upstairs. Fortunately for you, I'm here to stop the very same people. You are? Indeed. But first, I must discover all I can about this institution. Tell me, have you witnessed the arrival of any foreign patients? Tell me? The gall, the impertinence to bark such orders. Please, we don't have time for this. Do you know with whom you speak? I am the great Napoleon. Aha. Tak ten tady není omylem. Napoleon Bonaparte? The one and only. Emperor of the French, first consul of the Republic, leader of La Grande Armée. Once I am free and have exacted my revenge against the guards who ridicule me, I shall rest happy in the arms of my beloved Josephine. Right. Well, I will leave you to your scheming, Emperor.
My heart is pierced by Cupid. I disdain all glittering gold. There is nothing can console me but my jolly sailor bold. Takrát je to zábava, ale... 1, 3, 2... 3... 2... Nevím. Takže poslední ještě zvednout o 2. Ne. Nebo o 1. Okay. A certificate of appreciation from the municipal councillor to Professor Becker for contributions to the development of medicine in Interlaken. A simple toolbox, yet capable of repairing anything. Typuju, že profesor Becker už to má za sebou. Tubes of Yes, varying diameters. Interesting. R.G. Hill, Dr. Connolly, John Sallow, the tulpa phenomenon. I'm somewhat of an expert. Speech and the cerebellum by S.A. Becker. This photo was damaged, seemingly by oil. I can make out the names listed here. Cooking grease. Is this the kitchen dumbwaiter? Looks like it's still operational. Zbavit hlídače u vstupu do bloku B. To správně nejdu, to je vyšetřovna. Skladiště. To bylo tady, ne? Teď. Jo. This should suffice.
Nevím teda, jak to mám přímo jako stvořit, ale... Nice. Hladké vítězství. This should be enough to avoid unwanted attention, at least from a distance. Manufactured and packaged here. This is the same narcotic substance that we found in London. Jo. Jo, to jsem se lekl. Myslím, že je to pozdrav. Ano, to je. Ahoj banky, díky moc za raidík. Vítejte. Dneska vyšetřujem. You're going to Hell's Door, aren't you? To where those other funny talkers finally shut up? Hell's Door? To what do you refer? Only Heidi had answers. Go away, pig! I said go, or you will spend your last moments on Earth screaming. This door won't stop me. Vlastně myslím, že jí ty dveře zastaví, ale nebudeme jí podporovat. Budeme jí v tom podporovat. Gerda. Jsi Gerda? Why did they hurt you, Heidi? Já jsem povolanej, já jdu všude. Budeme tady pátrat, budeme dávat, doufám, že ta pára není moc velká. Tak, co pak to tady máme? Fabric burnt in the furnace. Tyhle hitboxy jsou fakt nepříjemný. A jalabia, a traditional garment from northern Africa. No, aha. The garments of several dozen people at least. Mají tady Afričany, jo? Ty kráso, někdo přijde, má horkou koupel. Panenka, výborně. So you're Heidi. I didn't realize I was on haunted doll. Donesem jí TD? Gretě? Nebo Gerdě, nebo jak se jmenovala? Gretu ne, please. Je, tak to čmajsně nějak. So you're Heidi. I didn't realize I was on haunted doll watch. Good lord, how unsettling. The damage seems intentional. Čmajs?
Zkusíme. Kde je to? I will make them pay for what they did to Heidi. I believe I have found your friend. Heidi! Oh, poor girl. What did they do to you? Shh. It's all right now. Everything will be all right. Please, Gerda, now I have found Heidi, I need some help from you in return. Shh, Heidi. We should thank the man, don't you think? Tak. Znáš profesora Beckera? Have you ever met Professor Becker? I remember him. He was in charge here before that witch Gygax. But I haven't heard his voice for a long time. Já si myslím, že ho Ježiboba zpracovala. Professor Gygax seems to rule this facility with an iron fist. Do you know anything about her? She's sick. She did nasty things to us. Separated me and Heidi just for fun. Before she got here, this place was all right. How did you end up in Block B? The nurses say I'm prone to violent outbursts, but they're wrong. I just do what Heidi tells me. Tell me all you know about those funny-talking people. We'd hear their screams. The guards would take them down the corridor behind you and they'd disappear, and the screams would stop. Okay. I shall leave you two to get reacquainted. Ne, že by mi pomohla, ne, že by byla užitečná. Jenom víme, co jsme si mysleli, že profesor Becker pravděpodobně skapal, protože se postavil proti psychopatce. A tak uvidíme. Tak. Co pak to tu máme? Nápis v gruzinštině. Super. Neumím gruzinsky, teda možná umí Sherlock. Ani on tentokrát to vypadá. Holanďan. Rumun. Ajnunská. Maorská, toho hledám možná. N7. N7 by mohl být náš Maor. So this is how they kept the prisoners docile and harmless. Tak. An orthodox reliquary commonly found in Eastern Europe, now in a cell halfway up the Alps. Kde je náš Maur? Okay. Jo. To prozatím vypadá pravděpodobně nic, ale musíme hledat víc důkazů. This stretcher was disinfected frequently.
these are the same crates we found in London. I should take a closer look. Buď vítán, Metaliku. Dirt and sweat. They were locked in here for days, judging by the smell. The kidnappers even provided airflow. How generous. I doubt that one could survive such a journey with this little water. Že mi chybí něco. Tohle je oproč. This is the same design as the one from London. This trip was prolonged and perilous. Já jsem dneska nějaký zničený. Yeah. Tak. Substantial blood loss. One poor soul found another way out. Tak ten tady nezaparkoval správně. A bottle this sturdy doesn't break by accident. Jo, tak tenhle ten odsaď asi jen tak nepřišel, no. Takže správně bude buď tohle, nebo... Počkej. Jaký je mezi těma dvouma rozdíl? Tenhle vstává, tenhle jede pro Barcbolu a... Tohle je co? Ne, to je asi špatně. Tohle bych dal. The doors can be opened for deliveries. OK. Asi může být. A co je ta druhá možnost? No, to asi ne, no. Takže takhle to vidím. Let's go. Přesně. Through these doors, and they began to unload their cargo in secret. Next, the crates were opened, freeing their passengers. Not everyone survived the journey. The dirty, exhausted, and dehydrated prisoners were then herded into cells. But all the cells are now empty, and I have not located a morgue. Time to find Hell's Door. Kde chudák Watson? Co? The doors can be opened for deliveries. Připneme si důkaz.
Musí se nacházet tajný průchod, jo. Tak to jsem zvědavý. OK. Tak to nebylo zase tak těžký. The stamp on this crate confirms it came from America. That's quite a distance to travel. Co dál, ale? Scratches. Something has been moved through here. This seems to be a locking mechanism. The whole thing must be a door. Bingo. A co s tím? Nevím, no. Jenom jednu jsem trefil. Nevím, ty vole. To už spíš zkouším, no. Protože... Jako... Nebo že by mi chyběly důkazy, jako tady to je divný, no, to je pravda. Výtah na jídlo jsem zkoušel. To je taky blbost. OK. Ale stejně nemám. Jak získat... Pokecáme s Heidi. Nebo s Gretou, nebo jak se jmenuje. Jestli by nám v tom nepomohla a pak ji tam když tak dosadíme. Jo, kudy jsem sem přišel? For what they did to Heidi. I found Hell's door, the one that made the foreigners silent, remember? How do I open it? Gerda, please, I cannot get inside. You have to tell me how to open it. How can you speak to me like nothing's wrong? Can't you hear Heidi crying? Look at her! Look! She's suffering. I can't even hear my thoughts over her screams. Poor Heidi. We will fix you. I promise. We will fix you. Leave it with me, Gerda. Ježiš. To je úplně stejný jak v poslově smrti Ralph, když jsme mu opravovali panenku Bubu. You're going to be good as new. Co ty? Nic. Odsaď jsem přišel. To je moje cela vlastně, ne? Skoro.
2 knoflíky, nit, lepidlo, hřebíky. To je super, kde to mám asi vzít? I command you to let me out. Speech and the Cerebellum by S.A. Becker. Painting in a mental institution. Vogel would be delighted. Nevím, no. Jo, počkej, já musím asi chodit s tímhle zapnutým. Tady. Ještě potřebuju co, knoflíky? Mám lepidlo a hřebíku, potřebuju knoflíky a nic. Nit by byla, tak už jenom knoflíčky. Kdybych byl 2 malý knoflíky, kde bych byl? Někde v celé?
Teda s těma knoflíčkama je to zlý. No vida. Slepej jsem byl. Hurá za Heidi. Will this help fix your friend? Give it to me. How is she feeling? Everything will be all right, Heidi. Everything. Gerda, I have a couple of questions. Podle mě. Yes, I... Dirty little mouth, Gerda. You've said enough already. Já do hajzlu, břichomluvec. She won't speak no more. Now it's only Heidi. You helped me, and I didn't cut out your eyes. So we're even. Now go! To píča. No počkej. Heidi, there are things I need some clarity on. Ask if you dare, but if I get bored, there will be consequences. To je ostrá. Špatně. Heidi. Ask. Heidi. Ask. Ty vole, co pak já vím. Heidi. Heidi. Já potřebuju tu cestu do pekla. I found Hell's Door, but it's locked. Is there a way to get in? Hell's Door? Never heard of it. Výborný, never heard of it. You're so dull. What? Jsem se miskliknul ještě k tomu. Počkej, to není... I found... Takže vyšetřování v sanatoriu dál. You're so dull. What? Hi. Hell's... That's not true. You, Gerda, told me that Hell's Door makes people silent forever. And you believe that snotty little girl? I'll personally ensure that she never dares to speak again. OK, a dál. Tak to nevím. Professor Gygax Nice. hurt you repeatedly, scarred your body and mind. You are not protecting Hell's Door. You are simply afraid of the consequences were I to enter. I could tap your teeth out with a hammer until you choked on the blood in bits. You could. But then you would live the rest of your life in fear of Professor Gygax. I can make that feeling go away. How? I can stop her. But the key, Heidi, the key to Hell's Door is critical to stopping Professor Gygax. And I think you know where it is. Tell him! But you said... And now I say tell him! The professor... She has a special key. Keeps it close and only brings it down when you people go through. Behind those closed doors, those people start to sing. Oh, they sing in so much pain. Gygax. Of course. Thank you, Gerda. Heidi. I must leave. Leave? You joke. Nobody leaves the Edelweiss. Now you will be with us forever!
Jak to, že nefunguje výpověď herdy? Jo, tady. Jak se spojíme s Watsonem? Už se tady ztrácím. Tohle jsem asi úplně nepochopil. Což to třeba jo, ale... Jako já po něm chci klíč, ale... To abych se s ním nějak spojil nejdřív. Locked. I suppose the reception will be guarded anyway. There's the guest room. I wonder if Watson was able to speak to Gygax. Jako kde tamhle? Kde? Jak se dostat k Watsonovi pro pomoc? No právě. Jak? Zkusil bych pacienta, který nesnáší zřízence, to je správně, OK. Jinak nevím, jak to tady myslej. Takže musíme za Napoleonem. Boom aparte a ten bude zpívat. Haha, my ho pustíme ven, výborně. 1, 2, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 4. Oh yeah, nice. At last, you came to your senses. My humble apologies, Emperor. Spare me your groveling, Englishman. Of course, you are right as ever, for you see, time is of the essence. The royalists have risen again, and your darling Josephine needs you. Paris needs you. Mon amour. But the guards upstairs in reception stand in your way. Ha! They will pose no problem for the likes of me. Merci, Englishman. When I return to Les Tuileries, I shall make you a general. Oh, you are too kind, Emperor. Now go. Your freedom awaits. I am coming, Josephine. Psst. Watson. Over here. Holmes? What are you doing here, and where did you get that outfit?
It is unimportant. I require your assistance. What is happening, Holmes? I need an explanation. It's quite simple. I created a distraction so that I could tell you something important, and in turn, I need you to acquire something important for me. How can you call any of this charade simple? Watson, we can discuss this later. Time is of the utmost importance. The kidnapped people may still be here. This is what I know so far. What? You really found all this on your own? Focus, Watson. I need you to find a key. It will be most unique. All the details are in my notes. Logic dictates that Gygax will keep it near her. Once acquired, you must get it to me. Perhaps the kitchen dumbwaiter could be of use. Holmes, I can't do this. I'm no spy. Yes, you can, Watson. You are unfailingly dependable. Dr. Watson, visitors are not permitted back here. I'm terribly sorry, Mr. Kuntz. On se jmenuje Kuntz? After the war, my nerves, I To je jako ve filmu to od Kinga. Na chodbě měl službu Kuntz. A Kuntz byl ze všech nejhorší. The only reason to hang something this harrowing here would be to create another patient. Blood in the water. Someone must have washed their hands here recently. What have we got ourselves into, Holmes? Jako začíná to chytat zajímavý nádech, ten příběh, to je pravda. Halo, ber to, ty vole. Nabitá. Perhaps I should take this. Nice. I hope it won't be needed. Did a child make these? S motivem květiny. To se hodí, no? I hope you're finding your room comfortable, Dr. Watson. I can't just leave Holmes here alone. Photograph seems recent. Prostě mu dali lobotomii tady. Ne, hej, co ty, babo? Miss? Too bad my parents had to leave so soon. I haven't seen them for months. When people shout, all I want to do is find a dark corner and hide. I can't bear Ty it. sedíš v trávě, týpku tady. Hear them scratching. Don't you hear it? The nurses don't believe me. No one helps me. I want them to fly. I don't want to guard block B tonight. Poezie z pera pacienta. O, můj půvabný horský kvítku, tvoje láska tu ze schází mi. Vůně tvá lidem jest k užitku, vynáší je vysoko nad zemi.
Asi ne, no. To jsi psal ty? Struggling to remember something. Cigárko. Area is off limits. A patient has escaped. Kámo, vím, ne? Sami jsme ho pustili. Nazdar. Looks dusty but functional. To je super. Oh, we never use that. I think it connects somewhere downstairs. Tudy mu spustím klíč, ale já ho nemám. Ah, Dr. Watson. Just the man I wanted to see. Professor, I'm surprised you're not trying to catch that escapee. To, jak se máte, povídejte, přehánějte, dávajte tipy na hry a tak dále a tak You dále. certainly kept me out of trouble. Professor, it is time for your appointment with your next patient, Mr. Wolf. Herr Wolf can wait until tomorrow. Jako, I wish to speak with Dr. Watson. vzhledem k tomu, že bych si nejradši dal za poslední dobu nějakou kraftící hru, tak nevím, co vybrat. Only the important ones. And yet I Něco survival crafting, něco takového. Ale ideálně něco, co jsem ještě nehrál. I'm there's not much to know. I'm just an average chap living a rather prosaic life these days. Dr. Watson, those of us who pursue knowledge are anything but average. Now, who are you? Nenapadá někoho něco? Něco zábavného crafting? Style? I'm a physician in search of a stimulating career. I have patients, yes, but admittedly, I'm more interested in the cutting edge of medical research. So when I read about the Black Edelweiss and your work on the healing of minds, I Speedrun. to learn more. Minecraft. Minecraft. Speedrun. But before we continue, I want you to understand one thing. A broken mind. Ale jo, jako když to ten cloudík speedrunuje, vypadá to zábavně, ale obávám se, že to není úplně hra pro mě. Co je s váma? Co máte s tím Minecraftem? Jako já jsem ho sice nikdy nehrál, ale... The former director here. One day he realized that Edelweiss had outgrown him and had to... Bývalý primář. Zbavila se ho, to je 100%. Minecraft, no. Hlavně... Minecraft, ty vole. A nějaká jiná, na kterou by se dalo i dívat? Hele, ten speedrun vypadal sice zábavně, ale... To asi jako ani ne, ale... I was simply admiring your office, Professor. Apologies. Ani nevím, jako já reálně nevím, jak se Minecraft hraje, no. We were discussing bigger things. Was my conversation boring you? A jak se instaluje? I merely... Kde se to vezme? No, I understand full well. You're not seeking conversation. What do you mean? It is obvious. Your mind craves truth, but not in this form. You must witness a practical demonstration if you are to learn. I'm certainly intrigued. Would that be possible? Of course. I propose a journey between the jury of the human brain. You will not leave without being truly enlightened. Kuntz, take Dr. Watson back to the courtyard. Then tell the nurses to prepare the operation room and the girl with the doll. Yes, Professor. Our preparations will take a little time. I will come for you soon, Doctor. No.
Musíme se na toho Wolfa podívat víc zblízka. Ideál Xbox Windows Pro legal, ale když si můžeš se na... What the fuck? Key. Počkej, ono to stojí nějaký peníze? Nechcete mi říct, že se za tu hru ještě platí? I hope everything is to your liking, Dr. Watson. Tak nelegál asi nechci, ale... Ne, to asi můžeme pustit z hlavy, no. Did you hear that a patient escaped? All the guards rushed off to find him. Did you see my son? He's such a sweet boy. Kde Watson teda? Aha, ok. Díky za info. Wolf, nebo jak se jmenuje? Kde Wolf? To je ten básník? To je vrah. Básníci jsou podezřelí. Sakra blbá. Jsi ztrácen. Jo, tady je ona. Že jo, nebo ne? A commemorative photo album. Been a while since I've been in one of these. Ne. Pletu se, tady klíč asi nenajdu. Good lord, that's a lot of records. A nenajdu tady nějaký info o Wolfovi třeba? Jako nevypadá to, no. We rarely have visitors here. One of the patients there whispers to me all the time. He tells me such horrible things. Devon, jsi Wolf? You are Mr. Wolf, am I right? Oh, hello. Who might you be? My name is Dr. Vypadá trošku jako Raymond v Zaklínačovi 1. Doctor. No. I don't suppose you could help. Jenom trošku má brejle. A ne moc vlasů. Asylum in Switzerland, and you are one of its most important patients. But why am I here? That's what I was about to ask you. I can't remember. Sorry, I can't remember anything. It's all right. You don't need to push. Try to relax. Let the thoughts come and go. Now, what comes to mind? Mr. Wolf? Oh, hello. Who might you be? Ale. We just went over this. I'm sorry, but I don't think we've met. Jak se We were jmenuješ? just discussing this facility, the Black Edelweiss Asylum, and why you are here. That name does sound familiar. Holmes, the things I do for you. Excuse me, who are you? And who's this Holmes fellow? I am Dr. Watson, and Holmes is, well, you could call him my imaginary friend. That's just a little joke, don't mind me. But why am I here, Doctor? Am I sick?
I'm sure I can take a look. Gygax do to you? Excuse me? Who are you? Oh, never mind. Julian, co s tím? Excuse me, who are you? I don't know why I keep doing this, expecting something different. K čemu mi tohle bylo? Nice. Wolf je Becker. Proto se o něj tolik zajímá. Wolf je Becker. Jak jí vylákat? Přes Beckera. Zkusíme. Beckere? Zkus napsat dopis tý. Hello again. You won't remember me, but we've met before. I am Dr. John Watson, and you are Professor Becker. You were the previous director of this facility, the Black Edelweiss. Professor, really? Actually, that name does sound familiar. Wait. Let me write it down. I try to recall memories through writing, but they always feel just out of reach. On i napíše o tom, že je profesorem a ona zbystří. Yes, please, anything. Professor Gygax did this to you. She made you forget everything, even who you are. But we will play a trick on her. We will write a letter so that she learns her lesson. Put down what I dictate. Dear Professor Gygax, your vile work has ruined countless lives through needless suffering. Your methods serve nothing but to show your own sick emotional state. You are not, as you so claimed, the future of the Edelweiss, and you never were. And by the time you make it to my cell, the police will already know the truth of how you came to be director of Tak jí píšeme básničku. Signed, Professor Becker. There. It's done. Now, hold on a minute. Who are you? My name is John Watson. I'm a Jak doctor tě to from napadlo London, zden ten speedrun Minecraftu? Ty jsi zvrhlej. And presently I'm risking my life to help my brilliant detective flatmate in the pursuit of a cult of kidnappers, even as I fear it may destroy him. I'm tired and hungry, and I have not had a good bath in weeks, and yet despite it all, I feel alive. Any more questions? Good heavens, sir. You're as mad as they come. Nice. Takže dopis napsaný Beckerem, co s ním? You really are a strange man. Have you ever been mentally examined? One of the patients asked me to deliver this note. It's for Professor Gygax. Thank you, Doctor. Leave it with me.
Tak, teď se někam zaši. Kunz, with me. Kunz! Let's go! Klíč. Skurvený hitboxy. Close, but I don't think this is the key. This is too small to be what Holmes asked for. Od R dorazily první finanční prostředky. R. Kdo je R? R. Nám zaslal věru pestrou škálu. Mohlo by to být rádoby Roy? Ne, to je jedno teď. Zajímavé. Tak koukáš na Klauda, jak to hraje, tak musíš taky zkusit. Občas, párkrát jsem se podíval, no, ne, že bych tomu rozuměl. Jenomže ono se nedá speedrunovat něco, co vůbec jakoby neumíš. Speedrunovat musíš něco, co tě baví a o čem trochu něco víš, jo. Což je na tom streamu konec konců jeho vidět. ale jinak to vypadalo hezky, no. A docela se snažil. Ona dědila tady, ty vole. To bych dovedl taky takhle dědit. To bylo co? Tohle je fakt strašný, tohle je nejhorší z toho. Z té hry. Já nechci hrát šachy, co to je za střelce? An device relief about 2 inches in diameter. This must be what Holmes was after. Okay. Jo, protože ono bych se asi moc daleko zde nedostal, když absolutně o té hře nic nevím. A vypadalo to i poměrně složitě teda, co se tohohle týče. Že musíš tu hru fakt znát, abys trošku tušil. Oh, hello. Who might you be? Don't try to fool me, Becca. I saw your letter written by your own hand. That name does sound familiar. Nice try. What else did you recall? Silence won't help you. V přímém přenosu si počkáme, jako sejme? How about I cut open your brain again? Third time's a charm. Yeah? Já? Dobře, tady bych neměl být. Kde byla kuchyň? Hergot? Já to přešel.
Tak, Watson nebo Holmes teď dostane super klíč. Teď mi dochází, že jsem ještě měl Enolu Holmes 2, ale mně se jednička strašně nelíbila s výjimkou Henry Cavilla. Ten byl dobrý a toho Sherlocka hrál skvěle, jako Cavill je prostě Cavill, ale ta Enola to bylo příšerný jako jinak. Fakt utrpení se na to dívat. Hosty. Chvilku to trvalo, no. Zlomený zub, jemně zbarvená sklovina. No, tady se s tím asi neserou, no. The inside of the cuff is worn. It's been used often. Se mi líbí. A wax cylinder. There is something recorded on it. The writing is mostly gone. Dal bych si topinky. Ještě není tolik hodin, aby se něco neobjednalo. Sice chleba si úplně neobjednám, ale... No, nic tady v tuhle chvíli nevidím, tak uvidíme, jdem se podívat dál. Tyjo, člověče, nevím, kde bych si zrovna objednal topinky, jakože... To bych asi musel něco jiného, ale... Hele, už to tam padlo, Cthulhu, konečně padlo první slovo Cthulhu. Začalo to tady totiž tou Cthulhu tématikou docela smrdět už před nějakou dobou. Ale s výjimkou toho, že Holmes měl jednou nějaký prapodivný výdiny, tak to spíš jenom vypadá prostě, že na nějakou bandu rituálních kreténů náboženských a tedy znáte to. Ale uvidíme. To je hlava? Jo, hlava nás koukám nezajímá. Drahokamy jsou v bance, pán mi nařídil vyslat k vám první várku vyvolených. A aby vyvolení nepronášeli žádná jiná než předepsaná posvátná slova. Pouze tak vstoupí do hromadného tranzu a my se opět posuneme o pár krůčků blíže k vesmíru ze záhrobí. Fakt fanatici. Náboženský retardovaný. A ještě to dělá na objednávku v podstatě pro někoho. R. Looks as if it's been recently used. Nová metoda začíná plodit ovoce. Všichni se naučili text chorálu bezchybně recitovat.
Ajajaj. To vypadá jako celá nebo výtah, to spíš výtah, ale... To musí být výtah. Ale asi ho ještě neumím zprovoznit. Kudy jsem přišel? Co ty, Zdendo, co jsi zdal dobrýho? Dynamo machine. Dynamo. Provides electrical stimulation for the person in the chair. Milku, no to je krása. To je krásná práce. Zase máš celý týden takhle na hovno? Nebo jenom zítra na 16? Tenhle si musel mít Brutus. Teď jsem si uvědomil, tuhle si posílal Dono, ani si nezmínil, jestli Tris nebo Yennefer. Skurvený hitboxy. Máme pauzičku, ale taky to. Tak ti to mám započítat pro Tris, jo? Všechno, co jsi poslal tudle. Taky na to zase časem dojde toho zaklínače, už jsem ho nejméně čtvrt roku nehrál, možná díl. Full grain leather straps, impossible to escape. Oh. Týpek. Get out of my head! Your iron-fisted, devoid of soul. Find reverence for the one Kurwa. that tremble. Lord. Left your surrender your soul and become a servant of... To je velká hlava. Please, no more. Stop it, Watson, John. Ty vole nás. Somebody. Oni se nás tam nechají nakonec. Do not fear what is to come. Let him rupture our world anew. Awaken and let the world behold. Vypadá to, že to na nás nějak působí. Sakra. Sakra. Ale mám chuť na něco nezdravýho, na něco... 4x16 a 2x8. Nemůžu si pomoct, dává mi to dohromady 80 hodin za týden. Člověče, řeknu ti, že jsem zažil i měsíce, kdy jsem tohle měl za celý měsíc, si myslím. No stačí si vzít dovču. Aha, takže teď budeš mít jenom 80, chápu. A pak už asi klid zase, jo, tak. Já už ani nevím, co ti přát, protože nevím, co ty chceš víc. Ale... Hlavně co teď já, ty vole? A very professional brain dissection. Aha. Jo, už jede, už jede.
How ingenious. Jedem! Watson? Holmes. Konečně jsme se zase setkali. Still? I was trying to find more information. Did you think I was just going to sit in my room twiddling my thumbs? I only asked you to find the key. I had everything else under control. Says the man who looks like he saw a ghost. Vypadá hrozně, co? I'm fine, Watson. You're hardly fine. You reek of congealed blood and chemicals. What did you see down there? Never mind me. Where's Gygax? I'm afraid she's over there. I found her like that when I entered, on my word. Cože? What? She was our biggest lead. Yet another wrinkle in our investigation. What do we do now, Holmes? Hush. Let me think. Kdo jí zabil? Komu by se to povedlo? Chytli už Napoleona. The pencil is buried deep all the way to the brain. Instant death. Holmesy? Teda Watsone? Normálně vás začínám podezírat, milý Watsone. The patients here wear the same robes. Tak, kozy? No traces of blood on her clothes. Must have got on her white overcoat. Jako to byla hodně velká záporačka. Takže to je docela matoucí tohle. Ona jí zabila Heidi? Heidi? How did it end up here? We'd better inform the local police about this. Se zbláznil Watsone, ne? Nebo Holmesy? First, we need to determine where our case goes next. Kam dle nalezených důkazů povedou naše další kroky? No právě. Kam? Ty vole. Z tohohle dejme něco dohromady. Zkusíme výpověď. Telegram z New Orleans. A její zápisník. Aspoň dvě. Aj. Já nevím. I had nothing to do with this, Holmes, I swear it. A možná ti nevěřím. Přistihl jsem tě. Možná... No, tak tu poslední už tam nějak jako doklepeme. Sakra, nemám to poslední. Co jsem zkoušel už a co jsem ještě neskoušel? Já to možná nemám, jo, ale... Dopis z banky, ten už jsem dával, nedával? Únosci zdedle všeho rozprodávají drahé kameny prostřednictvím služeb, kde je. Jsem myslel, že jsem dával tohle, ok. Tak, Watsone, let's go. We've got what we needed, Watson. This conspiracy reaches further than we thought. I don't suppose you've ever been to New Orleans? Když zaplatíš letenky. I seldom do. Let's go. There's no time to waste. Přeskočil? OK. Moje chyba, no.
Jsem si nějak myslel, že jsem to tam dával hned jako první právě. There's nothing in this world that cannot be explained with logic and reason. Nothing in this world. Holmes? Holmes? You seem troubled. I'm not troubled, Watson. I am preoccupied. Ale jako jinak fajn hra, fajn příběh. It would be natural to Celkem příjemný gameplay. Musím říct, že mě to celkem uspokojuje. When a doctor does go wrong, they are the first of criminals. They have the nerve and they have the knowledge. That woman did not deserve the title. Such casual cruelty for such selfish aims. I knew another man like that once. He treated my mother, perhaps even killed her, depending on who you ask. My sincere condolences. In the end, she was just a shadow of herself. The outline of the person I recognized, but lacking all else. She was pushed until she cracked. Takže matka byla blázen a my budeme po ní a je to vyřešený. Proto slyšíme hlasy. Konec konců, kdo si myslí, že je Sherlock normální? Nothing compels us to pursue this matter further, Sherlock. We can return to London, report what we have discovered. Let more capable hands take over. Prý schopnější. There are no such. Ano, přesně. Were we to abandon our quest now, I fear no other would succeed in our stead. We know nothing of what awaits. What dangers lurk in the darkness? Nonsense. Hele dost, asi šede. Teď nechci kecat pade. 40? Nevím. So be it. I know you to be a diligent author, but if I may make ale hodně. Kindly omit my mother and her suffering from your tale. Of course. Thank you, John. Ale tak prostě tahle hra je fakt aspoň jako docela fajn. Mnohem víc mě tuhle naštvala ta hororovka za 9 €, kterou jsem měl za půlčky dohranou, ale peníze vrátili, tak je to v pohodě. Kapitola 4. Ah, Holmes. After our trip to nippy Switzerland, I can certainly use some of this New World heat. Do not get carried away, Watson. New Orleans. You could certainly use our answers to my questions. I know, but you look exhausted. Why didn't we find the hotel first? We shall rest when our investigation is over. Přesně, nejdřív na hotel. I shall ask you to handle our bags while I search for the bank. As you wish. Oi! Stop it, you! Our luggage! 100% úmysl. Good Lord, what have you done? That's my stuff. Ah, not an auspicious start, is it? Never mind, I'll handle it. You go on ahead. It's fine, it's fine. I'll just put everything Nešiko, máš štěstí, že tady neexistuje žádný úder. Handcuffs. Are they yours? No nic. Tak, nazdar. Já myslel, že z psychiatrický léčebny už jsem pryč. Nemáš cigáro. Ah, greetings. Where you at, gentlemen? Here to enjoy yourself? Aha. Come on, don't be shy. We have something for everyone. No, tak mě pustí. Why not start with a drink A dost. and Refund. see where things take you? My girls don't talk. Your wives will never know. My girls don't talk. Your wives will never know. Já protestuju. My girls don't talk. Your wives will never know. My girls don't talk. Your wives will never know. My girls don't talk. To je nefér. Děvko. Právě si ta hra zebrala body.
Mám nějaký vodítko, by the way? Kdo je o ním prodejcem klenotů s iniciálou A? Spíš zajímá... Ano, tohle. Can I ask you a question? I'll help you, sir. You have my full attention. Banka se nachází na ulici nad přístavem, nalevo od správní budovy přístavu, přímo naproti vstupu do čínské čtvrti. Ježíši Kriste. Nad přístavem nalevo od budovy přístavu. Já tomu nerozumím. Tam rozhodně nechci. Je to tak daleko, nebo jsem to nějak šeredně mysnul? Na ulici nad přístavem, nalevo od správní budovy, přímo naproti vstupu do čínské čtvrti. Je to čínská čtvrť tohle? Ukažte oči. Jo. Je. Čekal jsem teda něco honosnějšího. Frank Barnaby? Jo, to jsem já. Já mám pořád ty rozdíl oči. Tak si ho sjedem. No jo, je určitě černý. Krátkozraký. Jejda. Sandwich. Bulvár. Paranoidní blázen, kritický myslitel. ale to je jinak, Zdendo. Já hledám důkazy, já hledám stopy, všechno možný. Nikdy nevíš, co se může hodit. Jsem Frank Farnaby. In the flesh. Now, if you'll excuse me. Well, hold up. Written invitation first. Can I present another piece of identification? Nope. That's why we send the invitation. Já nemám. Musím si sehnat poznámku. Over here. Any luck? None. They're holding an auction, invitation only. The good news is, I know who might have one. We need to find Mr. Barnaby. Who? Barnaby Jones? Most likely a local. And do you think Mr. Barnaby will be happy to share his invitation? Let us first find him, then we can see if he is the generous type. Takže, boháč. Kde bychom hledali Barnabyho? Připneme si to? Hlídač. Barnaby. Neznáš? I've heard about that. Let me tell you. Dle místních obyvatel vlastní v čínské čtvrti klenotnictví naznavené originálně Barnabyho skryté drahokamy. Tak, let's go. How marvelous, Holmes. A city within a city. Those lanterns are delightful. Can I ask you a question? I've heard about that. Let me tell you. Sit. Can I ask you a question? I've heard about that. Let me tell you. Those lanterns are delightful. Can I ask you a question? I've heard about that. Let me tell you. Those lanterns are delightful.
It is as though we have been transported to the Orient itself. No jo, mají lampiony a Holmesy na větvi. Nebo Watson. Se mi furt pletou. May I ask you something? Sorry, mister, can't help you. Ask someone else. Tak Wolverine nám neporadí. Hele. Black opals being auctioned at the banking house of E.W. Gray. Locked. No one's here. There we go. America, Holmes. I never thought I should be so lucky as to visit. Let's go. Rather unassuming for a jewelry store. Damn, he at it again. Barnaby still owes you. If he can't pay in greenbacks, he'll pay in blood. Could you help me? I'm bone tired, but yeah, I'll help you. Zářivě žlutý klobouk a zelené sako. Can you satisfy my curiosity? Don't remind me of anything. Someone else might help you better, sir. U splašeného krokouše, kde to je? To je tam venku nebo taky tady? Je, barbecue. Kreolská čtvrť. Nevím teda, co je kreolská. This place has a Spartan charm, does it not? It does. My soul will always yearn for London's gloom, but it reminds me of Cordona in a nice way. To už jsem asi mimo. Hergot, kde salon? To jsem trochu mimo. Could you help me? Doesn't remind me of anything. Takhle to dopadne, might help you better, sir. Tady ví každý úplný hovno. Ale prase. Podle mě tadyhle to je cca kreolská čtvrť, ale... Ale saloon to je kostel? Tam to na saloon nevypadá. Kreolská čtvrť, OK, tak až teď. Saloon. Excuse me, just one question. What makes you think I can be of any help? On prostě neví, on je tady doslova místní a neví, kde je tady saloon. OK, sklad zbraní. Let's go. Why? Can I ask you a question? Don't be angry with me, sir. But I don't Strašný. know. Já nevím, kudy se jde dovnitř. No to snad ne. Dobrý. No tak moment.
Excuse me, just one question. Doesn't remind me of anything. Someone else might help you better. Blbec. Hej? Tak WTF? Našel jsem kreolskou čtvrť, našel jsem salon. Možná to nebyl ten správný salon? Teda já nevím. Já nevím. Tady je nějaký bar. Tohle je kreolská čtvrť. U splašeného krokouše. A kudy dovnitř? Nevím. Can you satisfy my curiosity? What makes you think I can be of any help? Jasně. Kde v prdeli? Tak jsem úplně blbej, někde něco strašně přehlížím. Jo, počkej. No jasně, dobrý nápad. Já jsem furt myslel, že se dostanu do hospody a ona tohle je hospoda. Barnaby, unconscious but with his eyes open. Tak, ber pozvánku. Přesně. Look, Watson, the two of you are just alike. Oh, great. So I look like a haggard alcoholic. Eureka! What have you got? Eureka! An idea. First, we'll need Mr. Barnaby's clothes. Ale no tak. Holmes. Stačí pozvánka, ty vole. Time is of the essence. You will go to the bank, not as yourself, but as Frank Barnaby. Přesně, on má knírek. Nothing alike. Máš knírek? Hat and coat will do the heavy lifting. Just stay cool, Ty play the oči. part, and no one will notice the difference. Trust me. Trust me. Holmes, must we really indulge in this farce? It worked in Switzerland, didn't it? Sure, if you redefine the word worked. Vypadám jako leprikon. You look great, Watson. The guard has myopia, you'll walk right through. Where's my cash, Frank? Jo, ty jsi si všiml dobře, oni říkali, že má zlatý, no. Jsem mysnul. Where's the money, Barnaby? I'll wait here so as not to arouse suspicion. Mr. Barnaby. Yeah. Right you are. Shop owner. Right. Your invitation, sir? Here you go. To je dobrý, on každý přijde a ten týpek na něj. Vy jste pan Barnaby? Ale to už je na druhý, ale. Come on in. Dobrý den, tak jsem tady.
I simply must have them. Excuse me, just one question. It isn't possible for me to help you. I'm sorry. Přestanou se těch lidí ptát, co fakt ho... Is this Greetings. I have no idea what you're talking Je about. stará, nebyla vidět přes ten klobouk. Radši se ujistím. No jasně, že to není buchta. Nebo je to buchta? No nevím, no. They're so black, it's like they absorb light. Rather hypnotic. Černý opal. Běž ty, milý vocne. Tak, měl bych to tady nějak rozbalit, si myslím. This might be useful, I'll make a note. Takže. Armitageovi a hlavně, že potřebuji někoho od A. Arnesonovi a Nakinosonovi. Bla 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 bla. May I ask you something? You better ask someone else about that. Morning, sir, and welcome to the E.W. Gray Banking House. The auction will begin shortly. Name's Zoe Clemens, and I'd be delighted to help you. Pleasure to meet you. Je nám plně k dispozici. Frank Barnaby. I do have some questions, if you don't mind. These gems are rather curious. What can you tell me about them? These rare beauties are black opals, all the way from Coober Pedy, South Australia. When they catch the light, the dark stone becomes a brilliant rainbow. It's something special. Forgive my curiosity, but who was the previous owner? Sir, I ain't at liberty to disclose them details. It doesn't say where these stones came from, no provenance, no previous owner. I'm starting to suspect they were illegally procured. What? We would never. I can assure you these gems were bought from one of New Orleans' most upstanding citizens, a philanthropist no less. If you would like to know more, I could get my manager. You old dog, Barnaby. Didn't think you'd sober up for the auction. An hour ago, you were 3 sheets to the wind. Oh, you know, I hold my liquor better than most. And the auction was an important business opportunity. An important business opportunity. Ha. What have you done with the real Barnaby? Well, maybe I'm drunker than I thought, mister. Mister? What's wrong, Frank? You're looking pale. Don't you recognize your old pal, Grub? Pojď. Okay. Of course I know you, Sheriff. Good. Now, while I have you, there's the matter of your outstanding fines. I've been more than reasonable, but I'm afraid the bills come due. Fines? Right. I'm afraid I don't have anything on me. That's funny. Ain't you at the auction? I weren't born yesterday, Frank. Now, assault, battery, disorderly conduct, that's serious stuff. You got off easy, but if you don't pay up, things get a whole lot worse. Look, Sheriff, I'm not actually... Whoa, whoa, whoa. Think careful now, because Frank Barnaby only owes us cash. But fraud, impersonation, that's weasel behavior. And you know what we do to weasels round these parts. Feed them to the gators. Já jsem si říkal, že nejspíš ví, že nejsme Barnaby. So, Frank, what's it gonna be? Here's all I have. Mighty fine of you. The people of this parish deserve peace. They don't take kindly to visitors.
don't miss that boat tomorrow morning, doctor. Všechno věděl. Úplně nás okrad, šerif. Co teď? Tak už jsme byli okradený mužem zákona. Aha, já už jsem jako prý spokojený, jo, to je. Zajít se na loď převléci, ok. Asi jo, no. I told you, Holmes, I told you it was a bad plan. Now we're penniless and wanted criminals. Hysteria gets us nowhere, Watson. Tell me what happened. The sheriff saw right through me. He knew who I was from the start. Extorted me for every coin I had. Bah, all that matters is what you learned about the gems. I shan't discuss it while still wearing that blighter's clothes. I'm going back to the boat to get changed. Watson je uražený nějaký. Nazdar, my jsme se před chvilkou viděli, ne? Což to ty? Ne, to je tvoje segra dvojče, tak nic. A pox on the crew. Okay. You know, I think the look actually compliments you. Why bother changing it? Forget the sheriff. I'm sure it was simply bluster and bloviation. Čekat, co mám dělat? A pox on the crew. A pox on the crew. Jdu špatně? Teď odsaď jsem přišel. Oh, bollocks, now our clothes are in the bloomin' water. Aha. It was like the luggage had legs of its own. Oh, Mr. Pratchett will have my head. I ain't sure what you did to the sheriff, but it must have been something real hairy to have him chuck your luggage off the pier. With respect, miss, have we met before? If you were the real Frank Barnaby, yeah, we would have. But where are my manners? I'm Lucy. And you are? John. I didn't mean to be rude. I've just had a difficult day, miss. Well, it's barely noon. And you've already made an enemy in Sheriff Grubb. The man starves his gators just in case someone crosses him. John who? Watson. Well, Johnny, if you plan on sticking around, you better change that suit, or Frank's reputation will catch up with you. And then you'll be a John Doe. Alas, I think one of those gators is currently devouring my spare clothes. You've got yourself in a fine pickle. All right, come on board the Nymph of Louisiana. Oj, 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 oj. Here we go, konečně. Watson si užije. Well, let's just say you ain't the only one who's had run-ins with the sheriff. Way I see it, this city deserves better. Now quit your stalling and head on over to the Nymph. I'll be in room 6. This Mr. Barnaby is proving rather useful. Perhaps you're not so different after all. One more word, Holmes, and I'll hand you over to the sheriff. Sorry, was that John talking or Frank? Oh, go annoy someone else while I visit the Nymph. No, nazdárek. Takže kajuta číslo 6, 1, 2.
6. Well, look at you. All dressed up with nowhere to go. I can't thank you enough. As I was saying, our journey has hardly gone to plan. We seem no closer to finding our missing people than when we left. Well, if there were anything to know, Champagne'll know it. She's across everything in New Orleans. Look for her in the fisherman's village behind the Creole Quarter. Thank you again, Ježiši Mason. Kriste. I shall make my way there now. Good luck, Johnny. Keep out of trouble. Jak se hejbu? Nejdeme. Ah, forgive me, Watson. The difference is plain as day. What a remarkable transformation from Barnaby. If we're critiquing wardrobes, Holmes, maybe you can explain why you used to roll just one sleeve up. Did you get bored halfway through? Excuse me, just one question. I've heard about that. Let me tell you. Lodní chýš a vlastní 2 psy. Aha. To bude ona. Jo. Tocqueville? Lafayette! Hush now. No offense, Cher. Them two don't take kindly to gents. Especially foreigners. How can Champagne help you? Trip to the bayou? Feeding a huge crocodile? Some other time, perhaps. Word has it, you know everything that goes on round these parts. Maybe. Maybe not. What you want to know? The bank in town recently purchased a valuable collection of gemstones from a wealthy man. What do you know of it? Sure. I hear everything. This time I tell you for free. Next time, you pay. Thank you. May have been 1, 2 weeks ago. Rich man's butler sold him some black opals. And this rich man is? Don't know his name, only that he from the French Quarter. Další čtvrť. Folk back in town could take you there. That's all I know. You need a boat? I hire him out for dollars. Or a bottle of you-know-what. Thank you for the offer and the help. Takže francouzská čtvrť. Can you satisfy my curiosity? I'm very sorry, sir, but I can't help you. I feel much better in this suit, even if it is not mine. Are you able to help me? Don't be angry with me, sir, but I don't know. Sakra. May I ask for your assistance? Interesting, but I've never heard of it. Nějaký nápady na film dneska? Sherlock Holmes nebo Enola Holmes?
To se nabízí. A taky ty vole, jak najdeme francouzskou čtvrť? Actually, I'm not sure yet. Aha. Excuse me, just one question. No, never heard nothing. Help me, please. I don't wish to be rude, but I don't have a clue about this. OK, tohle je konečná. Je tady prostě francouzská čtvrť jako není. Excuse me, just one question. No, I not heard about that. Sorry. Já jim začínám věřit, že o té čtvrti nikdy neslyšeli. Do you know anything about this? Don't be angry with me, sir, but I don't know. Zajímavý. Can I ask you a question? I'm sorry. You should search for answers somewhere else. Hele, French Market. Can you satisfy my curiosity? I'm sorry, but I don't know. You might ask the others. Can I ask you a question? Don't be angry with me, sir, but I don't know. Tady přece někdo musí vědět. May I ask you something? No, I've not heard about that. Sorry. May I ask you something? What makes you think I can be of any help? Excuse me, just one question. No, I've not heard about that, sorry. Jako, jestli tohle není francouzská čtvrť, pak už fakt nevím. Dobře, zkusíme, jestli nemůžu uhádnout něco. Takže tu plaketu bych použil. Tohle. Škoda, ale jinak dobrý. Arneson. S největší pravděpodobností Arneson. To mi teda hodně pomohlo, koukám. Haló, jste tu někdo, Arneson? Tak znova. To bude tenhle ten. Could you help me? I've heard about that. Let me tell you. Drožkou. Got a spot in mind. French Quarter, and get us there fast. Štandopéry. Arnesonova byla. Let's fucking go. You know, Watson,
The opulent mansions and stifling heat remind me of my time in the Mediterranean. Cordona does sound rather magical. Do you think you shall ever return? I don't know. That place was home to some of my greatest memories and some of my lowest moments. Oh, we will. Yeah, well. Lord help me. No way in. Excuse me, miss. Are you all right? What is your name? Eula, sir. Waiting for someone, Eula? Yes, sir. My brother Davy. Davy Jones? For Mr. Arneson in that mansion yonder. Been 5 days now since I Oh, last heard obávám from se, him. že už není. Come now, why all the tears? Something happened to Davy. Ne, I feel it in my Davy se bones. řešuje. Proč ty slzičky? No, sir. Davy, he ain't like you and me. He's smart in some ways, but he can't talk. Not a word. He's pure and kind. Fear not. We will look for your brother. One presumes this gate is locked. Is there any other way inside? There's another entrance through the stables you could try. That's where I meet Davy normally, but I couldn't get in. See, I couldn't find the key. It wasn't in its usual spot. Please hurry, sir. Find him for me. Tak. Takže kudy říkala, že máme jít? Já jsem nedával bacha, ne? Všem si někdo kudy říkala, že máme jít. Please, Lord, protect my brother. Budou bez tak všichni mrtví. To uvidíme. Jako to prostředí, tý psychiatrický léčebny, nebo prostě tam to bylo dobrý. Tam to byla super. A atmosféra. I rather wish my lockpicks had not been lost in the river. Along with all our clothes, books, tea. Aha, já nemám pak klíč. Co teď? No něco tam leží. So quiet. Yet I doubt there was peace around here. Jsem nepochopil tady s tou cílou, jak se jenom tak pohnula, ale... Could we be walking into a trap? Nice. This must be the key to the stable. No, dobrý den. Our animal has been suffering for days. It's dehydrated, Holmes. Without water, it would die.
Tak běžte provodu moc, ne? Mr. Arneson's cab is still here. No, ale Zdendo, vypadá to, že jsi měl pravdu, no. Cayenne pepper. Všichni jsou mrtví, Zdendo. Or as Watson would say, half full. Mám jí otevřít? You did it. You're inside? Have you seen Davy? No ty jet. But we are on it. Please look for my little brother. Nedoufej, ženská, radši moc. Většinou už to nedopadá. No way in. No way in. Do you smell that, Holmes? Something bad happened here. I know. Be prepared for anything. Velikost 45 za skle s rašelinou. Výzva, jo. Magnetický mužkem, hej. Ten si tam nechal dát nějaký safe jako kráva. Ajajajajaj. Watson, would you please lend me your medical expertise? I'll do my Jo, best. je určitě mrtvej. Tak pojď. Lékařská expertíza. Muž. Přes 30. His corneas are already clouded. A deep stab reached the man's heart. Clean edges suggest a sharp blade, but the wound is too wide for an ordinary knife. To je pěkný vpich, no. Hay on his trousers suggests a gardener or groom. This man has been dead for a week. The result of a sharp object piercing his heart. You are mostly right. But I would bet he died 5 days ago. Heat and humidity will have accelerated the decomposition. Listonoš každopádně potvrdil, že telegram patří Ashmatovi. Burnt papers, now completely unreadable. No, bude rekonstrukce, no. Someone was bleeding, but it doesn't look lethal. The bent end of this candlestick has blood on it. Místo činu vila. The candle was burning when it fell. A trail of wax leads to the door. Someone smaller walked over these boot prints.
few drops of blood, but not from a mortal wound. Tak, rekonstrukce. Počkej, mám potřebu důkazy nějaký, zdá se. Slyším Darth Vadera. Slyšíte to taky? Tam je Darth Vader. Zase mi chybí tom, tadam. O! Teď. No, to je sekírka, co víme my, tak to byl nůž, takže tohle bude špatně. OK. Takže tady byl ninja pro změnu. I will need your help one more time, Doctor. Další nožík. An enormous blow shattered her ribcage. Tady někdo mířil dvakrát přesně. Extremely sharp and deadly. An enormous blow shattered her ribcage. Blooded, broken nails. The poor woman tried to put up a fight. A wound like this could only be dealt by a man of incredible strength. And cruelty. Ale máme aktualizace, chybí nám už jenom kousek. Ten sekáček mi tam nesedí na to, že umřela na nůž. Asi. Ale snažila se bránit, takže tohle mi nesedí víc. Počkej, tady je rozdíl mezi těma dvouma nějak. Tak to nevím. Asi bych nechal tenhle, no. Tak, co tady? Týpek přichází se sekirkou, to mi nesedí, tak... Kterou má zbraň? Svícen, super. A sekirku, OK. Někde tady byly stopy vosku, zaschlé bláto s rašelinou. To bych skoro viděl takhle, no, uvidíme. Týpek jde. OK, moment, tady máme tu svíčku. Moment. Vocne, ty jsi fakt píča. Počkej, to je 5, ne? Dává mi to smysl? Pokud to mám jít trochu po pořadě.
Že tohle sekáček, hej, to mi vůbec nedává smysl, ale... Týpek chilluje. Sakra. Tak co to byla? Sekera nebo? Tadyhle u toho mi chybí jedna aktualizace, to vypadá, nebo dokonce... What the fuck? What horrors happened here? Já jsem ještě nebyl nahoře. What the fuck? To je asi ten zámek, co hledám. Hodně hustý. Note the blade, Watson. A curved dagger, probably of Persian or Indian origin. 9 or 10 inches, I'd say. Vypadá to, že mám všechny důkazy, můžu jít na to. Nevím, jak mi tohle pomohlo teda. Jako tou čepelí by nejvíc odpovídaly ty rány, no. Arneson and Davy, 1881. Fauna of Louisiana. Full of things that bite, no doubt. New Pied Piper. Foreigners missing in New Orleans. Hysterická ženská. Celá dopis. OK, vypadá to, že můžeme dát dohromady rekonstrukci. No to víte, rekonstrukce, let's go. Tak jdem na ní. Ještě jsem teda nebyl tady. Tady to je taky dobrý. What I wouldn't give for a nice bath right now, Holmes. Taky byste si dali osvěžující koupel. Když otevřu dveře, vypadne mrtvola. A dull book about local geology. Even I'd struggle. Davy byl zázračné dítě. Pan Lakovka.
Tak pojďte, jdeme rekonstruovat. Jste živý? Jestli to nemá jít po pořadě, jakože by mělo, tak tohle nechápu. Tohle je jednička. A teď s jakou zbraní týpek přichází? Tady je 6 možností, to je v prdeli. Sekáček a svíčka. Tahle dýka, tu bych viděl. A nebo dýka a svíčka. Dýka a svíčka, OK. Máme dýku a svíčku a jdeme this way. Ne. Jdeme this way. Ne. Tak kurva, to nejde po pořadě v tom případě. Jak to je teď tohle? Tak šel nejdřív sem? Nebo šel tudy? OK, tak šel sem. Kde? Čím? OK, vražda. Pak šel sem. Tady nám taky bude chybět něco. Se mi nezdá. Jo, on tady vzal se, to je divný trošku. Dejme tomu. Pak šel sem. Ty vole, nedává mi, to pořadí mi nedává úplně smysl. Tady bude nějaký fígl. A my ještě nemáme dokonce objevenou jednu celou stopu. Já jsem si toho až teď všimnul. Vypadá, jako by byly dva. Dobrý postřeh z Dendo, mohlo by být. Hodně dobrý. Uvidíme, zda to tak bude. Tak, teď bych potřeboval... Ne, to asi ne. No.
Ještě mi chybí dost věcí, co jsem nenašel, zdá se. A nemůžu si pomoct za těma dveřma, někdo je? To by dávalo smysl, byli dva a měli dvě zbraně. Mně chybí jedno kolečko. A dashing portrait of Mr. Arneson. No, kafe už si v neděli večer dávat nebudu, dneska výjimečně. Ale jestli chcete krátkou pauzičku dát, můžeme. Ne moc dlouhou teda. Ale pro pití si skočit můžu. Tak běž asi teď, protože já tady stejně budu hledat tu poslední pitomost. Já si taky na chvilku odskočím. A za pár minut jsem zpátky. Nech. Kurňa, přijdem tomu na kloup. Za chvilku tady.
Tak, já jsem zpátky. Můžeme pokračovat v pátrání. Okay, let's go. Takže, jak jsme to byli? Chybí nám jedna rekonstrukce celá, jako jedno kolečko. Tohle jo. To je zvláštní. Co tady někde něco? Co tohle? Byl jsem tady, to je zpátky. To jsem musel být. Někde jsem něco nemáčknul, no. This place sets my Nevím, co bych si připnul. Holmes. Mr. Arneson with his prey. Mr. Arneson with his prey. Why does it look so familiar? Že by? Seno. Tea for two. An odd glimpse of normalcy amid the horror. A used kitchen towel. Místo činu vila, ok. Mám to. Tak. Tohle je závěr, poslední by mělo být. Počkej, já tohle dám pryč. Jakože potom všem, co týpci přišli, vyvraždili to tady a sedli si a dali si kafe. No, to opravdu úplně nevypadá. Jestli to jde po pořadě, ty kolečka, tak to fakt vypadá, že tyhle dva, no. Hodně dobrý. Jestli to takhle bylo, tak skvělý. Trojka, dobře, kde byla dvojka? Dvojka byla tady. Takže týpek jeden přijde minimálně tady odsaď. Řekněme. To je divný, ale... Ale nejde tudy. Tomuhle nerozumím. Jestli to jde po pořadě, tak tohle je dvojka. Zabíjí týpka. A jde rovnou sem. Zabít ženskou. Mezi tím teda řekněme tak nějak. Jeho kumpán. Tady svícnem. Zabíjí cápka. Nechápu to. To by byly tři mrtvoly a máš jen dvě. Je to divný, věď. Svícen sekerka. Svícen sekáček. Svícen dýka, no, ok. A co mě ještě najde do hlavy, že to nemůžu uzavřít tu rekonstrukci.
Jako kdyby mi ještě něco chybělo, ale podle koleček, co vidím, by mi nic chybět už ani nemělo teda. Jenom... Tohle je finish. Tak teď vůbec už nechápu, co se děje. Možná nemám tuhle danou. Jo, já tuhle ne to. Počkej, to je prase? A tohle je co? To je lepší. Zkusíme. To jsme si mohli myslet, no. Dobře, takže tohle je 5. Jakože táhne už zpátky. Já nevím, jestli to jde fakt po pořadě, jo, protože v tom případě tohle je až po tom, co... Tak, tady jsem hodně v prdeli. Hlavně jestli jdou po pořadě, jo. Tak jsem hodně a hodně v prdeli. Jako měla by podle mě někde být určitě dýka, ale tady je, hele, zaschlé bláto s rašelinou. Velikost 45, k čemu mi to sakra je? Můžu si vybrat, jako má v ruce zbraň, no, skvělý. Dobře, tak řekněme, že chodil dokola. Týpek jde. Počkej, v tom případě... Tohle není 2. Týpek dojde až sem. A zabije ho nožem. Dáme mu teda do ruky jenom tu dýku. Jo? Týpek jde. Asi tak nějak tudy. A nazdar, pojď sem kam jdeš. Jo? Zamíří sem. Počkej, co udělal s dýkou? Dýka zůstala vevnitř, nebo jí má pořád u sebe? Dýku by měl mít pořád u sebe, si myslím. Dýku má u sebe. A ženská se brání. Týpek bere sekáček ze stolu a zabíjí, to by se dělo. Tohle je úplně divný. Proč pak je až tohle? Proč je pak až tohle? Tak buď to nejde po pořadě. Nejsou stopy do kuchyně. Buď to nejde po pořadě, nebo vůbec nevím. Tohle se mi nezdá. Zkusil bych... Nevím. Tyve, já nevím. Týpek chlastá, zmerčí cápka, tak vůbec nechápu ty kolečka, jak jdou. Teď mi chybí 5. A začne uklízet.
To nemůže jít po pořadě. Počkej, a pak přijde někdo jiný se svíčkou, lekne se, co vidí. No, to by mohlo být taky, no. To by bylo, ale předtím to podle mě šlo po pořadě, ty vole. Takže dvě možnosti, tohle je buď začátek nebo konec. Dobře, takže. To je ale v prdeli, jestli je to takhle. Ženská s chlápkem dávají kávičku. Chlápek nechlastá a sedne si do křesla. Tady přiběhne cápek s dýkou a svíčkou v ruce. Tady tou svíčkou mu natáhne. Tady ho dorazí tou dýkou. Pak dorazí ženskou a začne uklízet. Tyhle, tohle, jak je toho hodně, je to docela těžký. Vůbec nevím, co je tohle. Ale vůbec jako nevím. A nebo fakt tohle. Hej, tady začínám mít ale problémy docela. Tak, ještě znova. Některé stopy nasvědčují tomu, že domem byla tažena zraněná osoba. Dveře označené symbolem zvonku jsou zamknuté. Šlo o zahradníka či štolbu. V hrudníku má hlubokou bodnou ránu. Poblíž krbu nelze přehlédnout stopy po zápase. OK, na počátku masakru seděli v kuchyni dvě osoby a popíjeli čaj. Takže tohle by mělo být správně, bylo taženo tělo, i když nebylo jasně řečeno čím. Tohle podle mě bylo taky správně, protože se snažila bránit a ty nechty, to odpovídá tomuhle. Tadyhle dvě osoby pijou čaj. To je asi tak nějak jedno kdo nebo co, jakože relativně. Tadyhle byl někdo napadený u krbu. Ale jakou zbraní? Mohlo to být místo dýky sekerka, ale ta dýka vypadala jednoznačnějc. Hej, ale kde mohl vzít třeba ten svícen? Nemohl ho vzít někde tady? Protože jako to prostě přijdeš a jdeš do domu se svícnem jakoby jen tak?
Není to, že ho tady někde čapnul, jakože... Tady? Tady přesně takhle? Že bych ten svícen dal pryč? Jinak jsem docela zoufalý, musím říct. Jo, to je pravda, že tam bude sedět služebná sluha, to dává smysl. Máš tu jenom dýku někde? OK, tak jenom dýka. Tady vezme svícen. Jde. A mají z něho svícnem. Zápas. Když ona otázka, kdo je... No, tak tohle je teda cápek. Tohle není služba. Tohodle majzne svícnem, ten leží. Tohodle rovnou kuchne, ten leží tady. Protože původně tady seděl a pil čaj. Pil čaj, ale najednou něco slyší. Jde se podívat. Vidí zápas. A najednou dostává. Týpek pokračuje a sejme i služebnou. Pak odtáhne tělo. Jako nevím, no. Prostě zápas. Kulatý otisk kapky vosku. Nechápu. Tak teda ještě jednou. Kde týpek? Tady byla řeč o nějakém zápasu u krbu. Teda to je něco tohle. Proč tady jako kdyby ta svíčka padala a tady... Jo, počkej, protože tady není svíčka. Ano. Tady padá svíčka, ale jako kdyby mu padal i ten svícen a tady ten svícen leží konec konců, jo. Takže pokud tady padá svíčka, tak nedává smysl, aby tady týpek mlátil svícnem, protože ten svícen leží tady. Aha. Tak ono jich je víc. V tom případě tohle smysl dává. Tohle nechápu. To je někdo jiný. Lexe a opustil svíčku. Máme to! An intruder entered through the back door at night, leaving mud traces in the hallway. Without being noticed, they picked up a candlestick and struck the man in the chair from behind.
In the kitchen, two people were drinking tea. The workman and cook. Už jsem nevěřil. They were startled by the noise of a falling body and went to investigate the parlor. The workman tried to subdue the intruder, but was stabbed by the attacker's knife. Judging by the wound, it was a curved blade. Dobře jsme to dali dohromady. The intruder followed, but since their blade was stuck in the workman, they used the meat Dobře se cleaver on the zapojil table to zden kill do. her. Someone smaller arrived and discovered the carnage. They dropped the candlestick in horror and ran for safety to a room down the hallway. A tam doteďka je ta Meanwhile, osoba. the intruder returned to his first victim and dragged their stunned body away from the fireplace and out into the garden. Tak. A ta osoba je pořád tady. Today started poorly and went downhill from... Co teď? Mladý Davy. Přesně. Přesně, otevři! Davy, please open the door. After all this, Holmes, I doubt the young man would open the door to a stranger. Výborný, no, tak co dál? The sooner we get what we need, the sooner we can leave this horrible place. Teď nevím, co mám dělat dál. Určitě se budeme potřebovat dostat sem do toho zámku nějak, si myslím. The sooner we get what we need, the sooner we can leave this horrible place. Davy, please open the door. Máš pravdu, kam ji odtáhnu? Nevím teda, jestli by nám to mohlo pomoct, ale... There's blood here. Přinejmenším je to zajímavý. Size 10, the owner's footprints were shallow. Size 10, the heels are sinking into the ground. Look here, Doctor. 2 sets of footprints left by the same person, yet they vary in depth. What do you conclude? Perhaps they arrived empty-handed, but left carrying something heavy. Precisely. We'll make a detective of you yet, Watson. Ale obávám se, že tím naše snaha končí. More boot prints. More boot prints. Možná ne. Luxurious shoes, size 9. These fingers were severed with a single clean stroke, but I don't see the thumb or middle finger. Boots, size 10.
Tady někde bylo něco. Look, Watson, animal prints. I wonder what kind. A scrap of silk, soft and elegant. Ale to je vážně asi všechno. Víme, že nejspíš utek člunem. Nevím, co dál. A tam nějaký prase je? Já vím, že to byla jako jedna z variant, ale nezvolili jsme ji. Davy. Davy, please open the door. Potravnej. Mrknem na to. Byla na obraze přinejmenším. Před stolem vím, že tam byla nějaká medvědí kožešina, ale... Nevím, kde jsem myslel teď. Jo, a nějaký kůň tam byl, no. Nebo co to je? Prase, divočák. Socha, no, jak říkáš. Dveře označené symbolem koně. Tyhle nevím, no, jak cápka přesvědčit, aby otevřel. Davy, please open the door. Já nevím, nemůžu třeba něco už, počkej, tak. Něco zkusíme. Asi ne, jakoby úplně, no.
Škoda. Vyhledat informace v archivech. Zvíře u amputovaných prstů. Poblíž useknutých prstů se pohybovalo neznámé zvíře. Amputované prsty jsou okousané. Tak co to bude? Savec? Ty vole, co já vím, sudokopytníci, ty vole. 2 až 5, kurva, ale já mám 5 až 6. Co dojít pro jeho ségru? Taky není špatný nápad. To je fakt dobrý nápad. Nic. Mývalové. Může to být mýval? Skoro to vypadá, že jo. Je smart. Má to moc pěknou grafiku. Jo, ona už tu není. OK. Aha. Aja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 j. Watson, quick. To byla akce. Ty vole, ségra posrala to. Je živá? Ligature marks on her neck. There'll be a bruise, but she should be okay. OK. Ale jinak je úplně blbá. Hustý. Berte to jako poslední varování, pane Holmesi. Doctor, Watson, ještě se podepíše. We were just in time, Holmes. Eula is stable, but lucky to be alive. We should take her to a hospital for a further examination. Yes. I fear I was wrong, Watson. The sheriff is not a man to be underestimated. To lynch an innocent woman just to send a message, it's evil. We're not safe in this city, nor is anyone around us. Help me get Eula to her feet. No. I will not leave here. Kdyby věděla, jak dlouho jsme tam ztráceli čas. No, I will not be deterred. I will get my brother and bring him home. V pohodě, už máš. If my deductions are correct, Davy lies behind this door. He ought to be unhurt, but is no doubt shaken. Davy, you there? Davy, we understand what you witnessed before. It's safe now. You're safe. Please, let us in. Your sister wants to see you. Everything will be all right, I promise. Yeah, them gentlemen speak the truth. Just open the door. Jo, určitě, dobrý. dobrý. Here for you. To se ti povedlo. Davy, oh, come here, you. Thanks, sirs. Lord bless your souls. Let me examine him, miss. I want to make sure he is unharmed. Remember, he may be mute, but he still understands you. What do you mean?
I cannot find any cuts or wounds, but the bruise suggests life here. No, asi to tam nevypadá úplně. I'm not surprised he hid. You must understand, Holmes, he is still young. No, Watson, you've misunderstood. The boy's stronger than you think, and Arneson certainly didn't mistreat him. Don't mind him, Davy. Just tell me this. Ricky. One of the photographs upstairs in the office shows Mr. Arneson with a man holding a curved dagger. He is the one behind it all, right? Good. Please, write his name. And one last thing. Ano. The room with an image of a bell on its door may hold. Teď už ano, začali jsme chybějícíma novinama, ale teď už řešíme skutečně vraždy a záhadno. Mystično možná i. Ale jenom lehce, asi spíš ani. That will do. Sterling job, Davy. Počkej. Co to tam maluje za sračky? Co jsi to nakreslil, ty debile? Chtěl jsem po tobě jméno vraha. Tomša. Asmat. 2 klíče. 2 klíče, po schodech nahoru 2 klíče. Klíč, po schodech nahoru 2 klíče. Hej, jak jsi to vychovala? Davy, things you must have gone through. No tak to je úplně k hovnu, ale... Angels, sirs. All y'all lacking is a pair of wings. Davy is calm and collected despite enduring all these horrors. An impressive young man. Dobře, maloval tam něco nahoru, tak... Jo, tohle je to, co nám nakreslil. To jsou ty 2 klíče. Květináčí klíč není, mokrá hlína. Skvělý. Co to je, Ricky, jak je? Nic zajímavého, výborně. Čím dál tím lepší, milí Holmesy. Žádné klíče. Let's take a closer look. Pečetní prsten. Portrét pana Arnesona, jo, to on tam psal. Aj. OK, jelikož je tady tohle, tak nemůžu typovat. Ale můžu to zkusit. Tak. Ježiši Kriste, snad to není takhle jednoduchý. To bych byl vážně zklamaný. Už jsem se lek. Dobrý. Byl to bait. Tak, ale teď, jak zjistíte heslo? Too easy. Peníze, ty vole. These should come in handy. Bez těch peněz odsaď prostě nejdu.
Tady se mi nedaří. Ale podle tohohle můžu něco udělat. Pytle. Dál jdem dolů zase. Profil Davy? Aha. Já jsem se ho chtěl přímo zeptat teda, ale... Aha. Máš pravdu. Škoda. Ale bylo to fajn. Portrét pana Arnesona. Pomocí pečetního prstenu. OK. Ale kam se poděl prsten, že? Ukradl ho mýval. A ten mýval po sobě zanechal stopy, to je v prdeli. Tak to abych šel. I pray you find Mr. Arneson as well, in one piece to boot. To je předpokládám to zvíře, který jsme honili tam. Ne, počkej. Kde ty stopy začínají? We must stop this, Holmes. All these atrocities. Teď popravdě nevím, kde mýval, jako... My jsme předtím šli tudy. Tady byly ty useknutý prsty, ne? Někde, nebo kde to bylo? Sakra, kde byly ty useknutý prsty? Protože tohle není stopa od mývala, že jo? Hele, vůně vepře. Namývala příliš silná.
This might be useful. Poor animal has been suffering for days. Nemůžu najít mývala normálně. Jo, to jsem z toho zmatený. Can you satisfy my curiosity? I'm sorry, but I've never heard of that. Yeah. No way in. This hole is below the kitchen. Mývale. Promývala neobyvatelné. Tady fakt lítáme po zahradě a hledáme mývala prostě. Já nevím, ale chtělo ho. To je v prdeli. Jo, to by šlo, ale vůbec nevím, jak ji narafičit. Ježiš. Tak jsem zpátky. Já myslím, že musím přes tohle teď odhalit něco novýho. Ale teda... No protože přece... Tady jako asi ne, spíš venku opravdu, ale venku jsme byli teda.
Říkám správně, že tady byly ty prsty, ne? Hele, počkej, nejsou to... Jako to jsou hodně divný stopy, ale je to mýval? Může to být mýval? Ale nějaký nerozhodnej, tak údajně šel tudy. A takový divný, ale asi jako jo, no. Já se taky říkám, že je to spíš na dítě. Wait. Ještě jednou. Vylez, mývale. Ježiš. Mě nenapadlo se podívat do stromu. No do piči. Tak jsem zakrytý, no. Arneson's signet ring, as we saw in his portrait. Skurvený mýval. Joey má recht, že na něj vždycky všechno svede. Já, přátelé, jsem si zase nějakou dobu nepouštěl, mohl bych. Tak, pojďte. Velký zámek, ale velký. Tajná chodba přímo, guys. Plinta. A jdeme šmeděníčko. Kdy konečně začne brát peníze, před chvilkou nás okradl šerif, zasloužíme si něco. Jak se opovažuje prodávat bance opály mým jménem. Davy mu ukázal zašifrovaný telegram. Tak to ať Davy radši kápne božskou. My princess, my love, my heart. Fitting words. Mám šáňo. Well, isn't that interesting? Hello again, Lucy. To je ta štětka. Arnesonův milostný dopis. Má nejmilejší Lucy. Svatosvatě ti slibuji, že jakmile zničím všechny ty temné síly, které číhají v bažinách, navrátím se k tobě s otevřenou náručí. Anakin taky sliboval. Navždy je oddaně tvůj Errol. Vážený pane Andersone. Dopis od detektivní agentury. Arneson chtěl vyšetřování, zajímavé. Co počítáš moc, ne? Tak, teď si budeme pokládat otázky a odpovídat na ně, co říkáte. Víme vše? Co myslíte? Jak zjistit, co bylo napsáno na spáleném papírku? Co já nevím. Lucy. Jak to, že ne? Jak to, že ne? Tak už nevím.
Davy. Jako jenom, že Davy moc nenamluví. Ashmat odvezl Arnesona někam do bažin. To je, jak ho tam táhnul, to tělo. To je v pořádku, spálený papírek. Jdem za Davem. Zpívej. Davy, we know that Ashmat is responsible for what happened here. We must catch him and hold him accountable. I know that you are scared, but you are also the only one who can help us. I believe Mr. Arneson showed you a cryptic telegram that was sent to Ashmat. You are an impressive boy with a phenomenal memory. Can you tell us the contents of that message? Ježíš, on zase bude malovat v šifrách. Watson, please copy down everything he writes. Aspoň, že má dost křídy. Až se bouře rozohní, tam, kde lodě troskotají, u Stevensonova světla v temnotách, poslední přijetí všech... To je čurák. Nemůže prostě říct adresu, nebo já nevím. Musí, až se bouře rozohní, tam, kde lodě troskotají. Kámo, mám v piči. To je fakt debil, tohleto. Co teď? No. When evil tries to knock us down, we get back up. We persevere. I ain't giving it the satisfaction. Tam, kde lodě, jako takhle, u majáku zpravidla lodě troskotat nemají právě. Samozřejmě, že když mu dojde světlo, tak by se to mohlo stát. Stevensonova světla v temnotách. Poslední přijetí všech vyvolených. Jako působí to takový majákovský, no. Poslední přijetí vyvolených. Strážce majáku, poslední samotář, bla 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 bla. Stále zamčený vchodový dveře prostě. Šel bych za Lucy. Dobrý nápad. Lucy očividně ví víc, než řekla. Na tohle odepnu. Jako nemáme tady teď úplně jako nic. Já si myslím, že hlavně odsaď pryč. Možná, že začíná nová kapitola. Mr. Arneson's cab is still here. We still have to find Arneson. After all we have learnt, I fear for his fate. Má to fajn ovládání, plynulý a tak dále. Design, všechno se mi líbí, jako tohle. Hodně dobře ovladatelný, hratelný, žádný píčoviny. Akorát možná běžíme blbě s Watsonem, no ale to už je naše chyba. Taxi! Shit. Žádný mikrotransakce taky ne. Tak, teď jsem v prdeli. Nevím kudy. OK.
Tohle úplně nechápu, ale... Přesunem se teda... Jo, hovno, já se nepřesunu. We must put an end to all this evil, and I doubt we can count on the sheriff's help. Actually, I'm not sure yet. OK, tak my se prozatím nikam nechystáme, očividně. Poor animal has been suffering for days. Tak, teď nevím. Stevensonovo světlo v temnotách. Co s touhle šifrou mám sakra tady asi dělat? Hej, Skrčku, jsi si jistý? Pecka. Prostě pecka. When evil tries to knock us down, we get back up. We persevere. I ain't giving it the satisfaction. No jo, teď jsi hrozně chytrá, co? Před půlkou ses chtěla oběsit, nebo dobře, tak někdo jí v tom si te chtěl pomoct. Ahoj Mavi, ne, vítej. Ale stejně. Nenajdeme ještě nějakou stopu tady? Hele, docela prýma, díky, co ty? Pátráme tady. Pěkná flinta. Ještě na to místo, kudy ho táhnul. Jako jo, to je pravda, to dává smysl. Zdendovi to dneska pálí. Tam bychom v podstatě měli logicky skončit, že jo? Protože ten cápek táhnul tělo tady tudy. Akorát měl člun, ten my nemáme. To je. Tady ztroskotala loď, ale to už bych se asi chytal moc velkýho stébla. Já celkem dobře, před chvilkou jsem to... děkuji za follow. Jasně. To jsem rád, tak to vítej. Vítej. Krokouš. Je to fajn hra. Tady už jsme taky všechno jako vyzkoumali. Vyzkoumali. Jo. Ukradl ho. Máme. Odvezl neznámo kam, no tak super, do bažin. Kde? Neznámo kam do bažin. OK. Nevadí. Ale jo, celkem mě to chytlo. Vlastně dneska hrajeme už skoro celý den, to vypadá. Co tebe bavilo? To vidíte to? Nový follower na takovéhle hře, to se jen tak nevidí. Už mi nějak dochází jiskra. Zdendovitos. Ne, počkej. To úplně nechápu. Já nemám jako ani žádný důkaz k připnutí, nic. To teďkon taková záhada. No sign of a boat.
Počulu ani stopy, no super, no. We must put an end to all this evil, and I doubt we can count on the sheriff's help. Tak to je dobře. Já jsem zatím Sherlocky moc nehrál. Takže bych se někdy mohl podívat i na nějaký starší díl, protože jako jinak adventurky a hry tohohle typu mám rád. Tohle má zatím super atmosféru a příběh, je to prima. Hratelnost, všechno, se mi to líbí. jo, správně Metalik připovídá. Díky. To je hodně hezké. Takže si užívej jeho utrpení. Demit! Dobře. Musíme trochu uklidnit situaci. jo. Ne, jako to je super samozřejmě. Pak akorát je bohužel ten případ, kdy někdo má nutně to nutkání za každou cenu poradit, i když já jsem teda dal nedávno nově do takového toho, když člověk rozklikne chat, aby to tam bylo napsané. Prosím o žádné rady. No. To potom, když někdo přijde a z první tam napálí nějaký spoiler nebo radu, tak to už je potom opravdu. Jo, ale aby ses nenechal zmást, když někdo radí třeba takhle z Denda nebo tak, jo. Mně nevadí, když lidi radí svoje nápady, ale když tu hru neznají, jo, jenom abys věděl. Samozřejmě je rozdíl, když někdo přijde s návodem z YouTube, nebo že tu hru teď dohrál, nebo že ji prostě hrál. Ale v případě, že třeba tady seš a hru neznáš, tak se samozřejmě můžeš zapojit do řešení a dávat svoje vlastní tipy. To mi vůbec nevadí, protože tu hru hrajeme jakoby spolu. Ale samozřejmě, že v momentě, kdy to někdo prostě zná, tak to není hraní, ale diktování návodu, no, tak to je takový to. To jenom, abys věděl. A vypadá to, že mi nefungují sound alerty, ne, že by to byl teď takový problém, jenom. A mělo být sound alert zaplý. No, nevadí. Na co máš to vědro? Bez tak, aby si dal koníkovi vodu. Ty vole, Zdendo! Kurva! Tam umírá kůň, ale... Já nevím, jestli jsi to napsal z prdele, ale... Kde voda? Kuchyň. Vodovod. Já jsem si myslel chvilku vážně, že do toho větra budeme chytat toho mývala, ale ty máš recht jak svině. Honem vodu. Počkej, tady někde byla přece i koupelna nějaká. Co to je? Tohle neznám. Nebo znám? Hluboké rýhy, postel byla odsouvána. Moment. Tobě neměju. Jo, tak super. Jestli ti to funguje, tak jsem rád. Tady bylo zamčeno vlastně. Aha. Teď už bude cena jakákoliv, zaplatí. Obsidian. Skvělný kámen černý, bez něj jsou nám všechny čočky k ničemu. Do New Orleans smíří zásilka z Londýna, příjezd očekávají 5-6 dnů. Až dorazí, víš, co máš dělat. Jsem nějaký nepozorný teď, jsem sebral klíče od baráku. Co ještě paříš? Mavine. Čtu správně nickname? Dense and disturbing notes. It's hard to follow. Bylo mi tohle k něčemu? Přesně najednou přestal hledat vodu. Vocne? Vy jste všudy přítomný. No počkej, kde voda? Fakt ale.
Byla nahoře nějaká koupelna? Ne, tak asi někde na zahradě bude nějaká hadice nebo něco takového, ne? Já bych strašně jako... I když teda jako takhle. Zachránit umírajícího koně je moc hezký, ale nemělo by mě to posunout v příběhu, že jo? Zdendo. Myšlenka to byla moc hezká, ale obávám se, že kuň to má spočítaný. Divím se, že tu ženskou odřízli. Chápu. Já jsem právě teď měl takovou krizičku. Moc práce poslední dobou, málo času. Takže nebyla nějak síla, energie tenhle víkend vůbec hrát nějakou jako pořádnější hru, ale... Nakonec jsem se rozhodl zkusit tohle a vůbec nelituju zatím teda. Takže. Kdybych byl voda, kde bych byl? Asi jako tohle bych mu pít nedával, ale... Hej, já nevím. Nemám tu něco novýho, nějaký fotografie lovců. Ten člověk s dýkou je ve skutečnosti Arnesonův sluha a šmat. A jako to je super, ale co z toho? My jako taky různě, no doslova jako všechno možný. To asi jako nenaberu tenhle hnůj, ne? Teď jsme se dobře zasekli. Nejdřív mýval a teď tohle. Mývala jsme hledali dlouho. Ale jako fakt, vzali jsme si vědro. Tak přece by dávalo smysl. Jsem v opice, no. Dobře Zdendo ty, ale. Jo, jako jo, ale stejně. Příběhově by nás to posunout nemělo. Teda, rychle se mu ulevilo. Tak bych řekl, že spíš bude pumpa na zahradě, než kohoutek v baráku. Asi ano. Třeba bude kobliha z něj, něco v tom. Obávám se, že jsme splnili nějaký side quest. Na koho si bral ty vidle voc, ne? OK. Skoro lituju, že jsme ho zachránili, ale... Ještě jednou. Metaliku, kdy ty si říkal, že projíždíš tím táborem? Teď mi to najednou docvakává, že ono to celou dobu si říkám, to je za dlouho a ono už je to možná hodně brzy. Shit. Pokud to bylo v dubnu. Když se v hoře rozohní, tam kde lodě troskotají. Jo, v květnu, OK. Já, jestli to není tenhle týden. Proč je tohle zelený? Hej, ale... Teď prostě poprvé tady nemám ani tady nic, co bych si jako připnul. Co je tohle? To jsme vyřešili, ne? Přece. Poblíž krbu nelze přehlédnout stopy, za obrazem se skrývaly dveře do tajné komnaty, to je všechno přece vyřešený. Místo činu vila, no.
Zelené je, že si na tom místě našel... Děkuji, ok. Jo, to je v pohodě, to není žádná šílená rada. Aha, ok, děkuji. Dobrá tedy. Takže, ty nové dveře byly pro nás tohle. Ještě, že nemám dneska nahozenou webkameru. Opal! A black opal, cut and polished, easy to sell. Čmajs? Konečně taky bere něco hodnotného. On bere jenom samý dopisy a tak. Při cestě za svým cílem následují posel smrti, vynikající záležitost. Poté bezbázně projdi ohněm, zakrvácející vrbou pro... Co to zase je? Proč to nenapíšou česky? Při cestě posly smrti. Tak havrany třeba? Poté bezbázně projdi ohněm, zakrvácející vrbou pro následují vrány. Jako čert se vyhýbej křížům. No to je v prdeli. We must put an end to all this evil. Já bych... Že bys... Tak, že bychom konečně mohli za tou Lucy, nebo? Místo bylo prohledáno. Že jo, já bych šel vyspovídat konečně Lucy. Lucy je vedle v místnosti, baví, zavolej. Občas mi ta mapa nějak nefunguje. Možná, že teď je to nalajnovaný, že musíme jít třeba hlavním chodem plácnu. Nic. Ale když už jsem tady, tak ať se pak zběžně nevracíme, jo. Počkej, teď přemýšlím, kdo je Lucy. When evil tries to knock us down, we get back up. We persevere. Aha. I've given it the satisfaction. Vezmou nás k tágu. Výborně. Za Lucy. Innocent slaughtered, a woman Vražda nevinných lidí zničená žena. I fear we've crossed the Rubicon, Holmes. Davy is resilient, much like Eula. They will overcome this. You're right, but I worry this portends far worse for us. What have we got ourselves into, Holmes? Jak dohrál ten Newcastle zde do nakonec? 5-0 ve 22. minutě, to je síla. Co je? Tak, kde pak tě máme? Jestli ještě žije vůbec. Lucinka. Who's your friend, Frank? We love a new face, and his is particularly lovely. Can you satisfy my curiosity? It isn't possible for me to help. Klasika. 6-1, hustý. Ty vole, Mavin se taky vyzná. Do pokoje 6. Ty máš pamatováka. Help me, please. No, honey, I've heard nothing. Škoda. Hele, vysr se na něj a pojď s náma. Can I ask you a question? No, honey, I've heard nothing. Škoda, yeah. Johnny boy, so how was it with Champagne? Most enlightening, thank you. And now my friend Mr. Holmes would like to talk to you too. Well, ain't you something? What can I do for you? I'm afraid I bring bad tidings. How bad? It concerns your significant other, Arneson. Arneson? Now, who said we were lovebirds? Konfrontovat a pojď. Lucy, we only mean to help. No word of the matter shall spread. What are you implying?
Tak. Milostný dopis bude asi nejlepší konfrontace, co? The man in this letter seemed ready to declare his feelings for you. Sounds like he was more than a client. It's part of the job. To není žádná sranda, Zendo. OK. Dopis od pana Lakovky. Fotografie Andersona a Lucy. This photo of you and Mr. Arneson suggests the feelings were reciprocated. Looking interested when with the client is part of the job, Mr. Holmes. I don't even remember the man. Ta zapírá. If they ask nicely. And pay. Ta tak strašně kecá. Zašifrovaný vzkaz. Tak a teď kápni božskou, co je tohle. Doufám, že to je dobře. Ne! Tak znova. Takže. Dopis. Fotko. Zástupní prsten. Arneson definitely paid for a ring in your size inscribed "My princess, my love." To už nevydrží. It is for you. Arneson was going to propose marriage. Facts are clear. You know Mr. Arneson and perhaps even love him back. Regardless, he has been abducted. His life is hanging in the balance. Please, help me save him. Oh my Errol! What have you gotten yourself into? I didn't want to believe this could happen. Lucy, Lucy, what do you know? Could it have been the sheriff? I don't know, John. This town has darkness in it. Errol and me, we had plans, dreams. We wanted to make this place better for all the folk who live here. Errol had grown suspicious of Ashmat, thought he was acting odd. He brought up the bayou. I told him to leave it all alone. The water's there, they swallow everyone. A kam nás to zavedlo, co? Hledání jednoho Maura. No. It's local legend. The bayou's dangerous. Any visitor that sees death's messengers, they die. These messengers, are they abstract or a landmark? They're white lilies. You see a path with them flowers, you turn around. All right, Watson. We must find someone to take us to the bayou. Lucy, you have our thanks. We will go and look for Arneson. No, to už žádná stranda nebude. Kam jdem? Moc ne. Potřebujeme najít někoho, kdo nás... Grande Fine Champagne Brut. My potřebujeme někoho, kdo nás odveze do bažin. You both look tired. Lucky we have ways to lift your spirits. No jsme v přístavu, tak to je takový, já nevím. Nějakou malou lodičku jenom, ale nevíš, cápku? Možná bych měl odepnout to šampaň. A co z tý rybářský vesnice, to zní... Co? No? May I ask for your assistance? What makes you think I can be of any help? Čekaj, já to radši odepnu, protože nevím, na co se ten blbec furt ptá. Jako zahradník je první podezřelej. Počkej, tohle asi jako nejsou loďky, kterýma by nás někdy... Kterýma by nás tam jako to... Čínská, správní budova přístav, kreolská, rybářská vesnice. Tady porozlídnu, ale... Hello again, and thank you. Ale která? This tip proved extremely useful. Don't mention it, Cher. Champagne ain't one for trickery. Tadle nás odveze. Now, if you need more help... As it happens, we need to take a short trip through the bayou into the nearby swamp. Of course, you'd receive fair compensation. It's almost dusk.
And only fools go into that swamp at night. Come back tomorrow. Champagne will take you down. Nemluv o sobě ve třetí osobě. It is of grave importance. I won't take you. But if you're crazy enough to go, I'll sell you the boat. Nestačilo by pronajmout? I came across a bottle of your namesake. Will that be enough for a boat? Oh. Warm. The bottle's dirty. But we got a deal. I'll even lend you this rifle. If you're going into the swamp, you'll need it. Do hajzlu. The boat that we came on is to leave tomorrow for Europe. Would you kindly relay a message to the crew for us? We may need them to Flaška pro tu ženskou, co ti pod... Máš pravdu. Of course. No jo. Já jsem to vytěsnil, protože jsem si říkal, co to je za krávu, že příště chce flašku, že musí být hodně velká alkoholička. Volání bažin. Jo, no. At least in Afghanistan, we had nippy nights. Na mrzíci do těch chlastech. Ale já jim nesl šampáň, jo, ne rum. Champagne did not mince words about it. Že by Holmes taky zapádloval trošku. However dark it may be. Hell's bells. To je docela blbý, no, tohle. To je pravda, no. Ještě, že neumí střílet. Ale ne, teď trefí Watsona. Hovno. Settle down, boys. Our friends are as good as gone. This is it, Watson. Zajímavá akce. Zajímavá akce. No. No. Jasně, a pádlovat já musím. Holmes, do you believe the sheriff that we won't escape? One cannot be hurt by superstition. Tak, v momentě, kdy uvidíme lilie a do hajzlu. Ne, to jsou lekniny, to jsou lekniny. To dlouho jsem neviděl leknín. A možná proto, že nechodím moc k vodě. Hodně smart. Okay. A fisherman's hut. Not what we're looking for. Co je? To je zase zrada. Mocné, vyražte dveře. I'll watch the bio while you search the place. Skvělý. Jako tady není moc prostoru. K ničemu celkem. Jednoduše prostě neotevřu. Co obávám, milý Watsone? Že musíte dál pádlovat, no. Tohle teda z tohle nemám úplně dobrý pocit, ale...
Ale snad teda to děláme dobře, no. A dialog napovídá, že jo. Snad. Ach jo. Budou všichni dole. Jako docela pěkně jsme si vedli. A najednou záseky. A trable. Já! Co to kurva bylo? OK. Už asi začínám chápat, kde lodě troskotají. Ne, že by to tady teda bylo dost jako jednoduchý, ta cesta asi. Viděl jsem několik odboček, takže to není úplně až tak... Já taky. Ale tak prostě snad mě to nenechá moc dlouho bloudit, no, jako. Holmes, I think I had something swim underneath our boat. Probably just a rotten log. Přesně, to bude jenom shooter. Did you hear that, Holmes? What do you see? A shadow. Nothing more. Jako, je to tady docela takový... Že se dá jet blbě, si myslím, no. A teď se možná ale jako jenom vracím, teď nevím. If you told me when I binned your paper that we'd end up fleeing the law in a rowboat through the Louisiana Bayou, I dare say you would have hardly been surprised. Tak. Jestli se někdo dokázal zorientovat v tom, kudy jsme jeli, kde jsme a kudy zpátky, tak je fakt dobrý. Já myslím, že ty bubny, co tady hrajou, jsou ideální. the stench of death. All too familiar now. Já si pluju se svou lodí do přízemí do poschodí. Během plavby piju rum. Začíná mě to srát. Jako, řekl bych, že je dost jasný, že jedeme dobře, ale... A můžu se mýlit. Je to asi v pořádku. Jo, hovno! At least we don't have to worry about the boat. Champagne did right by us.
careful of the gators, Watson. It is stupidity rather than courage to refuse to recognize danger when it is close upon you. Člověče, nejde asi. Ale vypadá to, že oni tam naběhnou vždycky sami. Uí. No, asi to bude lepší tudy. Ale teď jestli... Ale tak jako... To řekl trochu pozdě, ne? Já měl rozjet to. OK. Vypadá to, že celkem neuvěřitelně, ale... Asi docela dobře jsme dorazili do cíle nějakého divného. Holmes, hand me the rifle. I can shoot the ropes holding a few of those poor souls. Šetři nábojem a Holmesy. Come on, Holmes, give me the rifle. We shouldn't waste time in a place like this. Jako vážně chceš plýtvat náboje na mrtvoly? Já jsem proti. Champagne lent us that rifle for a reason. Pass it over and I'll lure away those gators. No dobře. Watson, stay calm but be quick. An alligator has noticed us. Chytrolín. Ježiši. That's vicious. That's nature, Watson. Let's try not to annoy them. OK. Tak snad už tady nejsou, no. A teď kudy, že jo? Doleva, doprava, no. Hej, tady to je hustý. That pier looks promising over there, Watson. We're approaching the heart of darkness. Nevěřím. Nevěřím, že jsme dorazili vůbec někam, kam jsme měli. This place gives me the shivers, despite the muggy night. Pojďte, milí Watsone. Neoštřené zranění. Žije ještě? Stejné šlépě jako ve vile. Ašmat vlekl toho druhého od A. Podle Holmesíka. Zase slyším Darth Vadera. Focus on our task, so we may soon leave all this behind. The hand tied here was bleeding in 4 places. This had to have been armed. 4 potůčky krve. This is not Arneson, just another unfortunate soul. Jako docela hustý, no. Díky Hellstorme, já doufám, že něco hrálo. Protože já z nějakého záhadného důvodu jsem to neslyšel, nevím, jestli mám špatně nastavenou scénu, ale předtím si vypadal, že nehrálo. Ale zrovna se to hodilo, co? Já se na to pak musím podívat.
Wait a minute. Je mrtvý, Dave. Všichni jsou mrtví. Všichni jsou už mrtví, Dave. Já jsem to měl u sebe stlumený, ale... Je mrtvý, Dave. Všichni jsou mrtví. Všichni jsou už mrtví, Dave. Tak aspoň takhle. Já se na to potom musím podívat, jak to funguje. Only this indentation was spared from blood. A to je divný, vždycky to fungovalo, ale... OK, bude rekonstrukce? A krátká. Ta v tom baráku, ta byla velká, ty vole. Nějakou dobu jsme to dávali dohromady, no. Teda dopadlo to ještě dobře. Jsem se bál horšího. Ty vole, to je fakt dobrá party hard. The bloody handprint on this stone lacks 4 fingers. The victim's left hand clawed at the soil. Sunken heels, the result of dragging a heavy body. Okay. A heavy weight scored impressions in the ground 1 inch deep. The blood is dry. The axe has not been used for some time. A simple rope. The wood is swamp cypress, endemic to the area. This is how those poor people were crucified. Dlaň pouze s palcem. Blbý. Bowls filled with blood. Nesrali tě tady Mavine ty hitboxy občas? To je jediný, co mě na tom trochu sere. To nahmatávání těch itemů. A worn blade, but clean and without blood. Okay. Ty krávo. Nice. Chybí nám ještě jedna rekonstrukce, nebo jedna část. The initials EA are embroidered with silk thread.
E.A. Grey? Jako ten čaj Earl Grey, nebo jak to je? The prisoner's clothes tossed aside. To ještě nebylo to, co jsem hledal. OK, začíná to být trochu temnější. Mám hromadu nových malých hororovek. No, tady jsme začínali, že jo? Takže... Takže můžeme, až bude trocha volna, ke konci týdne, asi, po víkendu a tak, zahrát nějaký hororovky. Stále se nenašel nikdo, kdo by chtěl moderovat nějakou tu speedrun sekci, kam jsem se omylem navez. Takový instantní punish, no tak tam nejdu, někdo mě tam zavře. Instantní punish za to, že jsem nečet. Days old and rotten. Damp and moldy hay. The prisoners were kept like animals, slowly deteriorating under the gruesome treatment. Ale rovnou to zkusíme uzavřít. Já mám všechno? Nemám všechno? Blesk. Zkus. Tak jo. Takže. Tenhle tady visí hlavou dolů, to mi přijde správně. Uvazujou ho s tím nožem v ruce, nevím, takový divný. Jo, počkej, mě tam něco chybí. Both ends of the rope were cut cleanly. That's a lot of blood, but probably not enough to be fatal. The captive was dragged through hell. Teď. On dělá Lexedy. Blesk. Tohle se mi líbí. Škoda. Já tady ani rozdíly nevidím, OK. Ten ho tady znásilňuje? Co já vím, do prdele? Tak jo, tady potřebuji někde víc těch.
Ono ve finále může být špatně ta party, co tady mám, že jo? Nebo to je... Ne, party je stejná, tohle se mění. Oni ho odvazujou. OK, odvazujou ho. Ale tady ho přivazujou. Bum. To už asi nerozchodil, co? The wood is swamp cypress, endemic to the area. Jsem tady nějaký dezorientovaný. Blood was poured over someone, leaving a gruesome silhouette. Okay. Máme to! Arneson was held captive in this cage until his abductors tied him to a cross and dragged him to the bonfire. Arneson was left hanging here for a while before being freed and led to the altar. At the altar, Arneson's captors performed a ritual on him and poured blood over his head. With Arneson now prepared, he was escorted to the sealed entrance. They used the mechanism with an indentation to open the passage. Super. Tak milý Watsone, máme vyřešeno. The tracks lead behind the stone slab. I should be glad we're out of the water, but I'm not. No.
tracks lead behind. The stone slab. No, ale jako kde najít mechanismus? Ten... The tracks lead behind the stone slab. Hele, hele, hele. Ah, covered in blood. Tak, teď nás tady zabijou a bude mrtvý. Jako konzerva lunchmeatu. Something is wrong with my lantern. Give me a minute. I won't wait for you. I'm going in. Kamo, nemyslí si, že půjdu sám. No. Ale tak to by byl aspoň ending. Tohle se mi líbí. Správná atmosféra. Nevím, co je to za hlasy, ale nemám strach. Čmajs? Kámo, mám v píči. Teplá? A je, Holmesovi zase hrabe. Jdi za světlem. Doufám, že nezjistím na konci hry, že ležím někde v bezvědomí a celý se mi to zdá. Protože halušky už měl. Podobný halušky už jsme jednou zažili, no. Bylo divný trošku. Hop. OK, tak to nebyl dobrý nápad. Tak jako mě říct, ať něco nedělám. Mím mohl rovnou začít předčítat. Asi takový, jako když mi někdo při kalbě řekne, ať už tolik nepiju. Mě úplně odsoudí do záhuby. Každopádně to je zvláštní, no. Tohle je tam jediný takový jako s velkým otazníkem, jakože... Ačkoliv hodně fanatický kreténi náboženský, retardovaný a teda. Tak přece jenom vše to tam bylo tak nějak zatím založený na racionalitě, aspoň tak působí. I když tajemné. Tohle je jediný, když jsme měli ty halušky poprvé, naznačovalo, že by tam mohlo teoreticky být i něco víc, anebo že je Sherlock jenom cvok. Tak uvidíme. Damn it.
Nemůžu nějak? Musím něco přehlížet v tomhle. Jejda! To jsem nečekal. Nikdy nevíš. Ne. Dobrý. Ale. Tak to už byl skem jak hovado, ale. No. A nemůže to, jako, kdo zjistí, že to prostě není pevný, až když už tam je 5 nohama. Chápete, co myslím? Tak jako nemůže si všimnout, že to asi není úplně pevný a nechodit tam dál. On si chodí jako by nic a najednou. Já jsem to podle mě tady složil. A tady se to objeví. Škoda. Nějaký Cthulhu tady. Jako ta cesta tam vede, ale když já z toho padám. To jsem taky zkusil Zdendo. To je možný, no. Ale v těch minulých haluškách mi to dalo aspoň jednu nápovědu tady. Tady tak nějak. Ruka, dobře, je tam ruka, tak pojďme přemýšlet, ruka. 5 prstů. To mnohý, to Arneson asi ani nemá. Jo, počkej. Já jsem si myslel, že na jedný se mi to ukáže a na druhý se mi to složí. A co když je to jenom prostě tak, že na jedný se mi to ukáže a na druhý to je? To znamená, já bych běžel, pokud by to tak sedělo, tak bych běžel tadyhle na tom výklenku a prostě bych šel rovně doleva, okolo, doprava a nahoru, no víte, co myslím. Tak schválně. Počkej, je to naopak, zrcadlově. Mezi palcem a ukazováčkem, tak... Oh my god. Jsem genius. A dobře. Ale stejně 100% se rozsekám.
úplně mrtvej, totálně. Mrtvej, protože to nepamatuju, že jo? Vůbec nevím, kde se šlo okolo klece, bylo to nějak jako takhle, že jo, tak nějak divně. Maminko! Co se dá dělat? Speedrun. Tak co, existují na Sherlocka speedruny už? Ona je to docela nová hra tohleto. No, dobře. Ono se to tam někde ještě kroutí nějak debilně. Ruka... Počkej, jo, ono to jde ještě jakože do strany hodně. Hele, okolo klece jdu jakoby na 3 kamínky a pak jdu na 4 na druhou stranu a pak jdu zase zpátky k další kleci. What the fuck? Co to je za cestu? Okolo klece jsem šel podle mě na 3 kamínky. OK. And now, axes? What on earth for? Tohle bude kapku složitější. Bez tak, jako ve filmu Rituál. Znáte někdo film Rituál? Teď mě napadlo, abych nespoilernul. Tak já už to teď nemůžu doříct, tu pointu. Abych nedal spoiler. Viděl někdo film Rituál? Ale teda jako není špatný, abych mohl, ty vole, že bych si pustil dneska. Já se tímhle jenom vrátím, ne? Podle mě. Jsem si mohl vybrat, jestli půjdu zleva nebo zprava. A teď bych to tady měl nějak vyřešit. Hlna luch.
No tak. Jsem se nedotk. Now it is glowing, but why? Jsem se musel nechat sejmout, nebo to? Jo, moment. Oni na sobě nemají krvavou skvrnu, ty sekery, oni mají na sobě ty znaky, že jo? Tohle vypadá takový divný six s vlnovkou dole a tohle je sluníčko s kopetinkou. OK, to jsem nechtěl. Jediná neplánovaná smrt v historii tohoto streamu. Ve všech hrách overall. Jo, Mavi, ne, neboj. 100% true story. Já tam nevidím. Ale víte, co je smutný? Když najdete pravděpodobně sympatický rébus. Je nakonec snazší udělat tohle, ale teda jako ne, že bychom si byli jistí, že víme jak, jo. Možná se pletu. Ale dávalo by to smysl. Proč se... No vida. Jsem si splet znak, jenom nic víc. OK. I hope that was all. I can't take any more. A mohlo to být i horší. At last, the lantern's working again. Holmes, I'm coming. No. Jako prostě rozdělit se v těle ještě v prostorách. What are you doing? Sitting in a place like this? Jak si můžete vysedávat? How did you get through the maze? Borec. Tell me, Watson. What maze? I walked straight up to you. You saw me. Vypadá to, že Holmesovi začíná hrabat. How did you get out? Sherlock, what happened? Are you feeling all... Oh, heavens. Is that Arneson? Why didn't you mention him? Stay put. I must check if he is alive. I just need a second, John. Výborný. Šéfa to sejmulo. Co teď budeme dělat? Kdo nám bude platit? I need to focus on Arneson. Jaký je vlastně pozadí Sherlocka, jakože je to třeba nějaký zbohatlík? Jo, víte, jak třeba Lara Croft je, pokud se nepletu, tak hrozně dědila nějak. Takže si mohla dovolit prostě výlety tamhle na ledový pól a já nevím kam všude do nějakých hrobek tichuánských, bla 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 bla. Prostě na to měla. Jo, ale ne, jakože prostě tadyhle se Sherlock sebere a cesta do New Orleans, Holmesy, platím všechno. A cesta do Evropy, Holmesy, je to na mě. Nebo moc ne, to je jedno. A nemluvě o tom, že on měl za úkol vyšetřovat zmizetí jednoho moura, že jo, ale bojím se, že ty náklady spojené s vyšetřováním by se tomu obchodníkovi ani nevyplatily. Že má geniálního bratra. Aha.
Let me forget, please. Let me forget. Okay. I need to focus on Arneson. Nějaký značky tady jsou. Focus on Arneson. Lálko. Ale v seriálu měl basic rodinu. Ono toho je hodně, no. Ono se asi nedá. Asi to budou různý variace. Já jsem viděl, co jsem viděl já. V seriálu. Jo, počkej. Já jsem viděl jeden. Říkám správně? A toho hrála Lucy Liu. A to byl nejvíc sexy Sherlock Holmes. Co byl? Nebo to byla Watsonová? Něco takového. Já jsem viděl akorát Enolu Holmes, ale i když se mi strašně líbil Cavill, klasicky samozřejmě, tak ten film jako takový se mi nelíbil. Hele, takže to je půlměsíc jakože Cčko a dole naopak. Doleva jakože drink nebo znak z posla smrti a vpravo kříž. Pokud by to bylo pro nás časem důležitý. Hello? Great one! Lightning! I should examine him before he has another seizure. Jediný správný Sherlock seriál je ten s Benediktem. Hej, to mi nedá. Já si nejsem jistý, já kdysi jsem viděl omylem nějaký díly a Lucy Liu určitě hrála někde. Nebo nějaká taková podobná. Jak prosté, to bude ono určitě, jak prosté, Watsone, že jo? Sherlock Holmes, jak prosté. Angličan Sherlock Holmes začal od znova. Jo, takže ona nehraje Holmese, ona hraje Watsonovou. Doktorka Joan Watsonová, ok, Lucy Liu. A to se zase jako, hele, Lucy Liu, ta může hrát. Hele, Lucy Liu by mohla hrát snad i toho Geralta z Rivie. Nebudeme vybíraví. Tak. Blunt trauma to the cranium, dilated pupils, lips moving without a sound. Což mě přivádí k tomu, že do půl roku tady máme 3. sérii Zaklínače. Poslední s Henrym Cavillem. 110 beats a minute. Cold sweat. 3 ribs fractured. Za 3 neděle máme taky mistrovství světa v ledním hokeji. Severed fingers, the wounds are inflamed. Arneson is delirious after all he's endured. We can't get him to the boat in a state like that. It's dangerous to us and him. Takových věcí. Jak lze sklidnit pana Andersona? Tak to fakt nevím. Já bych ho dal do klece, ale to asi není správná odpověď. Tak teda pro Zdendu, klec a krokodýly. Taky ne. Myslím, že správnou odpověď ještě neznáme. Please tell me there are no eels inside Arneson. Se divím, že je živej. This is Dwale, induces sleep and relaxation. Seriál Sherlocka s Benediktem Cumberbatchem si určitě dej. OK. OK. Já akorát nemám moc na co koukat. Teď jsem koukal na Star Wars Kenobiho, to se mi moc nelíbilo. A gluey decoction. The smell is herby but sharp. It appears burnt, judging by the color. Tak mu namíchej nějaký drink. Milý Watsone. Hard to tell what it says.
Hard to tell what it says. Ale myslím, že potřebujeme toho génia tam, ho. To nevadí, to se nějak vyřeší. Netflix, že už prej ruší sdílení účtu, jo, i když k tomu to směřovalo asi už dlouho. Pokeweed berries, though they appear harmless, the whole plant is lethal. Pharmacopoeia, listing drugs, effects, and directions for use. Příručka pro lékárníky. Uzdravit stejně dobře jako zabít. No jasně, dejte tam. Buďte přesní, buďte trpěliví, poučte se z chyb ostatních. Dej mi recept. Some kind of amanita mushroom, extremely poisonous. To já už jsem jako chtěl před časem spíš asi končit, protože je přece jenom neděle večer, ale baví mě to, jo. Tak si ještě dáme chvilku, co? Ještě hoďku třeba aspoň? Než nám nastane blížící se hnusný den před úterým. Takže já potřebuju léčiva, tekutina. To je asi jedno, ne? Hadí jet. No, co tam mám dát jako tu druhou, sakra? Jsem to udělal blbě. Ne. Rulík a hadíjec, skvělý. Rulík a hadíjec, to zní jako něco vyloženě, co bude uzdravovat. Jo, máme hotovo? Tak to bylo easy. Má na čele třetí oko. I need some fresh air. Yes, please go. I'll be right behind you with Arneson. Perhaps you can prepare the boat. Tak tenhle se probral, jo? O! To je pravda, no. To máš, to pravdu. A ještě k tomu rulík, ale... Ale jo? That seems to have calmed Arneson enough to be carried. We'll follow you out. Vy mě budete následovat? Tak mám jít jako nebo? To říkal on mě, ne já jemu, že jo? Ať připravím člu. No hele, konec konců, logicky. Šli jsme sem pro Arnesna, máme Arnesona. Let's go.
Ale naštěstí mě nikdy had neuštknul. Wait, kudy se odsaď šlo? OK. Teď jsem si to chtěl uložit. A já nejezdím zase tak často kempovat, takže... Eyes without purpose, and now see the truth. Tear me mind from my flesh, score me festering soul. Co rýmovalo? Phantoms of nothing we are born to die, filth in the eyes of our eldritch lord. Free my festering soul and let me feel. Oh, please. Za tebou! Free me, let me return. Free me and return. Bacha, chce nám dát Francouzáka. Eyes without purpose, I now see the truth. Tear my mind from my flesh. Watson vyřešil. Holmes, are you all right? Here, let me help. I'm fine. No, tak bychom... Sherlock! Já bych stejně spal v autě, jak se What the hell znám. were you doing? He almost killed you. I don't... You're right. Let's go. Já myslím, že je nejvyšší čas na dovolenou, Holmesy. Tahle hra se mi fakt líbí, musím říct. Still among the living. We are, though not for lack of trying by the sheriff. Well, he'd been telling people you died in the swamp despite his trying to save you. Crooked man. Through and through. Wait, is that Mr. Arneson? Yes, but he's not well. Do you know Lucy? Belle from the nymph? That I do. Please bring her here. Mr. Arneson needs to see a familiar face if he's to have any chance of surviving. Power of the heart. I get you. Wait here. Errol? Oh, Errol! Takhle bys ho vidět Reckon we neměla. should give him space. Farewells are painful. No. Tell me that's not true. Watson? Mr. Arneson has endured a lot. Lost 4 fingers, a lot of blood, and some of his sanity. Částečně ho But with rozumím. rest and tender care, he ought to survive those injuries, both physical and mental. To nemůže vědět. Thank you, Johnny. I'll take care To of him. nemůže vědět, že bude psychicky v Thank you for pořádku. bringing him home to me. We'll be all right. Are you quite certain? Do you have the space? The resources? I will stay with him at the mansion. It is not a burden to take care Nabízí of your love. peníze. His property is in quite a state. It may not be the best place for recuperation. Hush now. Champagne will see it sorted. Then it's settled. Hear that, Errol? Us living under one roof. Careful what you wish for. Oh, and champagne? I'm about sick of watching that sheriff run riot through New Orleans. We ought to talk. Funny. I was just thinking that grub did nothing to save your man. Together, I reckon you, me, and Errol have the sway to make some changes around here. I like the sound of that. Holmes, our boat. Oh, we must make haste. Farewell all. Take care. Fakt se mi hrozně líbí, jako celkově ta atmosféra, ten příběh. Ta hra je bezva. Jo, říkám to, protože ne u každé hry podobného typu, u každý příběhovky, konec konců, kdo sem chodí občas, tak ví. Zdaleka nebývám tak spokojený třeba. Ale tohle se mi fakt líbí. Who's there? Who do you think? Let it be known that I'm handy with this revolver. Nonsense, Dr. Watson. As I understand it, when faced with the imperative to defend oneself, one's comrades, and one's nation, you fled. I... Aren't you going to introduce us, Sherlock?
Watson, meet my brother Mycroft, Queen's Mycroft. Grim augury indeed, for wherever Mycroft travels, tedium surely follows. In contrast, of course, to Sherlock, a man whose obsessive pursuit of the trivial tears through the most carefully laid plans like a hurricane. Do you have any idea what you have disrupted? Your ego is inflated as much as your waistband. What word comes to mind? You work for the government? International trade is a delicate beast. Your antics and We are international businessmen. Richest relationships. Oh dear, as rich as all the butter you've been slathering on your bread? We need your help. What? There is evil afoot. Strangeness and savagery like I have never seen. Something otherworldly festering in the dark beyond our reach. Co? Things that defy explanation. Mystic forces, magic. You must help us. Watson vyhráblo? It's true. The British government does not invest its resources in the insane or intoxicated. Pull yourself together. I know men like you. Men like you grease palms, whisper in ears, start wars, and Tyhle, ten se rozjel, vocňák. Ovocňák? And the rest of your corpulent cronies. Ha! Corpulent! That was it. Interesting, Sherlock. But as you again drift away from sanity, you find yourself another John. All right, so the choice is made. I beg your pardon? There is only us. We cannot run from this problem. I shall take the book and Davy's cryptic message to Barnes. See what he makes of it. Jako Sherlock má očividně dost, no. No, tak samozřejmě budou možnosti. Buď se tam opravdu začíná dít něco nadpřirozeného, co Sherlockovi leze do hlavy. A nebo jenom prostě mu z toho začíná hrabat, protože už toho na něj moc a jeho geniální mozek si vybírá svou daň. As you were, Watson. Do what you must. Ovšem právě to, jak teď Watson do toho zašel, že něco nadpozemského bla bla bla, to mě překvapilo. Another sinking near Scotland. By the strand for the details. Cool. Thank you, sir. Just back from a trip. Nebývale silná vichřice, kterou mnozí nazývají stoletou bouří, zuří západně od pobřeží Locha Beru. Již po dlouhé 2 týdny a britské úřady se... ale ne. Že by Cthulhu třeba mu nějak otrávili tu čepicu, že by ho otrávili. Ale jo, jakože z mýho pohledu ještě není důvod hledat cokoliv nadpozemského tam. Teď mě tím Watson dost překvapil. Co se nás týče, tak víme, že tam byla nějaká skupina nějakých náboženských fanatiků, kteří skutečně vypadali, že se snaží nějakým způsobem dorozumívat, ať už z bytostí. Prostě fakt, občas to tam skoro jakože naraží na Cthulhu, jo, ale spíš to vypadalo, že se prostě snaží přiblížit prostě debilové. A zatím jsme neobdrželi žádný opravdu faktický důkaz o tom, že by to mělo být myšleno reálně. Jediný co, tak Holmesovi hrabe, no. ...34 pohřešovaných lodí mezi tím je už docela mazec. No tak se necháme překvapit. Královna Viktorie svolala ohledně vzniklé krize mimořádné jednání. No hurá, tak v tom případě všechno zachráněno. Bude meeting. To vždycky všechno spraví. It has been a while, Barnes. Dr. Watson. Indeed it has, and good to see you as always. How can I help? Last time we met, you mentioned your knack for translating occult texts. I was wondering if you could help me with this book. Certainly,
U všech skotů. Where on Víte, earth did you víte, kdo secure říkal this hlášku grimoire? u všech skotů? That's a long story. Vízová random What do you otázka. make of it? It seems to describe pagan rituals, ancient deities. Wow, what a marvel. I can try and translate it for you. Just the pages bearing that symbol. This section, really. Entity of ocean or time. Oh my. Oh, already on it, as you can tell. If you can have it done at your earliest convenience, that would be lovely. Barnes, does Stevenson's guiding light mean anything to you? Well, my mind first goes to Robert Louis Stevenson, an up-and-coming author. I've been following his work in the periodicals. Interesting man. I take it his literary pursuits are somewhat of a deviation from the family business. What makes you say that? He wrote a poem. Let me see if I have it still. Yes. Say not of me that weakly I declined the labours of my sires, and fled the sea, the towers we founded, and the lamps we lit. The labours of his sires. I wonder what they do. I have a book on great British families. If the Stevensons have achieved anything of note, they will be in there. Please, feel free to take a look. It should be on the shelves to the right. Much obliged. Someone is full of pep. Yes. Že by se mu zadařilo u té květinářky. Inspiration. Last time you were in town, he offered me some stirring advice, which I have since acted upon. Holmes is nothing if not provocative. Indeed, the thought of truth is often hard to hear. Jako hrajeme cca 8 hodin. I'm glad to hear. Možná skoro 9, teda opravdu hraju asi celý stream. Ono to jako bude pravděpodobně na 2 streamy, což je škoda, protože mě to baví a abych rád pokračoval, neříkám, já bych byl jako rád, kdyby to mělo další gameplay, ale pochybuju, že by to bylo jako ještě třeba na 2x tolik, jo. A moment, please. Spellbinding. Ale je pravda, že je to takový ten klasický problém. Hraješ, ještě hoďku. Ve 2 ráno vidíš, že to furt není dohraný a další den na tom strávíš ještě 3 hodiny. Jako většinou tyhle ty hry mývají třeba plácnout 12, 13, 14, 15 hodin gameplay. Ale nemáme tušení, no. Určitě se to někam pohlo, ale dá se očekávat, že to je druhá polovina hry, co ano. Co se teď děje? Sakra, překládáš? Nearly done, Doctor. Have you found the book you're after? Ne. No uvidíme. Nejslavnější britské rody. The dreamer's hidden daughter awakens in the flood. That sounds ominous. Don't worry, I'll get to the bottom of it. You won't leave without the answers to your questions. Vlastně. Až se bouře, jo, to je tohle. Až se bouře rozohní. Lokalita, tam, kde lodě klesají ke dnu. To je co? No teď tady u nás. Teď tady u nás jsou bouře. Zkusím to typnout. Nevím.
Tak jsem se splet. Wait. Tak překládej, dětku. Don't worry, I'll get to the bottom of it. You won't leave without the answers to Tak asi to musím vyřešit. Tak ještě jednou. questions. No ale to už jsem přece prostudoval. Podivná bytost související s oceánem nebo časem. Jestli tohle není Cthulhu, tak nevím. Sakra. To fakt nemůžu. Vždycky typuju 3, že jo? A máme to. Easy. Rod Stevensonu. OK, tak to byla zrada. Na první dobrou. Setkání šílené sekty. Maják vystavěný Stevensonovými západně od skotského Lochaberu. Ajajaj. Tak jo. Zpívej. Say, do you possess coastal maps of Scotland? Indeed. Have you figured out what the Stevensons are known for? Feats of lighthouse engineering. You have my thanks for the book. My pleasure, Doctor. Do you need any particular part of the coast? Loch Harbour, west coast. Right then, I'll unroll it on the desk. All yours. In the meantime, I will attend to my translation. Much appreciated. Okay. Kam teď? Watson? Teda Holmes. Už se uklidnil, ne? Si zahrál na housličky. Get the strand, get the true facts. Jak ti to nehraje? Family, Watson. I let go of the best part in Cordona. Now I am left with the worst in Mycroft. OK, to jsem nečekal, to uznávám. Já jsem myslel, že... You held your own against Mycroft. It makes for a formidable foe. A daunting brother.
Go on without me, Watson. I need a rest. And a smoke or two. OK, tak to se nepovedlo. Albion. No, jdu s kratkou. Je to sice dál, ale aspoň horší cesta. Já už k němu dovnitř zdá se nemůžu. Já myslel, že mu podám raport o vyšetřování. Jak se nám vede. Nazdar. Dr. Watson, how nice to see you, despite the inclement weather. At least my flowers are enjoying the rainfall. Sakra. Don't worry, I'll get to the bottom of it. You won't leave without the answers to your... Tak to jsme v řitě. Questions. To je zvláštní. Aha. Tady máme jeden. Jako fakt až čtvrtý, jo. Tak já už nevím, který. Jo, až čtvrtý, tohle ten to je. Doctor? Barnes, have you finished with the book? Yes. I've written out a translation of the section you wanted. It, puts the grim in grimoire. I thought as much. Long story short, it details macabre rituals, death, leviathans, and the apocalypse. See for yourself. I must ask you to leave the book with me so I can read more of it. It's compelling. Very compelling. Co dáme mu jí, ať si zažere, ne? You have been of great help, so yes. Excellent. I could barely put it down. Že jo? Taky má očička už jako, že se nevyspal pár týdnů. No.
Ale nakonec to bude tak, že to celý bude na nás v uvozovkách nachystaný. A dostanou nás. A fascinating book. Thank you for the opportunity. Doctor? Mycroft, here to buy a book on fraternal dysfunction? The Holmes family is beyond counseling, Doctor. True, more deserving of scientific study. What do you want? I came to warn you. Perhaps you have a moment to... Sorry, I reserve Tuesday afternoons for time with friends. I'm worried about Sherlock. He's not well. You should know that he has had episodes in the past. Detachment from reality. He will need your support. Such gall. First you crush him under your boot heel, now you ask me to pick up the pieces. Your emotions are impeding your rationality. He needs to be distracted, diverted into something less harmful. Surely you jest. Only one thing shall truly bring him peace of mind, and that is solving his case. The last case he pursued so doggedly was Cordona. He came home a wreck, and this time I fear he may not return at all. You are not his father, Mycroft. Not anymore. He is a grown man, a brilliant man. I know you care for him. I just wish you also respected him. The Crown cannot help you. But I can. Give him this. What is it? A confidential note tied to his case. He may see value in it. Just do not tell him it came from me. Oh, speaking of the Crown, perhaps you can help us with another matter? It requires some local knowledge. I'm all ears. For your eyes only. Here is a folder with all the details. Nový případ, si děláš srandu, ne? Nemám čas na nový případy. Go on without me, Watson. I need a rest. And a smoke or two. Pořád? Yeah. Ježiš, který to byl tenhle? Jediná trefa. Předpokládám, že majáky jsou k ničemu, ale když už jsem tady, tak to tam najebu. Tohle by mohlo být dobrý. A obřad procitnutí. Rochester, to je ten, co tam předtím psal ty dopisy, ne? Hodlá uskutečnit zvrácený rituál, během něhož má v úmyslu obětovat stovky etnicky různorodých osob unesených ze všech koutů světa. Proto nám vzali toho Maura, já potřebuji toho Maura pro týpka. Všechno jsem zjistil. Holmes, I have the translation. Barnes will keep researching. Holmes? Watson, did you hear me? Barnes gave us a preliminary translation of the book. I think we have a lead. Sherlock, what is it? I find myself burdened. It will come as no surprise that I tend towards obsession. Indeed, obsession oft grants me the insight that I've become my stock in trade, but my greatest asset. Yet I cannot deny this nature proves as much a hindrance as a boon. It has cost me friends, colleagues, brothers. And despite my obsession, as I contend with the matter at hand, no closer to understanding than when we began, I must conclude that I am of no worth at all. Without an answer, what use is the question? Sherlock, this is no time for despair. The book is real. Those men went mad. John, I fear that I am as mad as the rest of them. Co mu říct, no? I bore witness to the same events. Ale stejně by mu řekl něco, ano, jste šílený. Jste šíleně geniální, blablabla. I can attest to their occurrence. So take heart, for it was as real as you or I.
and thus we must persist. Lives hang in the balance. If you cannot see your worth, then trust in me, for I see it. And I know of no other man capable of putting this matter right. Thank you, John. Would that I possessed even half your courage. Pray tell, where does our journey end? Ardnamurchan, Scotland. Let's go. Well, shall we be off? Yes, of course. You can apprise me of your actions while we pack. Je to tady. Maják, bouře a procitnutí. Ajajajajajajaj. Tak schválně, zblázní se nám Sherlock. Zjistí se, že šlo o nadpřirozeno. Holmes, if we don't make land soon, I fear we will join. Ztratí Watson svou buřinku? To vše se dozvíte na konci pořadu. Vyleze bájný obávaný Cthulhu. These seas have taken too many, John. Let's stop them from taking more then. Ty vole, to jsem už jako nezmiňoval, napadlo mě to teď jako, že to... To by bylo blbý, to by bylo jediný blbý. To by bylo snad jediný, co by dokázalo pokazit zážitek z té hry. Jo, jako... Že ve skutečnosti blá, celou dobu seš v psychiatrický léčebně a tohle se ti jenom zdá. A třeba chodíš s cápkem a blabla, prokletý ostrov, znáte to prostě. Konečně máme zase abilitky. Ale tohle je dobrý cylindr. Hele, nechtěli by se už vyspat ty borci někdy? To se přece nedá. Počkej, tady musí být někde nějaký... Zatáhni ho za ocas nebo tak něco. Ne, ale ty očilí, to není možný vůbec. Aspoň cestou si mohli někde schrupnout chvilku, fakt. Barred and barricaded from the inside. No, když to nejde oknem, tak to buď půjde druhým oknem, a nebo jsme vážně v hajzlu. The weather here is so fierce, cannot even hear my own thoughts. A na jakou? Hej, WTF. An old cannon, probably rusting here since the 16th century. Ouroboros, a snake eating itself. An ancient symbol of eternal renewal. Fresh marks, something scraped along the stone. This door requires a very specific key. Skvělý. Pro změnu potřebujeme very specific key.
Holmes, look. There's a body here. Not just any body, it's Ashmat. To je Ashmat? Loužička krve. A human-sized imprint. Someone fell on their back. Vidíte něco podezřelého? A human-sized imprint. Someone fell on their back. Ah. This branch was recently broken. The wood is still green. He crossed the ocean twice for his cubs, only to end up splattered on this rock. Seems everyone is disposable. The body is still soft to the touch. He died recently. Scratches, bruises, and stabs, all self-inflicted. Oh, his eyes are gouged out. The infamous curved dagger. It's tied firmly to his hand. Já za to nemůžu zden dole. A broken chain. Something was attached to the end. His body succumbed to all those wounds. This is why Ashmat fell. The chain got caught on the bush and he lost whatever was on the end. Jak zastavit rituály, tak to fakt nevím. Podivné symboly. Hele. This medallion saw frequent use. Interesting occult pattern. What drove him to Odemkneme tím. I fear we are about to see for ourselves. Where did the shirt come from? Oh. Okay. Pěkné, temné, jak se nám to líbí. Hrobky, jeskyně a tak, medailony. Srdce? Masterful piece. To je pěkný.
sealed shut and seemingly for a long time. Okay. Co dál? Something in the caves drove Ashmat mad, and it might still be there, so let us proceed with caution. Tak, co je první? Týpek, krev, tadyhle nějaký dveře, kliká, nevím. Dojí krev, něco takového. Mele asi. Máma mele maso. Tadyhle se váží. Vypadá to jako srdce, ale je to spíš jabko. A vyváží to zlatem. Což znamená, že byla fakt velká inflace. Takže za jabka se platilo zlotem. Mniši se začali modlit k ekonomice. Nevím. Kolečko, kolečko, klec, klec, klec. Tady ten zase mele. Tohle je divný trošku, není? Jako namlel a pak se mu to zabodlo, nebo? OK, to je divný. Jediný, čemu tady rozumím, je ta inflace. Se pozvracel. My revolver is loaded, just in case. This vessel is covered in dried blood. Ježiš, my tady umřem. We need fresh blood. And no, I'm not volunteering. Fear not. I think Ashmat can help. Jako vážně? Se mi nějak přehodilo ovládání. Nemusím držet shift na to, aby sprintoval. Do you have anything to hold blood, Watson? Fine, take my flask. Yeah. Ježíšové a Dagoni. Dagoni ukřižovávají Ježíše a berou si je zlato. Koukají za mřížema. Ze zhora chčije krev pro Dagony. Dagoni koukají. Nevím. Dobře. Už chápu, kapslokem jsem to aktivoval. Hehe. Počkej. Jo, já jsem šel do špatný tý. Tak zkuste. The lever doesn't want to stay on its own. No, to je super, ale já nemám nic, čím bych ji udržel. Watson, hold the lever for me. I must investigate. Já mám vocna.
Někdo je vidra, někdo je kámen. Oh, it's much harder than I thought. Sealed shut, and seemingly for a long time. Holmes, watch out! My lever went back up. The doors, Co? Watson. Hold the doors. Ale ne. Ah! We're trapped. Now what? Look around. There must be something we can use. A rather accurate depiction of the human heart. Hele, já vám z toho nemám dobrý pocit, jako. Pro vsunutí... Ježíši Kriste, díky bohu. Já se bál, že tam nacpe pazouru. Můžeš tam nacpat tohle. Oni pak no jako, já si úplně myslím, že to je dělaný něco jako na nás, že skutečně oni nás třeba k tomu rituálu potřebujou, ne? Že to bude něco plácnu, já nevím. Že potřebujou někoho, kdo tomu doopravdy věří, nebo nevěří, nebo něco na ten styl, jo? Že nakonec zjistíme, že to celou dobu byl na nás dělaný plán a že jsme jim nakonec v tom my pomohli. A díky nám skončí svět. Za předpokladu, že by tam nějaká ta nadpřirozenost fakt byla. Ale to se asi úplně nestane, takže... My budeme tadyhle sbírat tyčky. Už nevím, kam to mám spát. Nic jsem mrtvý, Dave. Asi myslím, že bych mohl mít skoro všechno, a... Jedna mi chybí, tady. Moriarty? Ty, já to nevím, kdo je asi. I feel like these walls have eyes. Někde tady bude ležet na zemi tyčka nějaká, no. Be ready for anything, Watson. Buď připraven na cokoliv, to je dobrý. To je... It's all right, Watson. It's merely a chest with peníze, konečně poklad. Made of obsidian by the looks of it. Zavři oči a nastav dlaň. Vložím ti do ní obsidian.
Ne, to je úplně idiot. Tak to předáme Watsonovi, nebo já nevím, něco takového. Jo. Frescoes on the walls. I hope they are merely impressionistic. No. Use these with care. Let us be the first adventurers to raid a tomb without destroying it. OK. Takže mince s rozmyslem, jo? A to zrovna nemůžu uložit. Tak počkej. Takže týpek si zabod do oka nůž a začal chcát krev. Dobře, to jsme udělali. Tohle úplně nevím, to jsme asi taky udělali, tyčky jsme udělali. Klece, nevím. Kolečka, možná, nevím. Jesusové. Jo, a tady. Jabko. Cena jídla se vyváží zlatem. To je ta inflace, o které jsme mluvili. Takže tamhle je cena jídla a my vyvážíme zlatem. No, a co dál? Terrific. Now, onward before they close again. Let us hope our paths converge, Holmes. Longer. Co říkáte na speedrun téhle hry? Že bychom si dali opáčko. To by bylo samozřejmě dlouhý, no. Holmes! Help me. I'm coming! Keep talking! Sherlock? I'm coming! John, I'm falling. Keep talking! I'm coming! Keep talking! Holmes! Holmes, come on, wake up! Thank heavens. What were you doing? What happened? Why are you running? Why are you running? The whirlwind. Stars are so distant. The sun inverts the earth. It becomes transparent. Sherlock, snap out of it. Nothing is everything. We are so small, inconsequential. Dostali ho. Shadow in the dark. I think we best go back. You are not well, Sherlock. No. We are so close. We cannot. You asked that I intervene if I saw you cracking. This is me intervening. With every passing minute, another life is extinguished. We must stop. Rochester, we must end this. Ah, Sherlock, you almost died. Do not worry about me, John. You have other men to save. Hmm? I thought that I'd seen horrors during Už the jsme war. zase Holmes? Careful, Holmes. What? Já jsem vlastně chtěl tu ženskou, nebo co to bylo, ale ti dělníci Stobar Moar
Jsou naprosto nevzdělaný, bla bla bla. Buranský burani, no. Se mi líbí, jak ignorujou tohle. Hele, zase řekl slovo Cthulhu. Je to jasný. Don't mind my trembling hands. It's not fear, it's a tady už to začíná být docela zajímavé. Ancient ritual sites. I know where this case will be. Pánové? They are all entranced, captivated by the light of the lens. Sherlock, don't touch it. We still don't know what it is capable of. The base appears to rotate. Hands off, Holmes. We have no idea of its purpose. Zajímavý. Sheer form of it, the color, it makes me feel uneasy. Až máte. Nadešel čas, aby se konečně obeznámil s procesem nabíjení. Energii pomocí emitorů. Den zúčtování je za dveřmi. Jednou z chyb by bylo držet tu tvoji obsidiánovou hračku blízko čoček, takže obsidián na čočky. This material feels very sturdy. It would take an enormous effort to break like that. Black, metallic, and with a characteristic hue. Obsidian yet again. All right, enough talk. Time for action. All right, enough talk. Sakra. Úplně vedle. Ty krávo. Ale úplně vedle. OK. Oh, 4 ze 4. Nabité. Time for action.
That's it. You did it. The lens broke. John, the worshippers, we need to make sure. Of course, I'll see if they're all right. OK, co dál? Nice. A pozor. Stop there, shipmates. A storm awakens and we've battened down the hatches. R? Dirty Summers, I presume. Nice to put a filthy, sweat-covered face. No jo, je to on, s jedním okem stříbrným. Nebo prostě kovovým špatným skleněným. That's no way to speak to a captain. Sherlock, get down. Střílej, jo pozor. Watson, you killed him. I didn't have a choice. Well, what's done is done. If we do not stop Rochester, Summer's death will be but one of many. Tak to bylo rychlý, a to se mi zase líbí. Žádný sraní. Žádný sraní ze starou paní. Rovnou pic ho. Ne asi. Je to záporák jako svině. Žádný, že si tady budeme hodinu povídat. Pak nakonec zjistíme, že to měl taky těžký, tak ho politujeme, ještě mu dáme pusu. Ne, prostě záporák. Zlej, zabít. Přesně. Ta hra se mi líbí. Ve Star Wars? Teda jako nic vezlim, ale v těch, co jsem teď hrál, tak tam by se nám ještě tady svěřil, jak to měl v dětství těžký. Přesně, jak říká Zdenda. A proč je zlej vlastně a že vlastně chce být dobrý, bla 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 a tak dále a tak dále. Těžký dětství. Ne. Hold on. We need a plan. Plán jo. Fakt plán, to já vůbec nemám, ale. Jo, prostě. A ani žádný velký vykecávání, jo, žádný proslovy, proč udělal, co udělal a jak. Prostě čus. Přesně. Nejsme tady proto, aby jsme ho nechali vytáhnout zbraň a zabít nás. Naprostá ideálka takováhle reakce. Ještě k tomu, když vidíš, že má zbraň. To se jen tak jako nevidí, taková pohotová, rychlá a inteligentní reakce. Jo? Fakt jako v dalších 9 hrách z 10 by ty kladné postavy počkaly, až ten týpek tu zbraň vytáhne a začne střílet. Stala by se z toho nějaká další jako potyčka, jo, bla bla bla, natáh by se děj, zápletka, všechno. Jenom proto, že ty postavy se chovají jako úplný tupouně. Takže tohle se mi líbí. Khalid lenses are placed inside the lantern room. One moment, Watson. I'll redraw this blueprint. Enough talk, time for action. Přesně, Watson je borec. Pay for padding. They didn't want their cargo damaged. Ty vole, aby Watson nebyl zrádce, ty vole. Jak ho tak chladnokrevně zastřelil, to by dávalo taky smysl, že by ho zastřelil takhle rychle proto, aby mlčel, ale ne. To by bylo moc crazy, kdyby Watson byl zrádce. They make Fresnel lenses, essential for any modern lighthouse lantern. To by bylo hustý, no. Jako nebylo by to nereálný.
Ale to asi fakt úplně. Jo, ale třeba tahle rychlá kulka by fakt jako naprosto odpovídala. OK, co dál? Připravení bedny. Nevím. Slušný. Takže ze všeho nejdřív zničit čočky ve spodní části lucerny. Podle nákresu v dokumentaci. Na každou čočku namíříme 2 paprskové emitory současně, načež je ručně rozbijeme obsidianovým nožem. No to jsme udělali dole, že jo? OK. All right, enough talk. Time for action. Let's go. We shall apply what we just learned, charge the Khalid lenses, and break them with the dagger. That should put a stop to this cursed ritual. All right, good. I confess, I worry about what awaits us. Is it too much to hope this will all come right? If our future is black, it is Tohle začíná být nějak podezřelý s tím Watsonem. brighten it by mere will o' the wisps of the imagination. Come on. We'll go together. Ty vole, ten vypadá, že nás zradí. Vůbec, jako, úplně se mi přestal líbit ten Watson. Úplně se mi přestal líbit. Look at them all. We have to help them. Watson, stop. Rochester will see you. What should we do? We get answers. Ten Watson se mi vůbec nelíbí. Dvě možnosti, je to zrádce, nebo mu hráblo z toho. Ne, tohle je špatný. Sherlock! Mr. Holmes, you are late. Was the path here not as you anticipated? You expected me? We've stood here before, Mr. Holmes. Another you, another me. Many years ago. I wonder what will happen this time. What? Přesně, přesně. Join me. Bear witness to the end. Co? Jo, já teď hraju za Watsona. Já nevím, kam to mám směřovat, já nevidím čočky. Ne, asi jsme plašili, zbytečně to vypadá, ale...
Tahle mi nějak nejde. Čau, ruko. Shit. Já se ale nemůžu trefit. Jo, už. Moje chyba. How could you? It is what I do. No. How could you be so ignorant? For I have never seen more clearly than in this moment. Never felt more than I feel right now. Every fiber of the earth, every molecule reverberates in anticipation of the awakening. The bile of madness rises in our throats just as our master rises below. I see moon beasts, night gaunts, a witch doctor in Tak co? Opravdu se mu to podaří, nebo je to debil, jenom blázen? You are delusional. How did you do it? The compulsions, the visions, was it some form of hypnosis or no? A drug, perhaps, tell me. Ah, there is no ruse. There is no big reveal. It is exactly what it seems. You still fight so desperately against this truth, but you feel it too. Yes? Yes? You are mad. You have mistaken hallucinations for reality. Are you really want to talk, Mr. Holmes? Speak truthfully now. To skoro vypadá, že to dneska dohrajeme, hele. Tohle působí dost závěrovitě. Přesně, halucinace. Racionálně. No, no! You are lying to yourself, Mr. Holmes! Why? If you are not here for the truth, then you are a diversion! But no more! Ruler Kanga! Oh, Master! Oh, Great One! He has come! Schoď ho už! Take me! Accept my sacrifice! The world is yours! Aha. Tak to jo. Ajajaj. Well. OK. To asi nebylo dobře. Něco mi říká, že jsme neuspěli. Že jsme možná nestihli. Ne, že bych přesně pochopil, co se tam vlastně teda stalo, ale... Počkat. Tak a teď mi řekněte, co tam dělal blbě. Jako, to mě napadlo, ale nechci. Ale já tady nemám fakt jinou možnost asi.
To je blbý asi, no. Jako, tady to fakt nevypadá, že bych měl jinou možnost. Something beyond the capacities of my imagination, a world so alien, but so familiar. Yes, I see it too, in your mind's eye. Untold horrors lick their lips in the shimmering dreamlands as Sarnath sinks eternal. Zajímavý. No ono jako. Aha. It's completely broken. Skvělý. Já bych jako potřeboval jenom tohle pošoupnout. A počkej. Ono se to odráží. Já ještě prdel, že to tam nedostanu. Bože. Blbý, co? Protahujem závěr a zrovna, když už člověk chce ten závěr. Já potřebuji k té druhý asi, no. Já nevím.
me see. Interesting. Zajímavý. Ke kterému já se teda dostanu? Já tomu nerozumím, to jo. Jo, protože já mám dojem, že se dostanu až tamhle k tomu ze strany a tam já se nedostanu, jakoby ani. Tohle je k ničemu. Tamhle ten je podle mě zničený, ale. Takže tenhle. Tenhle. Nebo tenhle. A tenhle podle mě ne. Takže jediný, kam se snad dostanu, je tenhle. Hehe. Chápu, no. Tady něco schází, takže to buď najdu. Nevím kde. This could prove useful. Jo, hurá. Tohle je podle mě jediný, co jsem schopný teď rozbít. Ale ruku do ohně za to nedám. Já nemám absolutně orientaci v tom, jak to tady... Jo. But what is the point? What are you hoping to achieve with all this slaughter? Do these people deserve such suffering? They are just tools. Their existence is meaningless unless put to use. Oh, all-seeing master. Oh, grand God beneath. How he has blessed them with purpose. You use them for cruelty. I've seen a man eat his own flesh just to hear the whispers of lizards. I've seen a mother behead her newborn that she might travel to another world. Galaxies swallow each other whole. Light folds in on itself until nothing remains. You know not cruelty, Mr. Holmes. Cruelty is for such knowledge to be beyond the reach of so many. This is hubris delusion. You are Icarus flying too close to the sun. No, no. You misinterpret the legend, Holmes. Icarus flew. He reached heights no man had ever reached. Taky určitý úhel pohledu. Imagine Icarus happy. He burned. Rochester plummeted to his death. And were you to ask him of his choice, he would have not a single regret. Every step I took was necessary. Every drop of blood a blessing. Every death predestined. Surely you understand. It was for knowledge. The only thing worth living for. Why must you remain so blind? Be honest. What is it you fear? No, a teď když víme, že musíme odpovídat podle nich, to je těžký. Stop changing the subject. None of this is relevant. No, no, no! You are lying to yourself, Mr. Holmes! Sakra. Why? If you are not here for the truth,
Then you are a diversion, but no more. Ruler Kanda! Oh, Master! Oh, Great One! He has come! Take me! Accept my sacrifice! The world is yours! Byl tam aspoň checkpoint. Hrome. Kde jsem předtím našel ten item? Aha. Doufám, že mám správný. Jo, no, to je rugbyový tým tohle. To se mi taky nezdá jako dobrý řešení. Máme to uložený? Máme, nice. I'm afraid that it will cost me my sanity, much as it has cost you yours. There is no such thing as sanity. It is only the world as it is, and one's willingness to accept it. Mocné je to na vás. Přiznávám, moc se mi nedaří. To ti přiznám, ale na oplátku? Abys propustil 2 rukojmí.
Moment. Jsem to posral, no. Jsem si říkal. To asi nepůjde tohle, ale... Možná mi něco ještě uniká jinýho. Já tomu nerozumím. Teď mi řekni, stačí tohle? Nebo to musím jebat někam zvlášť, ty vole? Třeba tamhle, že jo? A to nevypadá, protože k němu se nedostanu. Tady to fakt asi vypadá takhle jednoduše, ale... Nevím, no. To zase bude na potřetí, to je jasný. Je no, je to otravný. You truly believe it? That a god arises from below that the world shall end? There is only nothingness. Only chaos and torture and endless time, stretching its wings, baring its teeth. It's
preposterous. It's nonsense. It's... You've drugged me. The fumes in the temple, narcotics, a bad reaction. Oh, you're one of Micros agents. Yes. Yes, this has the stink of my brother all over it. No, wait. Of course. I am dreaming in the asylum. In Black Edelweiss, tied to a chair. You are standing right here, Holmes, as you always do. You said that before. You said we had met, but I've never seen you before in my life. The cycle repeats. Old becomes new, and we remain pawns in the hands of a god. Submit! Submit to your inconsequence! It is unthinkable. It is undeniable. I cannot. When you have eliminated all which is impossible, then whatever remains, however improbable, must be the truth. Now, Holmes! Now is the moment! You know it in your heart! Say it! Say it! To zase nikdy netrefím. It's an illusion. A delusion. I am mad. I have become my mother. No! Rulor Kanga! Zase vedle. Oh, great one! He has come! Take me! Accept my sacrifice! The world is yours! Ale teď jsem si to ukládal. (22:31), to musí být tohle. Se to uložilo vedle, nebo? Prdele. Já jako tohle mě fakt nebaví, no. Ale no dobře, no. You are the sight. It when now. It's real. All of it. It's real. Aha. Jestli tu hru za jeden stream dáme, tak je teda opravdu kratší, ale jako super. Tak, poslední.
Maybe your god is unstoppable, but you are merely a man. And I know how to stop you. What do you mean? What have you done? I have made a friend. Dobrá práce, Vocne. Curse you! Oh, great one, forgive me! It is over, Rochester. I thought this time would be different. But the gods laugh at man's arrogance. Nechal si to proklouznout. Come back down! The wave! Ty krávo. Come with us. Turn yourself. Jestli z toho poleze velká chobotnice, tak máme problém. For me, Mr. Holmes, as it does for you. The final problem approaches, and you too shall fall. Ty krávo. Sherlock, please! Rochester, don't! Such heights we reach! No! God! Sherlock, we must get inside! I have to see it, John. I have to know. To je budoucnost nám. Did I rouse you? I could relocate to the study, but I wanted to be at hand should you need me. No. The sound of your keys. It is my tether back to the waking world. I find writing of our adventure helps me too. Perhaps at some point you could read it and tell me if it accords with your memory. There are moments in our journey that only you were privy to. Your encounter with Gygax, your visions with Light of the Abyss, your confrontation with Rochester. No. Pardon me? Do not publish it. It would be professional suicide. You would be a laughingstock, a fabulist, concocting penny dreadfuls for the unwashed masses. And I would no longer attract a distinguished clientele. Tak prostě tu vlnu přežili, no. Madmen, convinced I could connect them to their deceased relatives or help them capture a fairy. It doesn't seem to get in. Takže vypadá to, že žádné nadpřirozeno. When I close my eyes, John, I am falling into a black abyss. It is endless and suffocating and unforgiving. I would give for a dreamless night. It's going to be all right, Sherlock. What is that? It will help you rest. No, not that. No. I say, Watson, would you be afraid to sleep in the same home as a lunatic, a man with softening of the brain, an idiot whose mind has lost its grip? Not in the least. That's lucky. Takže tomu z toho fakt hráblo? A on to chce spálit? Jak dlouho to psal, ale ne. OK. No, asi takhle. Náš úkol byl najít Kimiu a my jsme ho nenašli. Takže docela blbej ending z tohohle hlediska. To byl ten Maur na začátku, jak jsme dostali quest. To je konec, no. Akorát uznávám, že jsem z toho teď trošičku na rozpacích. Protože... Co jsme vlastně zjistili, actually? Že tam byla banda fanatiků, kteří chtěli oživit nějakýho prastarýho boha, který mu věřili. To jo, no.
My jsme to jakoby přerušili, to, že jsme zničili ty čočky. Otázka zní, reálně jsme něco přerušili? Reálně jsme zachránili svět? Nebo jsme jenom přerušili pokus jednoho blázna? Ono to se ve finále ani Sherlock s Holmesem nedozvěděl, že jo? Ale jak právě říká Zdenda, co se mě týče, tak jsme nezachránili Kimiu a nepřivedli ho zpátky do otroctví, takže... Jo, hra byla super. Závěr asi... Jako přemýšlím nad tím... Sherlockovi hráblo. Hele, asi hodně záleží, kdo si to bude chtít jak vyložit, no. Já jako jsem tam reálně nic mimozemského dokázaného neviděl. Jo, chvilku nám hrabalo za Holmese, ale prostě vysvětloval bych si to spíš tak, že Holmesovi docházel jeho drahocenný čas. Nebo, že to na něj působilo ty síly tak, jako to působilo na ty ostatní. Jo, protože konec konců v tom blázinci, jak zpracovávali ty lidi pro tyhle účely, tak my jsme v tom blázinci přece taky byli, že jo, a taky nám něco udělali. Takže, jestli to bylo třeba genetický, že Holmesova máma byla blázen a on byl blázen po ní, nebo jestli nám to udělali v tom ústavu ta doktorka, to je podle mě jedno ve finále, tak či tak bych tomu dával spíš racionální vysvětlení osobně. Protože jsem tam neviděl nikde důkaz, žádný Cthulhu nevylez z oceánu. Sice jo, 14denní bouře asi blbá, velká, divná, mysteriózní. Nevím, no. Přinejmenším mě to o ničem mimozemským nepřesvědčilo. Vás jo? Ve finále prostě co, no, jako... Pokusili se zastavit ten jejich pokus tím, že zničili ty čočky. Asi ne tolik jako ta jedna hra Call of Cthulhu, ta byla dobrá docela. Ale tam to bylo regulární. Tam prostě... Tam to tak bylo, no. Ale tady ten Cthulhu byl fakt v podstatě jenom jako myšlenka. Nebyl tam takhle, jakoby řekněme, neviděli jsme jediný opravdu aspoň trošku důkaz a možná, že to takhle je schválně udělaný prostě. Aha, já zase mám docela rád, když to má takováhle příběhovka jeden konec nebo takhle. Nevadí mi, když to má víc konců, pokud je to založeno na rozhodnutích v průběhu celé hry. Ale co se mi nelíbilo konkrétně právě, myslím, u toho Call of Cthulhu, že ty hraješ celou hru jak chceš, je to jedno, a na konci máš prostě 3 endingy a jeden si vyber. To se mi úplně nelíbí, v tomhle ohledu jsem zase spokojenější, že se mi takhle naservírovala jedna možnost. Co já si mám co vybírat? Ale... Tak ono záleží, to je hra od hry, jo. Ale... Asi jsem celkem spokojený. Ještě nad tím domám. Ale viděl bych to tak, že možná úplně nejpravděpodobněji v tom ústavu. On to i tam naznačoval, ten Watson možná, že některé věci ví jenom on, třeba co se dělo právě v tom ústavu s tou doktorkou, jo.
Tam mu prostě píchli Holmesovi nějakou látku, po který to na něj třeba začalo víc působit. Se nechce myslet, jestli první haloušky měl už před ústavem nebo až po ústavu. Bych kecal. Konec, okay. To je znovu to samé asi. Apologies, did I rouse you? I could relocate to the study, but I wanted to be at hand should you need me. No. The sound of your keys. It is my tether back to the waking world. I find writing of our adventure helps me too. Perhaps at some point you could read it and tell me if it V podstatě prostě stalo se stalo, no. Jelikož se nejhorší scénář nenaplnil ve finále, nikdo nemůže vidět, jestli by se naplnil nebo jestli ne. A vlastně je to jenom o tom, čemu člověk věří. Reálně se jim nic nadpřirozeného nestalo. I když ten komplot okolo toho byl dost hustý, obrovský. Vymytí mozku a zmanipulování hromady lidí, utrpení, zabíjení. Sekta prostě, no. Falling into a black abyss. It is endless and suffocating and unforgiving. I would give for a dreamless night. It's going to be all right, Sherlock. Mně se to líbilo. It will help you rest. No, not that. No. I say, Watson. Would you be afraid to sleep in the same home as a lunatic, a man with softening of the brain, an idiot whose mind has lost its grip? Not in the least. That's lucky. No tak jo, ale příjemné. Sfoukli jsme to za jeden delší, jako je normální stream, 10,5 hodinový. Fakt se mi to líbilo. A kdo to zaplatil, když případ nevyřešen, to je pravda, no. Jako s tím problém mám, to je to jediný. Kimia, kde Kimia prostě, kde je ten Mour? Co jsme ho dlužili tomu obchodníkovi s otrokama. Tak ten tam někde skapal, to je jasný.